have teamed up with Rocket League to create a brand new soundtrack featuring 18 songs never heard before from some of your favorite Monster Cat artists. Tune in each episode for the next few weeks to get an early listen of them. The full soundtrack will be available in all stores and in-game July 5th. So now for our first Rocket League exclusive, out now, here's Tokyo Machine with Rocket. Čeká nás teď asi nejzajímavější nebo jeden z nejočekávanějších duelů v historii Hitpoint Masters vůbec. Pavel Hrdin, Mikeš s jeho týmem Play With Soul se rozhodl, že se do Hitpoint Masters nějakým způsobem vloží a ukáže, že stará dobrá krev z tehdejší ESOBY ještě dokáže vybojovat svoje místo na finals. Celou ligu to vypadalo velmi špatně, poslední týdny ale přišli a přišli s nimi i výsledky. No a Pavel Hrdin Mikeš s jeho týmem Play With Soul právě teď nastoupí proti Cyber Gaming Playoffs. Buďme konkrétní, poslední jeden týden přišel pro Play With Soul, kteří neskutečným klačem ve stylu slavných CSkařů v 1v3 situaci hodili naprosto neuvěřitelný obrat a dostávají se do playoffs výhrami v posledních kolech. A jdou tedy do souboje navíc v jejich očích proti hratelnému soupeři Cyber Gaming. Cyber Gaming ale přeci jen jsou celek, který oproti jejich poslednímu představení na konci Masters, tak vypadají dnes trochu jinak a hlavně určitě do tohoto zápasu půjdou s jinou mentalitou a právě CG jsou celek, který v minulém ročníku v playoffs, tak právě v playoffs předváděli velice dobré výkony, takže to rozhodně není vůbec jednoduchý soupeř pro Play With Soul a budou muset ukázat to absolutně nejlepší, co ve veteránech z PVS je. Teď nebo nikdy, do or die, Cyber Gaming nebo Play With Soul? Kdo bude ten čtvrtý tým, který se přidá na Hitpoint Finals o víkendu? No, to se dozvíme za malý moment. Předtím si ale pojďme slavnostně ukázat, dejme tomu, první spuštění našeho traileru. Trailer na Hitpoint Finals 12 je spíše formou pozvánky a vy si ho teď s námi užijte. Náš televizní štáb měl zrovna cestu okolo Svitavské fabriky a co naše oko nevidí? Zastihli jsme tady pana Babiše. Co tady dělá? Na to se ho konec konců můžeme zeptat sami. Já vás zdravím, pane Babiši, co tady děláte? Tak já jsem samozřejmě jako každý přijel se podívat, kde se bude pořádat herní akce Finals. Co dělá Hitpoint, no a podívat se, jak to bude probíhat, protože rád pařím hry samozřejmě taky. Ty vole. Pojď, Kalousku, já si tě najdu tady. Zvěsti po internetu kolují o tom, že Pavel Hrdin Mikeš byl zaplacen, aby se účastnil letošního ročníku Masters. Přece jenom sledovanost to nějakým způsobem určitě navýšilo. Já už to odmítám komentovat, protože pan Báča s Mikešem se samozřejmě velice dobře znají a jsou to kamarádi, tak proč by nemohl si zahrát? Jediné, co jsme mu dali, tak byla nějaká výplata v naturálích, možná nějaká děvčata nebo alkohol a rozhodně nedostal žádné peníze. Co ty zpoždění, ty delay, to vám vůbec nevadí? Ale prosím vás, jaké delay je, jaké zpoždění, teď to není pravda. Zaprvé všichni z ostatních konkurenčních firm taky mají delay. A za druhé, my žádné delay nemáme, jenom drobné někdy. I v zahraničí mají všichni delay, takže nevím, co se řeší, opět jenom Hitpoint, když delay mají všichni. Ví se, že pan Báča hodně hoduje alkoholu. Prosím vás, pane redaktore, jsou nesmysly, jsou nesmyslné keci. Pan Báča nepije. Já jsem v životě neviděl nic pít, takže pan Báča nepije a není to pravda. A odmítám to. Takže všechny tady tyhle ty fakta
vás nepřesvědčili o tom, abyste si rozmyslel svou účast o víkendu? Ale prosím vás, co bych si rozmyslel? No tak se ať se všichni přijdou o víkendu podívat na herní akci a perfektně si to užít, stejně jako já, který tady budu hrát a budu soutěžit. A já doufám, že se mě podaří vyhrát a že se mě podaří získat hit point a bude součástí holdingu. Proč všichni cíli po mně? No teď jsem umřel. Až to se ani nezačalo. Cesta na Hitpoint Finals samozřejmě ještě pro týmy Cybergaming a Playwith Soul nekončí, naopak teprve začíná. Po dvou měsících ligy budou bojovat o svoje místo. Vy o svoje místo samozřejmě bojovat nemusíte, vstupenku můžete zakoupit na shop.hitpoint.cz, tam je samozřejmě VIP předprodej s naším Hitpoint Spinnerem, který najdete ve VIP balíčku. Taktéž je ale důležité podotknout, že lístky můžete zakoupit přímo na místě, a to ty obyčejné. Samozřejmě nemáme už moc času, měli bychom se připravit na zápas, protože už tento víkend uvidíme CG nebo Play with Soul. No a jestli se bojíte, že pokud si koupíte lístek a Pavla neuvidíte, údajně by měl přijet, i kdyby se náhodou, nedej bože, dneska nekvalifikoval, takže Pavla uvidíte. A teď pojďme tedy už na to seriózní. Duel mezi Cybergaming a Play with Soul, je to duel, který je ověnčený změnou supportu. Play with Soul po změně samého za Petersa se jednoznačně zlepšili a přeci jen jejich bottom lane bylo asi to největší, ta největší achillova pata, kterou PVS vůbec mali. A po příchodu Petersa přišlo markantní zlepšení pro jejich bot lane. Neříkáme úplně to největší, ale jednoznačně bottom lane Play with Soul začíná něco hrát. Cybergaming taktéž. Pro Sejna se rozhodli s posilou Zeusák. Je náhrada za Slivovicu a respektive posléze Masiho. Přichází tedy už třetí support pro tedy Sejna na bottom lane. A uvidíme, jestli Cybergaming jsou po této změně dostatečně sehraní a jestli ten jejich shotcalling bude na takové úrovni. Samozřejmě shotcalling CG je vedený spíše od kapitána Lipánka či Sejna, ale přeci jen každá změna do soupisky vždycky zamíchá se synergií týmu. Pojďme na to, přátelé. Cybergaming na modré straně, Play with Soul na straně červené. BO3 série o postup na Hitpoint Finals právě teď začíná. Zek a Rumble jsou jungle orientované bany ze strany CG. Galio společně s Fiorou jsou pak bany mířené na top lane a mid lane. Mm-hmm. Přeci jen ta banovací fáze proti Play with Soul tak se velice vyprofilovala po těch jednotlivých týdnech. Neříkáme, že Play with Soul nedokázali expandovat svůj champion pool, to rozhodně. Přicházejí hlavně jungle hrdinové pro Gornyho, které dřív nehrály, jako je právě Gragas, ale vidět, že Cybergaming jdou úplně na maximum, co se banů na soupeřícího junglera týče, hned 3 bany mířené na Gornyho. Kapitán Lipánek v tomto porovnání o poznání lepším jungle champion poolem, ale Gorny v posledních týdnech k tomu přidal nějakého toho Lee Sina. Viděli jsme to v jeho podání, nějakou tu Elise, takže uvidíme, jestli ten jungle champion pool Gornyho přeci jen toto dokáže ustát. Elise je posledním banem Play with Soul, což je mířené proti kapitánovi Lepánkovi Cybergaming, ale pro safe first pick Caitlyn, tak aby Charka neměl hlavně tohohle z toho hrdinu. Uvidíme, kam PVS půjdou teď se svojí pikovací a banovací fází. Tenhle první pick bude hodně důležitý, protože tady by Play with Soul měli pro sebe získat důležitého junglera, což je tedy skutečně Lee Sin, a důležitého supporta, kterého Play with Soul budou chtít. Protože neočekávám, že by třeba hodili blind pick na nějakou jinou lane, očekávám, že counter pick určitě půjde pro Herdina, to není žádné překvapení, Play with Soul většinou nechávají counter pick pro svého top lanera. A tudíž je tam šance možná sebrat prioritizovanou Syndru možná, anebo sebrat si tedy tu Ašku jako counterpick do tedy Caitlyn. Nicméně, dneska už jsme viděli, že Caitlyn Brom je určitě linka s velkým potenciálem proti Ašce. A otázka zní, jestli Brom je v champion poolu Zeusáka.
Já vím moc dobře, že jsem ho párkrát potkal v solo queue a že on je vášnivým Zira hráčem, takže to je něco, co já bych od něho očekával, ale uvidíme samozřejmě. Přichází Kazex do jungle. Je tam priorita na junglera, aby nejspíš play with soul po třetím piku nešli s nějakýma banama mířenýma právě na junglera CG, protože jungle champion pool byl všeobecně hodně zasažen. Pět junglerů, když bychom počítali Pikleho Leesena, byli pryč, takže raději sebrat, co je otevřené, než play with soul budou moc banovat. Kdyby tady byl Brom, tak je to hrozně chytré od Cyber Gaming. Nemyslím si, že LeBlanc je úplně nutný pick, protože obdouvač určitě LeBlanc nehraje. Právě naopak, obdouvač by tady určitě přemýšlel o nějaké Orianě, o nějaké Syndře možná. Syndra pravděpodobněji, poslední, nebo či Vladimír. Tak jako tak, Brom, dáte mě dobrý hrdina, který je jak do linky, OK, proti Charkovi a Petersovi, kteří nejsou zas tak dominantní na samotné laning fázi a hlavně by to byl docela dobrý hrdina přidávající jakýsi stůl. Nakonec přichází ten Kassadin pick pro obdouvače jako counter pick na LeBlanc tedy. Ačkoliv mohl přijít pick na priorizovaného supporta play with soul, ale volí trochu jinou cestu a budou muset teď blind pickovat. A teď bych se nedivil, kdyby oba dva celky, jelikož oba dva celky mají napikované stejné role, kdyby zasáhli úplně na maximum buď to tuto plane lane nebo support lane. Jedno z toho, vybanovat čtyři hrdiny možná z jednoho či druhého. Pro Cyber Gaming je to snaží vybanovat tento plane. A navíc Citron je takovým split pusherem, takže uvidíme. No. Dva bany jsou tady na supporta, jeden na Jace. Možná, že by přeci jen ta Zira šla teď ban? Já nevím, jestli je úplně nutný banovat. No, možná v případě, že by tady Play with Soul chtěli dát takeaway pro silnou kombinaci Ashe Zyra, která bude neustále pushovat botlane a s levelem 6 přichází neskutečně velký kill potenciál. Je možnost tady tohleto vzít. Navíc Zira je výborným hrdinem do kite kombinace a tak dále. To znamená, že tady jde se i dobře vyhývat tomu engage od CG. Pozor, tady tímhle s tím banem doslova CG chtějí dostat. Tady musí být jasné, že Cyber Gaming chtějí dostat Petersa na Ziru. To je úplně jasné. Vzhledem k tomu, že byli zvoleni hrdinové, jako je LeBlanc a Kha'Zix, to jsou úplně žrouti Zir, tak doslova tím karma banem, jestli Cyber Gaming se nedopustil nějakého pochybení, tak chtěli dostat Petersa na Ziru. Tak uvidíme, jakého supporta pro sebe budou chtít Cyber Gaming zvolit. Přeci jen je to ten avizovaný Brom, kterého já jsem očekával. Mřeně do Ziry. To není úplně snadné na zahrání, o tom není pochyb. Ale právě bych se spolehal, když by byl hráčem Cyber Gaming na to, že zase tak dominantní Petersa a Charka není. A navíc, Peters spíše roamuje, než že zůstává na té botlane. Takže Brom se mi teď jeví jako velice dobrý pick proti Ashce a ostatně jako proti Kessler. A teď on ten blind pick na top lane, který musí přijít. A teď přichází Renekton a to mně se třeba osobně vůbec nelíbí. Protože blind pick Renektona automaticky znamená pro hrdina, že tady padne Jarvan 4. či Shen, což jsou oba dva hrdinové do tohohle matchupu docela silní. Já se divím, že přeci je to Shen, já jsem čekal spíše toho Jarvana právě. Ale na druhou stranu, viděli jsme v posledním týdnu velice dobře zahranou kombinaci Shen Kassadin v podání Play with Soul a teď to tady přichází znovu. Takže suma sumárum, žádná velká překvapení od obou týmu, jsou tam některé odchylky, které já jsem očekával, že vyplnou trochu jinak. Ale ke konci Cyber Gaming mají jednoznačně kompozici připravenou na dominanci soupeřící bottom lane. Play with Soul mají kompozici zaměřenou pro své soul lane. Je pravda, že přeci jenom Play with Soul měli problémy okolo botlane. Botlane kolaps je to, co jim úplně nefungovalo a přes co dostávali přehráno. To se hodně výrazně změnilo v posledním týdnu. Už jenom kvůli tomu, že Play with Soul brali pro sebe dominantní pushující botlane, tak aby se minimálně dostávali do problémů. Dostávali více pomoci od svého junglera, tak aby byly vyčištěné vardy, nehrozily teleporty dozad. A celkově Play with Soul si řekli, tak když je nedokážeme přehrát přes ty kolapsy na botlane, tak prostě zrušíme tu strategii. Uděláme všechno pro to, aby nešla aplikovat. Prostě budeme pushovat, vyhneme se tomu jinak. A
Já myslím, že tentokrát znovu hrají linku, která by takhle mohla fungovat, která by mohla nastolit tu dominanci jenom přes pushování, přes voly, přes spamování spellů od Zyry a je extrémně důležité, jak se bude pohybovat Gorny, protože na top lane máme tanka, který maximálně bude čekat na dobrou stand United. Na mid lane máme scalujícího hrdinu a viděli jsme, že vdova častokrát chybuje během laning phase. Neflashuje, nerespektuje damage soupeře, často umírá, i když potom následně je schopný ty killy pobrat a vysnowballovat třeba celou hru, tak ta laning phase často bývá v jeho podání chybná. Já myslím, že tohle bude souboj junglerů. Kapitán Lipánek versus Gorny, to je to, co já budu sledovat nejvíc. Já neúplně nutně. Samozřejmě bude to hodně záležet na tom, kam budou směřovat svůj úplně první gank oba dva jungleři. Já očekávám, že to bude jednoznačně do té midlane v podání Cybergaming, protože přeci jen je tam Kassadin, je tam nepsané pravidlo ganknout tohle hrdinu před levelem 6. Navíc podpořme to, že Make It v týmu Cybergaming je vlastně, co se KDA týče, nejvýše postaveným hráčem z celé desítky všech hráčů. Takže on je vlastně to největší želízko pro Cybergaming, navíc LeBlanc, navíc proti právě té zmiňované Ashce a Zyře, kterou ty si očekáváš, že bude pushovat. To je tak hrozně nebezpečné proti Teleport, LeBlanc a Kha'Zixovi. Blind pushovat bottom lane a bude hodně záležet na tom, jaká komunikace probíhá mezi Playwave Soul, co se týče pohybu midlanera, samozřejmě Make It. A ty jsi sám slyšel v Brně, že ta komunikace Playwave Soul není úplně na tom nejvyšším levelu, ale samozřejmě vše se musí nejdříve odehrát na vyvolávačové žlebu. Přesně tak. Já jenom podotknu, že jsem slyšel i komunikaci Cybergaming a nemůžu úplně říct, že ta by byla o něco lepší. Přece jenom CG, dejme tomu, že oni taky byli schopni někdy neříkat nic, anebo říkat nepodstatné věci na úkor herního času. Nejvíc jsem to spozoroval v duelu Cybergaming proti Fraternitas, kde sice Fraternitas čtyři lidi nic neříkají ani říkat nemusí, protože je tam jedna učitelka, která seřvává všechny a diktuje, jak hra bude probíhat. Tohle to u CG ani u Playwave Soul až tak vyloženě nebylo. Ovšem, mluvili jsme o tom, že jsme to slyšeli na MSI Masters Cupu. My se zase můžeme vrátit k tomu, jak sami hráči Playwave Soul tvrdí, že Peters byl obrovská posila pro jejich tým, ani ne proto, že by sami feedil nebo hrál špatně nebo cokoliv, ale protože Peters je ten, který přichází s tím shotcallingem, který přichází s nějakým gameplanem, který minimálně iniciuje konverzaci v tom týmu, která jinak nevzniká. Ano, to je něco, co Playwave Soul absolutně se samým vůbec neměl. Tam nikdo nemluvil v tom týmu. Právě oni jsou takový vzhledem ke Gornimu a Ovdovo, člověk, kdo z vás samozřejmě sleduje třeba flexy tohoto týmu, tak víte, to oni jsou meme speciál týmem. No ale v momentě, kdy přišel Peters, tak přichází jakási serióznost. Navíc, zvláštní statistika, kterou já tady hodím do pléna a která hodně určuje to, kdo vlastně, nebo jako přes koho se vlastně hraje, je kill participace. A u Playwave Soul je tady tohle naprosto šokující statistika, že číslo jedna, kdo se nejvíce účastní všech killů a asistencí týmu Playwave Soul, je Gorny. Ale druhým je Charka. My kolikrát tak hrozně často nekritizujeme, jenom poukazujeme na nedostatky bottom lane Playwave Soul. Eventuálně ale, když už Playwave Soul někoho zabijí, tak nejčastěji je u toho právě Charka, což je docela zvláštní, poukazující na to, že Marksman Playwave Soul dokáže v teamfightech dodat dostatečné DPS, když k tomu dostane ten správný prostor, vytvářený právě takovým hrdinou, jako je například Chen. Uvidíme, jak to bude v tomto zápase. Cybergaming týče, tak samozřejmě tady koukáme na to, jak dokáže zahrát Make It, ale hlavně na to, jak se Cybergaming dokáží zvednout z toho jejich katastrofálního představení na konci Hitpoint Masters. Vlastně jejich prohra proti Playwave Soul pomohla Playwave Soul se dostat do playoffs. Takže teďkon je šance pro Cybergaming ukázat, že to bylo jenom momentální zahálení. Dokonce já jsem během broadcastu šel vzhledem k tomu představení CG na konci ligy k velice ostrým argumentům proti týmu Cybergaming a já jsem je tam vyzval úplně na posledním streamu, který jsme dělali z základní části ligy, aby ukázali, že teda
skutečně nejsou tak špatní, jak vypadají, že jsou a jak já si myslím, že jsou. A my prostě porazili PVS dnes. Takže jak jsme měli ten velký build-up mezi Inside Games a ESOBO, tak jednoznačně se nám nemohli potkat playoffs dva lepší celky proti sobě, než je Cyber Gaming a PVS, protože z těch v uvozovkách bottom tier týmu, toto jsou ty dva týmy, které mají nejvíce co dokázat celé CZSK komunitě, že skutečně na ty finals patří. Mm-hmm. A nebude to jednoduchá cesta. To rozhodně ne. Ani pro PlaySoul, ani pro CG. A tohle série, od které jsem a stále očekávám víc než dvě hry. To znamená, víc než dvě hry je tři. To mohu prozradit. Jo? Wow, kluku. Ty jsi dával pozor ve škole. A tak přece jenom jsme většinou v League of Legends prostředí na BO5 sérii. My se samozřejmě držíme BO2 sérii. Takže BO3. BO2 byla základní část. No ale tak či tak, je pravda, že ona, ta BO3 je asi dostačující minimálně v tomhletom prostředí, už jenom kvůli tomu, že nemáme moc reverse sweepů na československé scéně. Ajaj, herdy nemrtvej. No, není nutně, je tam level 3 a Citron v 1v1. Oh! Jeden basic attack. First Blood přichází pro Citrona. Nechci říkat, že jsem to říkal, ale bohužel, tam Herdin se až moc spoléhal na to své W. Ale Citron byl připravený se svými spely a správně tam teď protočil se svojí Fury mechanikou své Ečko, nikoli své W, které by celé bylo vyblokované. Přichází 1v1 kill pro Doran Blade, Renektona s Fervorem. No a Herdin bohužel umírá v 1v1. A rozdává First Blood. No jo. To je špatná zpráva samozřejmě pro Play with Soul, ale ne úplně tragická, protože je to pořád matchup, kde Shen nepotřebuje zabíjet svého soupeře, stačí mu to ustát, nenechat se přepušovat, nějakým způsobem tam fungovat a pak dělat co nejvíc pro tým. Renek to naopak, tyhle matchupy nesmí prohrávat. No, zase trochu bych si dovolil poupravit, protože právě té early game je hrozná miskoncepce toho, že Renekton je silným hrdinou Shen do nějakých levelů 4. Právě, Shen je silnější lane hrdina na těchto early levelech než Renekton. To všechno bylo způsobené na základě těch nerfů, které přišly na early game Renektona a na vlastně jeho kvéčko hlavně na sustain a tak dále. Takže spíše Shen je ten... Přímo mezi, jak do brány. Skóroval. Na nějakém šampionátu. No ale tak v momentě, kdy přichází tento 1v1 kill, samozřejmě nejvíce se ta linka začíná mít v momentě, kdy Renekton má ultimátku, protože přeci jen ten Dominus pro Renektona je combat stat a hodně silný v porovnání se Stan United, kterou disponuje Shen. Proto po levelu 6 má začínat Renekton získávat jakousi lane iniciativu, protože ono stačí zapnout to ulti a přetlačit Shena, vyhnat ho z linky a hrát to na věž. A tudíž nedovolit Shenovi používat Stan United na jiné linky, protože Renekton má samozřejmě po nakoupení Tiamatu non-stop pushovat tuto play. A to je taky důvod, proč se jednu dobu výrazně často pikoval. Nicméně sledujeme midlane v Jova problémech. Lipánek s dobrým gangem ve spolupráci s Makeitem získávají kill číslo 2. Mluvili jsme o tom, kam vlastně budou jungleři směřovat své první genky. Kapitán Lipánek ho míří na midlane a po skvěle trefeném chainu od Makeita. Dobrý kill přichází Jovdov, až nestihl vyflashovat. No a pozor. Herdin v 1v1 znovu flashuje. Tentokrát Citron moc dobře věděl, co dělá. Herdin umírá po druhé. No, Citron, který... co se statistik týče, je na nejvyšším místě, co se gold, tedy co se creep diferenciálu za 10 týče z týmu Cyber Gaming, tak teď už po druhé získává 1v1 zabití. To rozhodně není vůbec dobrá zpráva pro fanoušky Play with Soul. No a přeci jen ginkovat Renektora, který už teď má level 6. Pozor, Gorny navíc možná bude odchycený. Nejsou cooldowny. A Makeit hlavně nemá šestku, takže asi úplně zbytečně nechtěl provokovat soupeře. Citron zkouší nějaký další play, tentokrát je to Peters, ten flashuje Dominus, popnutý je tam to kvéčko, které by mělo stačit. Zeus ještě dostává Ignite a Charka musí flashovat, čtvrtý kill pro CG.
ten získává pro sebe Zeusa, kde jste viděli, výborně Citron šel s tím slicem kupředu a teleport play na tu vytaženou bottom lane, jak ty si říkal. Charka a Peter z potrestání za nekalkulování s možnosti teleportu. A jaký to ale vynikající timing od Citrona v momentě, kdy Herdin ještě neměl teleport a hlavně klíčově neměl Stan United, přesně to okno, které Citron měl trefit, tak ho trefil. No a play with soul. Teďkon v té early game začínají těžce ztrácet, přeci jen jejich kompozice. Potřebuje nějaké ty levely, to je ta věc o Kesserovi, který jde teď kopředu. Dostává brutální bejbola. Tam je Lipánek, Pobejtíno vdova. Padák zemi. Riftfall cooldown tam nebyl, flash taktéž ne. Lipánek si počkal evidentně, nebo měl strach z countergangu a byl ochotný investovat ten flash pro to, aby tenhle ten kill zajistil. To se daří. Gorneo přítomnost hrozně pozdě. Gorneo jsme zatím vůbec na mapě neviděli. No, ale ono to není vůbec jednoduché pro Gorneo. Něco ginknout, když jeho linky už jsou mrtvé, než on vůbec někam dorazí. To je skutečně hrozně obtížné pro Gorneo. Ten je teď v soupeřící jungle, kde si projet buff, takže možná šance teď pro nějaký Stan United play na bottom lane. Zeusák i Sane mají flashe, ale šance tam teď je, protože Peters s Gornim by nebyli spatření, ti se ale nakonec stahují a jdou trochu jinou cestou. Takže Cybergaming zatím s fantastickou early game. Playvy jsou, ale víme, že jsou velice zkušeným týmem, který určitě se bude chtít dostat do těch pozdějších fází a Cybergaming. Když jsme je viděli v jejich podobě, kdy se snažili vyhrát v těch dřívějších fází Masters, tak měli právě problémy s uzavíráním zápasu. Early game, to bylo něco, co jim docela šlo, ale pak přicházely takové ty netrpělivosti a taková ta až téměř neschopnost uzavírat zápasy, takže ještě není vůbec všem dům konec pro Play with Soul. Stačí se dostat akorát do těch pozdějších fází, ale bude to hrozně těžké. 2-0-0 Kha'Zix, 2-0-1 Renekton, navíc s velice dobrými farmami pro oba dva. Herdin stále hledá ty trady na top lane, ale nemůže vyhrát ani ve snu, ne? V tento moment, kdy Tiamat je dokončený, další Longsword, další Duran Blade, boty. A to všechno jenom do nějakého armoru, který Herdin stihl naškudlit za tu malou chvíli. Takže top lane očekáváme, že Herdin bude objímat věž a pokud zkusí někde teleport play nebo Stand United, nebo respektive je možnost dát Stand United a TP zpátky, ale jakmile se nepoužije tato kombinace, je to first break, který tam jednoznačně získá i Renekton sám. Ano, a tam hrozně si to Herdin zkomplikoval tím tou smrtí na těch early levelech. Tam zřejmě by to byla, tam by to byla plná story, kdyby to Herdinovi vyšlo, ale bylo to hrozně riskantní. Byl to typický Herdin play, prostě do maximálního risku za účelem vyhrání laning phase. Tentokrát to ale nevyšlo. No a přichází ale neskutečný trest. Teď tým Play with Soul s Shenem vůbec nemůžou počítat a po hodně dlouhou dobu. A to samozřejmě limituje jejich možnosti na bottom lane, když za chvíli Peters bude mít Strangle Thorns, kde Charka má připravený ten arrow a bottom lane play se jeví jako reálnou možnost pro Play with Soul. Bohužel ale pro ně Herdin naprosto, jak ty si říkal, musí objímat svoji věž. No a to ani neví, co za nebezpečí na něho číhá v křoví. Já si myslím, že je to trošku zbytečný od CG. V tento moment by se měli soustředit někam jinam. Herdin, pokud neudělá chybu a vydrží chvilku, tak Play with Soul můžou zvedat agresi na botlane. Navíc si myslím, že Charka a Peters už teďka přemýšlí, kdy zhruba na Zairu popne ta šestka, aby přišlo Stand United. A ten level je tam teď. Já bych se nedivil, kdyby Play with Soul klidně zkusili podajvovat svého soupeře v moment, kdy se LeBlanc ukáže zpátky na midlane. No, možné to je, ale počítejme opět, LeBlanc má teleport, Summoner. Zatímco dobrý, my s tím počítáme, Play with Soul možná za stolik ne. Už jednou ukázali, že teleporty moc nepočítají v tomto zápase, takže uvidíme. Dobrý trade, jak si správně zmínil pro Herdina, dobrý taunt pověží, to je samozřejmě jeho největší zbraň a tohle to samozřejmě ubírá tomu tlaku Renektonovi a nutí ho tedy samozřejmě se stáhnout. Pozor, zase nějaký trade tady proběhne na midlane od Makeita. Nemič tam ještě není. Makeit nemá nic postavený, a navíc Vampiric Scepter mu dost zpomalí samozřejmě ten AP Spike. Pozor, tady ale na botu. Skvělý knock-up Strangle Thorns a tady je Stand United. Peter sice tohle nemůže přežít, ale Lipánek se bude muset vypořádat s dvojicí. To ještě není problém pro CG. Obzvláště, když mají další teleport. Dobrý play od Gorneo, zajišťuje kill na Sejna. Najednou Herdin získává shutdown.
na junglerovi CG. Zeusák jediný s minimem životů se stahuje zpátky a teleport od Citrona byl zřejmě z nějakého důvodu přerušen. Nakonec 2-2, velice dobře, tam teď kapitán Lipánek přeskočil ty Stranglethorns a hned se vrhnul na Petersa, který ani nestihl použít svůj flash, Charka taktéž ne, ale ten teleport přerušený je trochu question mark. Pro mě Citron používá flash, kamera by měla sledovat mid lane. A snaží se vyčísovat. OK, to je vtipný, když jsme to neviděli, ale je to kill pro vdovu. What? Teď on vdova neměl flash. Asi nějaký dive, ne? On ho použil ve stejný moment, co Citron, spíše dřív. Ale nakonec to se neděje a first break goldy jdou pro Play with Soul a tohle je jejich velký moment zápase. Pozor, Petersa, ale má flash, ale bude odchycený. A tohle je přesně ten důvod, proč se LeBlanc pikuje, když je proti tobě Zyra. V tomhle případě, proč se Zyra nepikuje, když je proti tobě LeBlanc. To je prostě strašně snadný, co si tady může sebrat za šťavnatou ňaminu Make It. Úplně, jeho první kill v podstatě úplně naservírová na stříbrném podnose, ale a tohle si Peters Holt musí dávat pozory svým flashem, který zatím má k dispozici, neboť nebyl použit, ale jak se vdovovi v téhle situaci podařilo získat kill, to byla obrovská škoda pro Citrona, který dominoval linku, mohl tlačit tuto plane dál, místo toho Herdin získává kill na side lane. Vůbec by se to nedělo, kdyby ten teleport padl na ten bottom lane, je to neskutečná záhada. Jediné, co mě napadá, je, že Cassidy byl nějak, že René to nějak portil na mid lane blízko Cassidyna a že Cassidy hodil do něho to své kvéčko, které přerušuje Chenu spely, lomeno Summonery samozřejmě. Takže to je jediné, co mě napadá, že se reálně mohlo stát, protože přeci jen Lee Sin, Shen i bottom lane byli všichni od Play with Soul na botu, takže pokud to Citron nepředušil sám, tak to musel být Cassidy se svým spalem a to možná způsobilo ten all-in na Cassidyna, protože Riftwalk byl na cooldownu. To je asi scénář, který bych tipnul, že se možná reálně mohl stát. Tak jako tak, ale Play with Soul získali first break goldy, přichází ten switch a najednou zbržení CG, o kterém jsme mluvili, a přichází některá menší pochybení, takže přeci jen Play with Soul vůbec nejsou ještě. Nemyslím si, že je vhodný tradovat, když nemáš dvojitý V na Shenovi. V tenhle ten moment dokonce Citron zkouší all-in, slice and dice, nakonec se stavuje zpátky ten slow, ale nebyl aplikován na Renekton z nějakého důvodu, i přestože přes něj ten meč Shena přeletěl. Výsledek je ale takový, že Citron z té naprosté totální dominance začíná chybovat. Tohle nebyl, buď měl jít do all-inu, vzít ten kill pod tou věží, no, nebo tam neměl jít, hrozně moc chyb přichází. Zapnul Dominus, když neměl připravené své cooldowny, to zase taková tragédie není, protože přichází Kha'Zix a ta tureta je přece jen získaná, abych se bál teď ale o Make It, to je tam, je poblíž Gorny a samozřejmě i vdova. Oba dva samozřejmě budou teď pushovat na to tier jedničku na mid lane, ale já se bojím i o to top lane. Všimněte si ten rozdíl mezi Caitlyn a Braum byl piknutý do Ashe, Zyra, linky. A samozřejmě to je linka, kterou určitě Ashe a Zyra vyhrává. To o tom není pochyb. Přeci jen víme o tom, že ty Pouk hrdinové jsou hrozně silní proti takovému champovi, jako je Braum, ale Braum zase dodává ten kill potenciál a zatím se CG úplně nedaří tedy využívat a tlačit na tuhle tu squishy lane, jakou Ashe a Zyra je. A to je to pushování a proto pushování přichází a pushování. Proto pushování, ano. A na to Cyber Gaming musí okamžitě nacházet týmové odpovědi. Oni musí investovat všech 5 členů tady na tohle. No a za chvíli budou mít dispozici teleport, takže o tom budou moci přemýšlet. I midlane začíná vypadat o něco líp pro Play with Soul. Vdova tentokrát, tady nevím, jestli měl být chainy, nebo jenom trade do kvéčka. Sice prohrává trade, ale vidíme, že ten Cassidyn už má do Phages, že už začíná se dostávat do fáze, kdy je OK, už to není prostě free kill na mid lane, Rift Wall, cooldowny a podobně se snižují. Celkově bych řekl, že hra se začíná brzdit ku prospěchu Play with Soul a už jenom kvůli tomu, jak na tom teďka to je Renekton. Bez pochyby se to začíná a hlavně, on jede ti Blade of the Ruined King full split push damage buildem, co nejvíc lifestealu, co nejsilnější jeden na jednoho. A ani se mu nedaří tak moc přepušovat toho Shena a tak zase ho přebít. Já mám trošku strach, že pokud Play with Soul ještě chvilku vydrží, ale Renekton nebude úplně strašně silnej, tak pak teamfighty prostě CG prohrajou. Už jenom na to, že budou mít zase full AD Renektona. Neočekáme, že Renekton je úplně nějaký skutečný godlike pick, který prostě vyhrá úplně všechny linky. Pozor,
Tady přichází Gorny na Sejna. A myslím, že Zeusák by měl být cílem. Nakonec Gorny dostává Stand United, je tam dobrý kick, ale Gorny stejně padne k zemi. Najednou je Shen, by se měl zdálet co nejdál. Dostává další stun a byli tam ponecháni. To je double kill, který si získají CG a Play With Soul se na téhle akci moc nezhodli. Říkal někdo, že by Cyber Gaming měli tlačit na tu botlane nějakými týmovými play a investovat 5 lidí. Cyber Gaming přicházíte na top lane, vemu si z toho Rivzera, ale Sejn pushuje tu top lane. Možná tam se získají, víš, Ovdovač, který ještě se snaží něco vymyslet s Charkou a Petersem. A nemyslím si, že se jim něco povede. Měli by se stáhnout. Make It získává double pro svoji LeBlanc. Mluvili jsme o tom, že on je tím mužem, do kterého Cyber Gaming dávají nejvíce naději a hlavně, že on je tím největším tryharderem z celého týmu. No a tady to můžeme vidět. CG získávají hned dva silné objektivy na základě top lane play. A najednou advantage jednoznačně v jejich prospěch. Srovnáno na věže, k tomu přidejme, že vedou o 7 killů, které už mají v podobu celé early game, ale all in a Citrona, forsnutý Dominus, najednou Peters utíká, ale tady už Herdin, který chaseuje Lipánka, Gorny netrefuje Sonic Wave, byl hladový po Citronovi, najednou musí skákat přes safeguard na Zeuse, dobrý volí, okamžitě slowuje oba dva, tady je Chase King, přichází ovdohovač se svým Kesarinem, slow na Sejna a okamžitě Herdin přeskakuje dál přes Shadow Dash, damage by tam stačil i Make It, doprovází zbytek hráčů CG a ti by měli být schopni utéct. Gorny vyzouněn přes ten chain se nakonec dostane pryč, aby pasivka neohrozila jeho health bar. Play with Soul, ale přesto alespoň ten jeden kill z tohohle mají. A tam jste mohli vidět neskutečný chase potenciál, kterým disponuje Kesedin a Lee Sin. Přidáme k tomu, že Charka tam sprejoval Cyber Gaming se svými volleys. No a teď Play with Soul potrestali Cyber Gaming za jejich agresi. U Tier 2 věže, pozor, jedna vena mezi Ovdovačem a Make Item. No a Ovdova odskakuje přes zeď, za ním flashuje Make It, je tam jeden basic attack za druhým. Gunblade, attack damage, ani s Corruption Potionem nestačí. Přece jenom Make It by chtěl být Marksman v tento moment, ale Marksmanem není, takže investoval flash, dejme tomu zbytečně. Hladový Make It ale chce prostě snowballovat ze svou LeBlanc, takže těžko mu to zazlívat. Zkusil flashnout, doufal, že to vyjde, damage tam nebyl, flash nemá. Tak. Teď tam bude za malou chvíli Ocean Drake, ten tam je samozřejmě, teda, pardon, že tam trochu déle, ale hlavně Play with Soul se začínají pohybovat kolem té dolní strany, Citron začíná pushovat tu top lane, Herdin je hrozně daleko, teď trochu pochybení v pozici, kapitána Play with Soul bude napraveno přes jeden recall a přesun tady na top lane, tam ale bude ztraceno pár farmy, co se farmy týče, tak obdivovač a Charka, ukazují, že přeci jen dokázali pro sebe na farmy toho trochu víc než jejich oponenti. To je samozřejmě vykompenzováno, alespoň Make Itově případě s jeho 3-0-2 killy. Přidáme k tomu, že i Kazixovi se docela daří. Kapitán Lipánek za chvíli bude mít level 11, ten druhý Evolve. No a Play with Soul, teď jdou pro agresivní koly do dolní strany, dokonce jdou pro toho Drakea. Tam ale zatím Cyber Gaming úplně nejdou, takže tohle se bude free objective. Pozor, kapitán Lipánek tam... Jak tam... Blasting Cone. Aha, já jsem si řekl, že jako dobrý den, tak já zazdu. A tak to konec konců Ilipoš nakonec zahrál. Zkusil to, Play with Soul, ale nechtěli investovat nic, aby se snažili o odchyt Kesarina. Pardon, Kazik se o odchyt Kesarina se snaží Make It. Ten dokonce používá účko pro trade, ale najednou přichází Gorny a to je problém. Make It je slownutý. Ten kick ale nebyl úplně nejlepší. Doma přesto jde pro ten kill. Nakonec posílají oba dva hráči Play with Soul to kvéčko a je vidět, že Gorny až tolik her asi na Lee Sinovi nemá odhad toho Dragon Rage. Tam nebyl úplně přesný. No ale je tam Stand United, abych se nedivil, kdyby Peter se ještě otočil zpátky s účkem od Shena. To ale nepřichází. Sazeno na divokou kartu a vypadá to, že Gorny je ten, který skáče vpřed. Přichází Stand United, zmíněná od Shena právě teď. Ten je ale hozen přímo do té pasy od Sejna celou tu dobu. Split pushuje botlane Kesedin. No ale spíše mě zajímá, co celou dobu dělá teď Citron, on šel zpět do báze, nepoužívá svůj teleport, aby pomohl bottom lane pro Make Itovi. Nepoužívá ani ty top lane, Play with Soul, teď úplně přehráli své oponenty. Na bottom lane tandem Ovdovač Gorny získávají ten kill na Make Itovi, který teď začíná pociťovat sílu Kesarina s Road of Ages a za chvíli i Lich Banem. No a začíná pocitovat hlavně to, že přichází Play with Soul tandem, zatímco Cyber Gaming kupuje tolik, nebo se pokosil all in zase na Ziru.
ale Peter stihl vyflashovat, no ačkoliv tam se Cyber Gaming spolehá na to Ace No Hole, to nestačilo. Playby jsou získávají killy úplně všude, je to jenom dál, hlavně získávají objektivy. No, vdova bude mít, jak se správně říkal, s dalším nákupem už nejspíš Lichbane, teď mu asi nescházelo zrovna dvakrát moc goldů. Herdin dotahuje farmu na Citrona, staví do Titanic Hydra a Sunfire Cape nebo Deadman's Plate nebo něco takového, prostě armor a životy, které mu pomůžou přežít tu 1v1. Sám už má damage output dostatečný, Gorny plní roli junglera, všechno se začíná stabilizovat pro Play of Soul. CG začali váhat, začali dělat chyby, v moment, kdy byli tolik dominantní, už měli jenom snowballovat svého soupeře. To ale nepřichází a nakonec přemýšlíme o tom, jestli vůbec budou dominantní po dobu celého mid-gameu, protože CG teďka sice berou věž, ale pořád je to na věže srovnáno a Play with Soul dotáhli ten gold lead. Já bych se úplně nepouštěl do termínu dominance, protože to jsme právě že neočekali ani od jednoho celku, co se série týče. Očekáme, že tohle půjde do třetí zápasu. Já jsem upřímně vzhledem k draftu čekal prostě early dominanci od CG, LeBlanc, Kha'Zix, Renekton. Já jsem čekal, že budou prostě tu early mid dominovat, a i když nepovedou o 5000 goldů, že tam bude malej lead, že budou prostě tlačit soupeře na mapě. To se ale neděje. To by bylo na delší povídání, ale raději se dostaňme na to, že co se právě teď děje na mapě a to, že máme úplně vyrovnaný stav a tudíž uvidíme, jak oba dva celky dokáží zahrát tyto split push kompozice, protože když se na to koukneme, oba dva celky disponují hrdiny, kteří můžou splitpushovat, no a tady s tímhle s tím právě pozor. Dobrý kick od Gornyho na Sejna. Odchycený Sejn, resonating strike a hlavně kytimiti květináč od Peterse zajišťuje další kill. 23. minuta, respektive její polovina. Znamená 7. pick a Play with Soul to stabilizují i na killy. CG potřebují to prostě dělat jinak teď. Je to jeden pick za druhým. Malinké chybičky, byla to jedna věž, jeden kill od Gornyho, druhý kill na Sejna. Pomalu, ale jistě. CG ztrácí iniciativu v tomto zápase. Ale hlavně Play with Soul už s tou kompozicí jednou dokázali uspět. O tom jsme mluvili, že ta Shen Kassadin kombinace Play with Soul sedí. No a uvidíme, jak to bude sedět i v nadcházejících momentech. Zeusák teď dostává těžkou masáž od Peterse a Charky, kteří tady docela beztrestně pushují midlane, protože když se na to koukneme, co se iniciace týče, Cyber Gaming jsou hodně závislí na svých flashích. Oni musí trochu přeflashovávat ty Strangletons, musí se tomu nějak vyhnout a je to hodně obtížné. Vždycky pokud chtějí jít do nějakého teamfightu, tak musí jít do all-inu a to je přeci... Oh, Arrow přímo do Strangletons, tam je Ignite, Wally, Saint znovu odchycen, Charka po něm flashuje, 8. kill pro Play with Soul. No a teď už je to 0-4 pro Sejna, no a přeci jen se dá začít mluvit o tom, že to je úplně to stejné představení, které dělal i na konci těch Masters. No a Sejn zatím vůbec nepomáhá svému celku, ba naopak. Play with Soul navíc toho získávají i čtvrtou věž, tu tier 2 na midlane, která je hodně důležitá pro split push kompozici, protože samozřejmě uvolňuje operační prostor pro jejich sidelanery, protože samozřejmě midlane trojice může mít kratší cestu ke svým sidelinkám. Pozor, sledujeme tady all-in na top lane, obdobač dostává Stand United. A je tady Herdin, který přišel na pomoc, botlane přece jenom není tak hluboko napušovaná, aby musel bránit nějakou věž a proto se svým duoparťákem začíná raději pušovat top lane. Je tam ale Zeusák, zároveň Gorny a zbytek Play with Soul hlídá tu dvojici. Kombinaci ovduhovač a Herdin, přesto ale někdo musí reagovat na split pušujícího Renektora. Právě, ta Stand United přišla v tak špatný timing, trochu miskomunikace a Citron tady napušoval úplně vlnu creepu po tu tier 2 věž. Tady ale přichází Charka, aby to odpušovala, že tento moment přichází prostor pro Cyber Gaming, aby napušovala tu midlane. No a získali alespoň, ať už pokud ne recall, tak alespoň nějakou tu vizi. Některá překvapení, která tady vidím, v itemizaci. Začnu teda s Blade of the Ranking, ale to jsme poukazovali na Renekton, ale spíše absence Night's Vow pro Broma je pro mě docela překvapení. Stavíme tady na flashování od Citrona. Ale zrovna na Lee Sina to je velký otazník. Najednou je vdova target, Make It sice bere kill na Charkovi, ale Play with Soul bojují dál. Zůstává tam ale Gorny společně s Herdinem. Gorny odskakuje pryč pomocí flasha a Herdin zůstává jako frontlinka úplně osamělý. Tři hráči z Play with Soul přežívají, ti nezastaví pokus o Inferno Drakea. Tak tohle to byl
překvapivě fantastický teamfight od Cyber Gaming. Neuvěřitelný Glacial Fissure, který kompletně rozdělil tým PlayVSOL. Zeusák, nová akvizice pro Cyber Gaming, teď se skvěle mířenou ultimátkou do choke pointu. Kapitán Lipánek si navíc našel Charku, který neměl flash k dispozici. Herdin tam je úplně sám vepředu a pozor. Citron souboj s obdouvačem. Bylo to těsný, ale nebyl tam Dominus. Tady měl nejspíš Citron respektovat Kasedena. Jeho dvouitemový spike stál, navíc je tam Armguard, to znamená nějaký extra armor pro Kasedena. To už trudenek to naznamená, že ho prostě nevanshotne, zvláště když tam není ta Hydra, kterou by mohl zapnout do toho. Byla tam ta botrk cesta. Ten lifesteal nestačil. 4-2-0 pro vdovu a i když teďka mluvíme o tom, že CG vyhráli teamfight, zase přijde chyba potom a zbytečná, když CG mohli jenom profitovat z toho vyhraného fightu. No, bylo to trochu navíc od Citrona, měl možná zůstat u svých spoluhráčů na midlane, nemusel chodit na tu botu, ale byl trochu greedy, chtěl prostě napošel tu vlnu creepu. To se stane, ne že by na tom Cybergame nějak hrozně brutálně ztratil, tak jako tak. Odovače Fort Venty. A má skoro 10 000 goldů, což je ještě pořád méně než Charka. Charka má nejvíc, 2-2-4, 250 CS. Charka je na tom fakt dobře. Překvapivě je na tom Charka asi úplně nejlíp s Renektorem. Když mluvíme o Fort Venty, víš o tom, že teď měli Snoop Dogg a Wiz Khalifa 1v1 souboj kouření trávy? Kdo myslí, že vyhrál? The Dog. The Dog. The Snoop Dogg. Jo? Poničil. Jak se vyhrává souboj v tomhle? Jak se tak říká, jedno to marihuanu a prostě šulkuješ to úplně hrozně moc a musíš to držet v puse a takhle to střídají mezi sebou a kdo první se jako začne hrozně dusit, tak prohrává. Snoop Dogg udržel, úplně v klidu včera. Viděl jsem to, viděl jsem to na YouTube, takže to musí být pravda a dokonce to bylo během nějakého koncertu. Měl nějaký spolukoncert Just America Things, tak jsem to jenom chtěl poukázat, jako, že když je to na internetu, tak je to pravda. Ano, to tak většinou bývá. Tak, samozřejmě přichází teď pauza, takže už si můžu dopřát toho, že se můžeme kouknout na to, že PlayVSOL teď jdou směrem k Baronovi Nashorovi. No a budou se tam snažit vytvářet vizi. Shen samozřejmě na bottom lane, Kasedy na top lane, kde se bude dělat ten split push a samozřejmě snaha PlayVSOL dávat tu vizi směrem do modré strany, tedy modrého buffu, strany jungle, Cyber Gaming, to jsou samozřejmě Petersovy cally, ale poukazuju jenom na práci s vlnami, bylo by dobré úplně pro PlayVSOL, kdyby se Shenovi podařilo nějak přepušovat Renektora, nevím, jestli je to možné, samozřejmě úplně nesledujeme ten matchup, takže těžko říct. No co Cyber Gaming musí udělat, tak musí prostě jít do nějakého rozhodného all-inu, a musí to být 4v4, protože se dá předpokládat, že pokud by Renekton najednou začal odcházet od Shena, takže se bude snažit používat teleport, Renekton začne nacházet, může přerušit a tak dále. Takže uvidíme, o co se pokusí Cyber Gaming. No, Herdin evidentně může fightit proti Citronovi a vypadá to, že dokonce možná bude schopný ho i přepušovat, kdyby zkusil nějaký ten fair deal trade, ale je to paradoxně ten lifesteal, který tam úplně nejvíc škodí a který Renektorovi dopřává to, že úplně v klidu může mlátit do Herdina hlava nehlava, i když dostává damage zpátky, jak se to pak prostě z těch minionů dohýluje. PlayVSOL asi chtějí prostě otevřít fight někde na midlane přes dobrý Ashe Arrow a Stranglethorns, může tam být follow-up přes Stand United na Vdovu nebo Gornyho a to by mělo být garantovaně vyhraný fight v případě, že správně iniciují na targety CG. Ti se samozřejmě těmto fightům chtějí vyhnout, kapitán Lipánek chce pobíhat po mapě, sbírat killy, Syn Zeusa chtějí bránit midlane a pak silný split push od Citrona a Make It by měl zaručit vítězství, přece jenom my jsme opakovaně furt mluvili o tom, ať už na MSI Masters Cupu nebo v základní části, že CG prostě hrajou 1-3-1 tak jako většina týmů v lize, ale CG jsou tým, který sami potvrdili, že jsou týmem, který nic jiného ani jako reálně neumí, ani neskusili. Je ani nenapadlo, že ta hra jde hrát jinak než 1-3-1. No, a to je pravda, ale to samé si dá říct jeho PlayVSOL, upřímně. Oni pokud nemají Rumble v jungli, tak nikdy moc pro silné teamfighty nejdou. Takže na druhou stranu, ne, že by nepikovali teamfightící takhle, myšleno, že oni pikovali ty teamfightící kompozice, ale když je pikovali, tak
to byly takové ty hry, kdy se ani do té fáze, kde by mohli začít tým fightit, nedostali. Takže tak jako tak sledujeme raději Playve Soul, kteří teď začínají pushovat tier 2 věž na top lane, ale tady tohle to určitě CG nedají úplně zadarmo. No, nedají, ale nemají moc na výběr. Obdolovač chunknul Make It a na polovinu životu jenom přes rotací Riftwalk a ostatních spelů. A viděli jsme, že ten cooldown na Cassidy Navi, na tom Riftwalku, už je tak malý, že on úplně v klidu komfortně nejenom, že skočí dovnitř, ale odskočí ven, než procne chain od LeBlanc. A botlane se ale trošku vytrácí. Přece jen Citron přetlačil Shena eventuálně, to je podvěží. Ukazuje se síla toho Blade of the Runkingu. A mluvili jsme, že toto, že Cybergaming reálně neumí nic jiného než 1-3-1, Playvis Soul taktéž, a oba dva týmy mají vyprofilované 1v1, které sedí jednomu či druhému týmu. Pro CG je to ten Renekton versus Shen matchup, pro Playvis Soul je to ten Kassadin versus LeBlanc matchup, zatím Make It absolutně bez šancí, pokud se Kassadin dostane na LeBlanc. To samé ale platí eventuálně i pro Shena proti Renekton, který začíná stavět těžce proti právě zmiňovanému oponentovi. Přidáme k tomu Titany Hydru, která byla právě teď zvolená s nějakým tím ruby krystalem, který se změnil do Yalm's Fist. Teď to tam... On proházal asi 12 itemů a pak koupil to, co koupil poprvé. Ten Kindle Gem. No, půjde do Spiritu. Spirit Visage, tohle to bude. To vypadalo, no, že chtěli prostraka, a pak si řekl, tak já nevím. No, jako ten Spirit je dobrý, zlepší se mu lifesteal a sustain v 1v1 proti Shenovi a zároveň nedostane one shot proti Kassadinovi. Říkám, že ne, určitě ano. Teda dostane ten one shot, ale až když Kassadin dostaví tu void stav, kterou teď staví. No, Playvy Soul, teď se snahou najít nějaký pick-up a pozor. Teď Sane šel recall, takže bude hodně záležit na Zeusákovi a jeho ducha přítomnosti. To je fejšak. A přímo Arrow do ksichtu. Zeusák ještě flashuje, snaží se dostat pryč přes Karičovný kolosus, ale Gorny nepoužívá flash, nepoužívá kick. Hráči Playvy Soul se rozhodli, že vyhodí ty cooldowny na prázdno a najednou jsou v problémech. Citron je tady odchycen, ale zbytek týmu CG za ním rotuje a nechápu, co se tu děje. Playvy Soul se rozhodli to otočit. Najednou do trepy šláplo ovdovač. Toto málem stálo život. Dostává stun. Je tam ale Stand United. Doma ještě žije. Používá Riftwall pryč. Utíká z Playvy Soul. Charka najednou zůstane vytažený společně s Petersem. Musí používat ten Walias, drhat společně s Gornym a Herdinem. Co nejdál to jde. Make It ale pronásleduje dvojici z Playvy Soul. Make It a to ale stojí život. 2-1 je trade, který Playvy Soul ještě zvládli zahrát. No ale hlavně a klíčově, Sane získává pro sebe double kill. Tenhle teamfight byl hodně na ostří nože a tady je velice cenný Infernal Drake, který půjde už jako číslo 2 pro Cybergaming a to pro potenciální late game, do které tento zápas určitě bude směřovat, tak to je velký bonus pro Cybergaming, kteří teď tu bottom lane zvládli o trochu lépe. Citron tam tankoval hrozně dlouho a dodal ten potřebný čas pro Cybergaming, aby přišli. No a ti si našli špatně pozicovaného Charku se svojí ješkou opět. A hlavně tedy ten chase potenciál s LeBlanc, Kha'Zixem a tak dále je taktéž velký, takže přichází velice dobrá akce od Cybergaming. Já jsem to nepochopil, prostě Playvy Soul investovali Stranglethorns, investovali Arrow, proto aby to z metru Arrow narvali do Zeusáka, když tam mohli přijít jenom snéry od Zyrys. Prostě celá ta investice a najednou v polovině byla zrušená s tím, že jsme si řekli, OK, tak použili jsme Ashe Arrow, použili jsme účko od Zyry, použili jsme Ignite, ale Lee Sin King, který už nedáme, ten má Nerflake cooldown, to je moc velký. To je ta kompetitivní, jak to říct, nevyzrálost, nebo spíše taková ta, že dlouho prostě nehráli v turnajích hráči Playvy Soul. To, že každý správné zhodnocení situace je, že vytvářeli pick v jungli soupeře na Brom a použili na to spoustu cooldownů a týmu s kompetitivní vyzrálostí by bylo jasné, že teďkon absolutně nemůžeme jít do žádného teamfightu, když tyto důležité cooldowny nejsou k dispozici, neboť ten
ta procentuální pravděpodobnost, že teamfight bude vyhraný oproti prohranému, se rapidně zvyšuje v momentě, kdy nejsou Stranglethorn, Cero a tak dále, dispozici obdouvač možná odchycený. Dobře vytrikoval, ty chainy skáče pryč, Lipánek ho pronásleduje dál, vyzývá Lovdova, Lipánka na 1v1, tam letí Arrow, double rift walk, unstoppable obdouvač, Lipánek až moc greedy, okamžitě call na Barona, teleport musí být začatý okamžitě od Citrona, protože teď Cyber Gaming nesmí dovolit tomuhle Cassidynovi, který nemá teleport, získat tohoto Barona. Nemůžu pochopit, proč toto Cyber Gaming odevzdávají zadarmo. Oni neví, že tam vdova není. Oni to neví. Klíčově. No ale Playmy Soul získávají Barona, teď kapitán Lipánek naflashoval pro Cassidyn, ale make it better už. To neudělal better, udělal to worse. No a Playmy Soul i díky dobré akci svého midlanera teď získávají Barona Ashera, získávají ten zmiňovaný powerplay pro svoji 1-3-1 split push kompozice, takže budu hodně zvědav, jak to vlastně teď vymyslí a jak dokáží pracovat s Barona. To je přesně takový to, že ti ani nenapadne, že když super zabíjí Barona, že jich midlaner odejde na nákup. To je takový, že tě to ani nenapadne, takže CG to ani neskoušeli facechecknout. Navíc tam byly bloomy na řece, ze kterých si vdova mohl doplnit, takže by tam byl reálně s plnýma životama. A není to poprvé, co vdova jde nakupovat místo toho, aby pomohl svému týmu s Baronem. A přesto ale Play with Soul, to vyšlo perfektně. CG se ani neobtěžovali s tím, tam zkusit nějaký facecheck, nebo použít tam orb, nebo cokoliv. Cooldowny ani nebyly. Prostě to zahodili. Oba dva vysvětlujeme to samé. Myslíme si, že tohle bylo hrozně zlé od Cyber Gaming. Takhle to nechat. Tak uvidíme, jak Play SO dokáží teď pushovat s tím Baronem Nashorem. Upozorní. Knights WoW na Lee Sinovi. Zajímavý pick-up v momentě, kdy je volený ability Power Marksman, který nestaví žádný supportící item. Takže mně se tady tohle to líbí, což je třeba to zajímavé, že Zeusák nemá Knights WoW, přeci jen já jsem koukal se na itemizace melee supportu, a která je vedená právě do toho Eye of the Equinox, do Knights WoW, do Locket, do Redemptionu, protože na patchi 7.12, na kterém se teď nacházíme, tak samozřejmě přišly velké změny na support itemech a že Redemption a Locket of the Arancelary byly vedené spíše do s levelem scalujících itemů a tudíž samozřejmě supporti je volí později ve své itemizaci. Zeusák trochu oldschoolově šel tam pro Locket a Redemption, nikoliv Knights WoW, který by se třeba Caitlyn docela hodil proti tomu Cassidynovi samozřejmě. Takže jenom takový malý detail, když jsme na tom novém patchi, na kterém se hraje teď playoffs a pro který Zeusák úplně nešel. Ale důležité samozřejmě je to, že přichází teď ten split push. Obdovač dostává tady Aesin Hall, což je docela dobrá volba podle mě teď. Zastavit trochu ten split push. No, není tam ani Corruption Potion, není tam způsob, jak by se vdova dohýloval, mále teleport, může zkusit flank, odchycený Peter se ale flashuje, jsou tam Stranglethorns, Lipánek padá k zemi znovu jako první, CG ztrácí svého hráče, najednou Citron zapíná Dominus a je tam kiknutý Sane, chycen, bere jeden kill, Stand United má pokrýt Charku, ten mačká pravé tlačítko, jak to jenom jde, Erdin flashuje pryč, Charka zůstává mezi dvěma hráčema, padá Jojie a v ten moment Play with Soul rotují zpátky na botlane. Pomoc svému Marksmanovi. Flash od Citrona, ale zajistí kill na Marksmanovi. Play with Soul. Corneo to stojí život také a celou tu dobu Make it chaseuje Herdina na midlane. Herdin úplně někam odešel a obdouvač šel do báze. Proč šel obdouvač ty do báze? Vysvětlete mi někdo, já nevím, jestli tam proběhl nějaký trade mezi Make item a obdouvačem na té top lane, ale Dova teď neudržel Make it, a když se zvláště, když jsou teleporty, dispozice Herdin, Eva se rozhodl odejít z toho teamfightu, kde se nacházel na bottom lane, jít pushovat midlane s tím Baronem. Cyber Gaming šli do rozhojeného a riskantního callu, který jim vyšel i díky individuálním špatným rozhodnutím týmu Play with Soul, kteří sice tam našli naprosto fantastické Stranglethorns a Petersen tam bravurně našel kapitána Lipánka bez fleše. Ale to, co se událo po tom teamfightu, tady mohli Play with Soul vyhrát zápas, stačí použít ten teleport obdovy na bottom lane. On se rozhodl, ale do toho teamfightu se nedostat a Play with Soul stále ještě jsou v zápase. I Herdin nepochopitelně odchází a chápu, že měl třeba 10% životů na Shenovi, ale reálně jediný, kdo zabil Charku, nebyl Zeusák, tam byl jenom Brom a Renekton je co? Závislý na basic atakách. V ten moment je Shen mohl vyrušit. Mohl nejenom, že zachránit Charku, ale mohl
prostě otočit tu situaci sám, ta vdova možná ani nebyl potřeba. Nicméně je to takový, že buď opustíme našeho marksmana a necháme ho zemřít, pak tedy odejdeme všichni, anebo prostě jdeme fightit a jdeme fightit všichni. Nemůže se stát, že Gorny tam přijde chránit svého marksmana a zbytek týmu jde prostě nakupovat, protože super sales. To prostě není úplně nejlepší. Black Friday. Black Friday na Riftu. Jedem, Black Friday teďka možná bude i na Eld Drakea. Vypadá to, že Play of Soul jsou ten tým, jsou agresor. Co se tohoto fightu okolo důležitého, možná nejdůležitějšího objektivu v tento moment týká, zvláště pro CG s Double Inferno Drakem. Tak jdeme na to. 8000 životů, no, ale pošle mi taue. Play of Soul musí nechat pozor, Arrow trefuje Broma. No, Brom musí použít účko defenzivně, najednou Korny skáče dopředu po té, co odkopl Lipánka. Tady je vdova, ten má Zoniu, je ale mezi třemi a musí odskočit pryč. Dostává ale shutdown a Play of Soul ztrácí klíčového hráče. Najednou Lipánek je chaseován Herdinem, ale nachází dobrý skok ze zad. Ten Lee pomůže, aby double kill sebrali Sane. V ten moment Lipánek zabíjí Charku a od Citron flashuje dopředu. Společně se Sainem ještě bojí proti Herdinovi s Kornym. Netrefený Sonic Wave, to je mrtvý Herdin, to je mrtvý Shen. A to je triple pro Saina a neskutečný teamfight pro Cyber Gaming. Obdovač, kluku Dave, co pak nám to děláš? Ty tam skáčeš úplně sám do čtyř hráčů, spoléhající se na svůj Zone Hourglass a teď kapitán Lipánek, co tam se svým Kazixem vytvořil za hrozbu týmu Playvisou, to bylo naprosto fantastické. Získal na tom kick, získal na tom Arrow, Charka střílí svůj šíp do Broma. Proč pak se toto děje a Cyber Gaming tvrdě trestají po tom teleportu od Citrona, ten ani chvíli neváhal. No a jde do teamfightu, hlava nehlava skáče mezi celý chumel Playvisou, Gargoyle Stoneplay získává naprosto gigantický value v momentě, kdy se nachází mezi tolika hráči. Nemluví o tom, že Sane se konečně nám probudil a se skvělým positioningem a Caitlyn získává triple. Dokonce si tam naflashuje pro Herdina se sidestepem na Sonic Wave a i ten taunt. Dobrá práce od Cyber Gaming, Playvisou, tedy teď budou hrát proti týmu, který má Elder Drakea, to je Caitlyn s Kazixem, který má své W, a Playvisou budou muset bránit midlane a nemají zas tak moc Bayclearu ve své dispozici. A ne na dlouho, spíš se budou bránit a sledovat, jak jejich soupeř bere Baron Powerplay. Ten tam bude k dispozici za 5 vteřin, se objeví Baron Ashor, CG už tam spěchají, vytváří unikátní vizi pouze pro ně, tak aby sweepry zajistili, že nemůže přijít žádný steal. Celou tu dobu make it díky mobilitě, co má Sleblank, může v klidu zounit Play of Soul. Tohle Barona neohrozí, to je Elder Drake a Barona Shorba pro CG. No a pozor, Charka je mrtvý, aj. Co tam dělá? Naprosto bezpečné místo, kde marksmeni v 41. minutě recallují. No a Charka umírá a teď Cyber Gaming, pardon, chtěl jsem použít hodně expresivní výraz, kašlou na sidelinky a prostě run it down mid a jdou pushovat s Baronem Nashorem a Elder Drakem bez marksmena, teď Playvisou i bez Cassidyna, který teprve teď recallnul. Cyber Gaming budou pushovat bázi Playvisou. A Play of Soul ví, že nemůžou bojovat, damage od Ashby tam zkrátka chyběl, 26 vteřin do Charky. Vdová ale dostal nějaký diskonekti, takže si dáme trochu čílek, abychom se nezadýchali. 42. minuta. Elder Drake buff bude končit během pár vteřin, ale tohle bude přinejmenším druhý inhibitor. Já myslím, že by to Play of Soul měli pustit. No to, tohle je rozhodně inhibitor, tady už můžete vidět, ten chain letí na Herdina, no tak pojďme, pauza u konce, tady je ten inhib dole. Dva získané a uvidíme, co Cyber Gaming ještě budou chtít získat dál. Těžko říct, rotace na botlane je hodně riskantní, není tam vlna a Elder Drake bude končit. Finish je taky riskantní, protože Elder Drake i Baron Ashor samozřejmě jsou sice silné buffy, ale neudělají tě nesmrtelnýma a Charka je za 3 vteřiny up. Make it má zrušený Banshee's Wail, CG dotírají na bázi a Nexus Play with Soul, ti s posledním vzdorem ještě můžou bojovat, letí Arrow, je chycený Renekton, je tam Stranglethorns, vdova skáče dopředu, skvělý Shadow Dash, shutdown získává vdova, to je fight, který vypadá dobře pro Play with Soul, vdova pobírá okamžitě Souzoniu, Siari Volk a to je čistka, kterou provede Charka se zbytkem Play with Soul, CG padají k zemi a ve 43. minutě Play of Soul získává Ace z ničeho nic.
No a otázka zní, jestli tohle z toho Playwave Soul stíhají napušovat, vůbec nemají vlnu creepu. Charka je k dispozici, ten se stal automaticky cílem Cyber Gaming, ale Sane teď dostal totálně smazáno od obdobovače konečně něco dobrého od Davida pro svůj tým. No a teď Cyber Gaming šli pro hladový finish, který nakonec ale úplně neděje. Playwave jsou určitě nefinishnou, já jsem si to myslel. Získají jeden inhibitor, ale mazejte kluci do báze, tam vám totiž pošují mega creepy na tu poslední Nexusovou věž. Zabotala port ready navíc. No. Jakýkoliv pohyb tady není po mapě může být hodně riskantní, je tam jenom jedna Nexusová věž. Pokud by se nedej bože stalo, že CG zkusí ten double teleport play a do toho zbytek bude rušit recoily Playwave Soul, tak by to mohlo dopadnout ještě hodně špatně a Playwave Soul po vyhraném fightu a trochu stabilizování té late game by ještě mohli prohrát způsobem, jaký je většinou úplně nejhorší do začátku série. S tím se vypořádává úplně nejhůř. Takže Playwave Soul si uvědomují, že správná cesta je teďka počkat. Počkat, až se objeví inhibitory a najít dobrý fight. No a hlavně Playwave Soul teď T-Tours, kluci? Díky. Teď ale přichází jedna dobrá zpráva pro Playwave Soul a to, že byl právě teď koupený Void Staff pro Peterse. Důležité zmínit, že Zira je velice silný late game support, ne-li jeden z těch nejsilnějších. To samozřejmě Cyber Gaming úplně v dispozici nemají, protože oni mají Brauma, který tady už konečně koupil za pozorovdovač. Dat Chunk letí tam erou. Playwave Soul zkusili Lipánka zhodit na minimum životu. Maw of Malmortius byla procnutá. Celou tu dobu se pohybujeme na půdě Playwave Soul, takže vdova se jenom dojde do báze, navíc má teleport. Pro Lipánka je to daleko horší. Jak je možné, že LeBlanc ještě nemá full item build? To je pro mě trochu zvláštní. Protože prohrává o 120 CS. Dobrá, nevíme tedy, jak CG teď dostali napalkováno a to automaticky znamená, že se stáhnou. Takže Playwave Soul, teď se jim respawnou ty inhibitory a budeme na takové Ground Zero, skoro jako bychom byli na začátku, akorát jsme každému dali 6 itemů. Cyber Gaming teď a no, Elder Drake, teda, no, Elder Drake s Infernal Drakeama, no. Teď se to podepíše. Bude hodně záležet teď i na positioningu obou marksmenů. Přeci jen, když se na to koukneme, tak obě dvě kompozice fungují relativně stejně. Jsou tam midlaneři pro každý celek, kteří chtějí smazat ze sta na nulu soupeřícího marksmena. No a potom oba dva celky mají dva jakési tonky lomeno bruisery, kteří dělají všechno pro to, aby ty marksmeni nedostali ze sta na nulu. Takže potom můžeme mít výsledek v teamfightu, který znamená, že samozřejmě ten marksman, který umře jako první, tak to je velký špatný pro jeden či druhý celek. Renekton dokonce prodává Blade of the Ruined King, Citron volí tu Spirit Visage cestu. Už si uvědomuje, že stejně nebude moc ve split pushi úspěšný proti Shenovi, protože prostě to už bude jenom o minionech, ani jeden či druhý se nezabíjí. Zároveň si uvědomuje, že jeho role už není šotnout dolů Charku, který dostane tolik pomoci, který má takový lifesteal, který má GA extra armor Phantom Dancer. Jeho role je prostě dát stun a redukovat soupeřící armor. Tady je vidět, jak Playwave Soul záleží na tomto zápase a ta frekvence pauz kvůli ovdovačově zlínskému internetu. Nechtěl bych poukázat na jednoho kolegu, kterého dnes máme ve studiu ze Zlína. Takže kvůli tomuto internetu samozřejmě se čeká na ovdovače, až se mu to stabilizuje. Proto ty pauzy, které nám dávají možnost samozřejmě dělat jakési predikce v tento moment, protože samozřejmě oba dva celky už mají plně nakoupeno. No a v rámci late game Playwave Soul přeci jen mají o trochu lepší kompozici. Jeden dobrý taunt od Chena může změnit úplně celý teamfight společně do kombinace s těmi Stranglethorns a zrovna Ashe je jeden z nejlepších marksmenů, co se late game týče. Překvapení pro mě ovšem je, že tam stále je ještě ten Essence Reaver a že nebyl už koupený dávno Runaan's Hurricane. Ano, ty tady ukazuješ ukazováčky na něco, tak pojď mi. Mě víc zajímá, proč má Gornik BS Sword a co z něj přesně postaví. Guardian Angel. To je možná 2017. Já jsem teď přemýšlel, tyjo, Infinity Edge, Battistro, okay. Mercurial proč, že jo? To je Guardian, Guardian Angel dává smysl, jenom mi to
to nevypadlo. No, samozřejmě, no, Gilmy tak též by potřeboval ještě prodat svůj junglící, no, rezistence. V momentě, kdy máš to, co má Gorny, což je samozřejmě armor, tak mu to perfektně stačí. On má přeci jen armor, jak Deadman's Plate, tak Ninja Tabi, a přeci jen v momentě, kdy se na Lísina pověsí LeBlanc, tak LeBlanc dělá chybu. Takže čistě armor je to, co Gorny mu stačí, rezistence reálně tam má. A ono, samotný Lísin přeci není absolutně cílem cybergaming. Oba dva jungleři teď jsou prostě do počtu a spíše se stávají utility prostředkem navíc. Zatímco pro cybergaming je to samozřejmě jakýsi slow přes ty W, přes ten... jak se to jmenuje? Randuits. Nevím. Ne, přes... já jsem chtěl zkusit, jak se jmenuje W Kha'Zix, ale... tam těch spelů v téhle hře je asi 20-30 tisíc, takže to fakt si nedá všechno zapamatovat. No a Gorny je potom víceméně kickbot, takže jeho práce je najít Sejna v teamfightu a naservírat ho v dobovi. Pokud tohle zvládne, vyhraje play with soul, co se kapitána LeBlanca týče, jeho práce je pomoc Makeitovi usmrtit Charku. Samozřejmě musí se to stát dvakrát v případě cybergaming, protože Charka má Guardian Angel, tím co Sejn stále ještě úplně Guardian Angel nemá. On šel pro... Mercurial Scimitar oproti GA, což mě se docela líbí, je to kvůli tomu, aby mohl utéct z těch Stranglethorns, či aby mohl utéct z toho Tauntu. Ale přeci jen ty teamfighty jsou tak hrozně... chaotické. Je tam hrozně moc obrázků a FPS padají na úplně dobrý počítači, že přeci jen oba dva celky hodně teamfightí chumlovitě, nikoli pozičně, tak jak jsme třeba u LCS celku zvyklí. Takže dát správně Mercurial v ten správný čas přeci jen je docela hodně těžká práce pro Sejna. Na druhou stranu Sejn taky hraje hrdinu s podstatně větším rangem. Takže on by měl být OK a rezistence mu i pomůžou přežít ten borost od range, obdovače. Range, která se velice snadno pro Kesrina, který má cooldown pro Kesrina, ano. Překonává. Wow. No, ten cooldown na tomu ritualku je tak hrozně nulový, že teď skutečně tam obdovač prostě bude skákat sem a tam. A přidáme k tomu i Petersa, což já si myslím, že právě Peters je ten rozdíl na misce vah, který převáží ten teamfight pro Play with Soul a nikoli pro cybergaming, ale samozřejmě nepředbíhejme. Vdova poslá na split push mid lane, volba Play with Soul, to je linka, kde vdova bude tlačit a myslím jako tu vlnu minionu, a kde bude vyzývat nějakého hráče ze CG. Měl by to být Makeit, kdo proti němu půjde. Protože Citroen může odpušnout vlnu minionu, ale úplně vyzvat na 1v1 late game Kesrina s full item buildem taky nemůže. A otázka je, kdo vlastně může teďka. Kdo může vyzvat Kesrina? Pozor, Charka. Co to udělá ten kluk? Tohle je šance pro cybergaming. No, ale Makeit se ve velkém nebezpečí nepochopitelně skáče mezi 4 a umírá. Ten death timer je 70 vteřin. Zeusák navíc spoluje. Vdova odskakuje přes Rift Vault. Za druhým. CG sbírají ten kill. Zdaří se jim chaseovat Charku dál. Tady Herdin nemá jak pomoct svým spoluhráčům. Ve 49. minutě se odpaluje pryč. CG rychle rotují zpátky. Hledají šanci. Nejspíš přes midlane. A říkal někdo choke, protože to, co se stalo Charkovi, z nějakého důvodu se rozhodl Tibor Charka, Charčinko, vlez do trapy od Caitlyn na cybergaming, říkali, no tak tady tohle je taková velká zelená. Cybergaming okamžitě, jak hladový lev, skáčou po své příležitosti. Ta antilopa se jim naservírovala úplně sama, ani neutíkala. A CG teď jdou pro push a získají dva inhibitory úplně bez problému. Tady s tím Herdin neudělá vůbec nic, Sejn přeci jen je živý oproti soupeřícímu Marksmanovi. No tohle jsou dva inhibit down. Ale pořád to dopadlo docela dobře, protože Play with Soul Mega Minioni zničili top TP inhibitor. Od ovdovače. Jsou to dva inhibitory za jeden. Takže Play with Soul přesto... To byla chybovaná tohle. Ash late game vyšlápne trepu. Do toho Makeit skočí jakože jolo. Nechá se zabít. Bez toho aniž by použil vůbec rotaci spelu za LeBlanc. Najednou to stejný pak dělá vdova. Prostě... What? To je crazy! Ta hra je crazy! Přeci jen do takovéhohle late game se ani jeden z celků ještě v celém Hitpoint Masters v celém tom měsíci ještě nedostali.
Pozor, docela dobrý call od Play with Soul na Elder Drakea, ten má přece jen větší hodnotu pro Cybergaming než pro Play with Soul. A CG jdou pro Barona Ashera, tahle pauza se mi teda absolutně nelíbí, protože byl tady použitý Farsight Alteration od Play with Soul na Barona, zatímco CG vůbec o Elder Drakeovi neví. Takže tenhle ten timing na pauzu se mi ale ani trochu nelíbí od Play with Soul, protože tohle je tedy pause timing, který nadržuje, co se informací týče jednomu týmu více než tomu druhému. Samozřejmě CG asi trochu dedukcí zjistí, že kde se nachází soupeři, když zase moc var tam není. Takže pojďme, resume, ale tohle co se mi moc nelíbilo. Tak jako tak, samozřejmě oba dva celky si teď vymění tedy Barona a Elder Drakea mezi sebou. No a já jsem čekal, jestli náhodou třeba Play with Soul neskusí vyrašovat po svém soupeři přes řeku, bojovat s tím Elder Drake buffem. Sledujeme ale Enchanted Recall, který přichází ze strany týmu CG a tohle je hodně chytrý, tohle se mi hodně líbí. Play with Soul zkouší vybejtit ty dva solo lanery na top lane a na mid lane a teďka nejspíš někdo face checkne tu trojici. CG to ale tuší, oni se bojí tam vlíst, oni čekají nějakou neplechu. Přeci jen, když nikdo nebrání jejich vlastní bázi, tak to musí být Cybergaming jasné a velice dobře. Cybergaming zanalizuje tuto situaci, že musí počkat, než ten Elder Drake skončí. To je až moc silný combat buff. Baron Nashor to úplně není to, co dává sílu do teamfightu, ale CG ve svůj prospěch mají dva získané inhibitory. Stačí počkat na ten top lane, ačkoliv samozřejmě i Play with Soul získali top lane inhibitor, ale ten se respawne mnohem dřív. Takže CG akorát teď trpělivě, nenechat se odchytit, prostě ať jsou frontlineři, ti, kteří budou bránit Charkův Arrow, počkat, protože přeci jen Play with Soul teď reálně nemůžou se dostat na jakoukoliv věž, jenom čistě kvůli tomu nabuffování minionu a tomu Baronovi Nashorovi. Elder Drake buffy ve své polovině, Play with Soul zvedají nátlak a pomalu se přesouvají přímo do báze týmu Cybergaming, který stále vzdoruje i tomu pouku od Zyrys Elder Drake buffem. Penetration itemy dopomáhají společně s Relajkou vytvářet AOE peklo na mapě a vdova na Eno odchycen. Botlane je nucen popnout Zonyu, nemá svůj flash, dostává stun, je tam Stand United, ale příliš pozdě. Na Eno Play with Soul bojují okolo Minu a Open od Zeusáka, znovu vytváří kritický scénář pro Play with Soul, ti ztrácí oba dva své carry hráče, celou tu dobu pronásleduje Make It Citronem Petersa a ten padne na damage od LeBlanc, zůstává pouze a jenom Gorny, ten utíká co mu stačí a zbytek CG ví, že tohle je zelená, tohle je hra pro Cybergaming. No tady tohle je game over opět, byl to nakonec souboj toho, kdo v late game udělá více do chyb. Ale ty se začali stakovat pro Play with Soul, Obdovač a Charka si teď můžou potřást ruce. Oba dva si toho na svá bedra v tomhle zápase vzali hodně, ačkoliv tenhle zápas byl naprosto fantastický, nakonec to byl právě Charka a Obdovač, kteří bohužel pro fanoušky Play with Soul prohrávají tento zápas, Cybergaming nakonec vedou v sérii 1-0. No a jaký to perfektní start do série, která je kulervoucí, to prostě musí je říct. Kluci na Analyst Desku už jsou ready nám o tom říct něco víc, my jim tedy předáme slovo a snad jenom, že Play with Soul a Cybergaming, jak jsme očekávali, že to bude vyrovnané, tak to vyrovnané je a stojí to za to. Vysledujete Hitpoint Masters Playoffs a my si dáme krátkou pauzu.
Téměř hodinu jsme měli možnost sledovat první zápas BO3 série Bronco. A to bude zábava rozebírat, to bude věci a chyb, které vznikaly a pravda, jak nazval Xapi, chybovaná. Zápas skvělý, plný akce, ale tolik chyb, kolik každý z těch hráčů dokázal vytvořit. My ale se na to postupně podíváme, co tomu vůbec, co tomu následovalo, co všechno bylo podstatné. První ten problém, který kluci zmiňovali, botlane, u týmu Play With Soul, mají většinou problém. Tady vzali celkem agresivní kombinaci, Ashe, Zyra, přes ty pouky se dá velmi efektně, ale znovu to byl Braum, i v pozdějších fázích postava, která často inkasovala Arrowy. Charka mnohokrát zbytečně v trap, buď to bylo v trapa, buď to bylo odchycení, a to byly ty malé chyby, v pozdější fázi tak obrovské chyby, které určovaly celý ten zápas. No, Play With Soul si napikovali silnou 2v2 linku v podobě Ashe, Zyra proti Braum, Caitlyn. Tam je to prostě linka, která je schopná pushovat, je schopná tlačit na enemy tady tu dělat ten pressure, ale prostě trpí na ty ganky. Ve chvíli, kdy Peters pikoval tu Zyru proti kombinaci hrdinů, jako je Kha'Zix a LeBlanc, tak věděl, že on může být odchytávaný, že prostě ten squishy hrdina je tam riskantní, ale ten pick se tam dal zít, on několikrát za to zaplatil, ale prostě ten, jakoby je tam ten damage, je tam ten extra crowd control, který Zyra nabízela pro tu kompozici. Jak jsi říkal, byl to prostě zápas chyb. Já už se teda přiznám, že se tak po 10 minutách mi vykrvácel oči, tak už jsem ty chyby snad radši ani nesledoval. Protože tohle byla taková ta série, kde mezi slepými jednooký králem a ten jednooký tady byl Zeusa, který hrál s tím Braumem fakt výborně. V těch teamfightech nacházel výborné ultimátky, odchytával Charku, protektil prostě svého Marsmana v podobě Sejna, který i přesto, že měl nějakých, já nevím, 0-5, jakoby tak po těch 20 minutách, tak pak rozdával hodně poškození. A opravdu Zeusák ho dokázal udržet naživu. Je to Caitlyn, které stačí, no, která se vyznačuje výborným rangem, ten headshot, jakmile si v trapě, tak opravdu to bonusové poškození je enormní. No a ano, Braum vždycky stál tam, kde ho tým potřeboval, vždycky bránil svým štítem celý svůj tým a to bylo do jisté míry tím klíčovým, bych dokázal říct, že Zeusák opravdu držel ten svůj tým. Nicméně v early game top lane tamto Herdinovi moc nevycházelo. Opravdu, jak už zmiňoval i Mozilla, to bylo do té poslední stavce toho posledního autoataku zkusit buď a nebo all-in, ale zase je to Shen, který pak nemá problémy ustát. Přece jenom tenhle ten tanky champion přes svůj taunt dokáže pak nacházet, ale zase Stand United ne vždycky dobře využitá, nebo víceméně málokrát dokázal Play With Soul pracovat s touto ultimátkou, která se dá výborně kombinovat. Ashe, Zyra, na botlane můžou vznikat zajímavé kombinace tím pádem. No, oni víceméně využívali hlavně reakčně na play soupeře, jakoby na counterplay, což ono teďka už je po těch změnách na ultimátku, že ve chvíli, kdy vlastně váš spoluhráč má málo životu, tak ten štít je větší. A ve chvíli, kdy je na full HP, tak ten štít je poměrně malý, hlavně v early game na těch brzkých levelech. Takže prostě využívali jakoby to reakční na counterplay proti soupeřící agresi. Kolikrát ale až zbytečně. Dejme tomu na Gornagala, který je v situaci 1v4, se nevyplatí použít tu tvoji ultimátku. Přece jenom tam umřeli oba dva. Co pak bylo důležité? 34. minuta. Baron úplně bez odpovědi od Cybergaming. Ty jakoby řekli, si ho nechte. To podle mě bylo tam, kde Plevicou se nadechli. Řekli si, wow, my nám to nechali. A tam si myslím, že klidně už ten zápas mohl směřovat do jistého konce, kdyby se Cybergaming zkusili obrátit a zkusili by v tom našorbit. Oni neviděli, kde mají enemy Kassadina. Oni ale se vůbec nepouštili do toho teamfightu. No, tam určitě byla situace, kdy CG mohli zkusit kontestit toho našora. Minimálně prostě zkusit jakoby vytlačit soupeře z pitu. Asi neúplně otevřít jakoby teamfight 4v5, ale prostě poukovat soupeře, nenechat sebrat free toho našora, to se nestalo. Prostě tady to byl vyloženě zápas chyb, těch chyb tam bylo opravdu hodně. Samozřejmě je tady to playoff, i tady ta nervozita. Prostě hraje se o tým, který se dostane na finals. Taky jsem měl v minulosti prostě možnost si to zkusit, takže vím, jak se hráči cítí, ale opravdu to bylo jakoby na nízké úrovni, strašně moc chyb od téměř všech hráčů, kteří byli na tom riftu, tak tam bylo několikrát prostě špatné pozice nebo zbytečné odchyty. Obdovač skočí do 4 hráčů, spolehá na zonu, zatímco tvůj tým je u draka. No, i ty teamfighty, ta exekuce vdova u toho Eldra tam naskočil fakt jako agresivně in ve chvíli, kdy jeho tým nebyl připraven na žádný follow-up a on ani jakoby nemá být ten, kdo by první skákal in. To bude, buď to jedině ve chvíli, kdy měl Shen ultimátku na sobě, tak v tu chvíli může, když má tu zonu. Nebo by to měl být spíš Gordon třeba s tou Shen ultimátku, aby Gordon naskočil in, našel nějaký dobrý kick na Sejna.
donesl tam prostě toho Shena, aby tam byl dobrý taunt nebo podobně. To se úplně nedělo. Ale já si nemyslím, že by Vidoval hrál zase tak špatně, pak jsem na botlane nechal late game odchytit, což vlastně bylo stěžení v tom zápase, protože to byl poslední fight nebo poslední potyčka, která nastala. Jeden dobrý chain od Makita prostě přinesl CG vítězství. Pro nás je hrozně komplikované říkat, co týmy mají zlepšit, protože do poslední minut, vteřin, nebylo jasné, jak to dopadne. Bylo tak na horské dráze. Jeden či druhý tým, jak udělal chybu, tak na to reagovali. Po té chybě, nebo ne po chybě, po tom hladovém ukončení od Cybergaming, kdy byli v enemy base, snažili se ukončit, tam Plevicol vyhráli. Okamžitě šli na enemy top lane, tam vzali inhibitor a zase ta samá pohádka. Po každém team fight jeden tým se snaží co nejrychleji něco získat. Říct, co zlepšit, asi minimalizovat ty chyby, zkusit se trošku, já mám to těžké, no, samozřejmě nám i vám se může zdát jednoduché, ty chyby vidíte, ale ti hráči to vnímají jinak. Bronco správně zmiňovali to o postup, takže nervy pracují, i když jsou to zkušení hráči, kteří už třeba mají za sebou mnoho turnajů, mnoho zápasů, tak stále ta nervozita, přece jenom hraje se 50 minut. Tam každý spell, každé tvé zaváhání je tak potrestáno, přece jenom ty detimery jsou obrovské, každý tvůj misnutý spell může znamenat mnoho. Já bych asi řekl prostě hrát chytře. Víc, opravdu víc jakoby přemýšlet nad tím, co ty hráči dělají, kde třeba může být soupeřící jungler. Jak už třeba prostě v té pick up ban fázi nebo v loading screenu si říct, jak hrát ty linky. Na jaké linky se vlastně ten jungler chce soustředit v early game, aby se řekli. Na jaké míň. Třeba ta situace na top lane, kdy Harden šel do toho prvního 1v1 a umřel tam opravdu byl to jeden auto, tak to je v pohodě. Jo, on to zkusil. Mohli jsme říct na druhou stranu, Citron to zkazil, jenže ve chvíli, kdy Harden se dostal behind, tak zkusil to samý po druhý a prostě dostal úplně pře to. Tak jakoby ví, že ten matchup je, dejme tomu 50-50, než dostane Renekton 6. V tu chvíli Renekton je silnější díky tomu, že má ten Dominus, tam už jakoby zase Shen nemůže nějakou dobu tlačit na jedné jedničce. Takže tam by to bylo v pohodě, že to před tou 6 zkusil, ale když to nevíde, tak prostě už musí hrát pasivní, to se nestalo, tím pádem Citron se dostal lehce a ten tam pak se zase nechal odchytit na midlane, tam flashnul po terentu, nechal tam kill v dovovi a takovýhle scénáře sám tam... Dehovat Kasadina, který má revolk, úplně není to nejlepší. No, on se snažil naflashovat, prostě stane se, jo, a to bylo zase ve chvíli, kdy CG pushovali midlane taretu, tier 1, a mohli jí vzít, ale kvůli tomu, že Citron tam prostě suicidnul, tak tu tier 1 ani nevzali a ještě tam nechali kill. Takže ve chvíli, kdy prostě bereš free objective, tak proč bys proboval šel do nějakého divu? To je takový to, že ty získáváš jednu věc a chceš získat druhou, ale takhle se už prostě LoLko nehraje. LoLko, samozřejmě, když jsi 10 000 goldů, tak si můžeš dovolit brát prostě Drakea a zároveň pošlat nějakou taretu, protože víš, že ten fight vyhraješ. A pokud hraješ tak vyrovnaně, tak je důležité spíše priorizovat ty věci. Chceš radši midlane nebo chceš radši pomoct botu, ale nemůžeš chtít něco obojí. Cítíš, že třeba i Gornagala v early game hrozně těžké za svého Lee Sina. Ty nemůžeš najít kdekoliv pomoc, pokud každá tvoje linka prohrává. Pokud ten stav je třeba 0-6 pro svůj tým, ty ani nemáš šanci doběhnout na linku a ta linka je mrtvá. Tady si nemyslím, že to byla chyba Gorného. Ne, neříkám Gorny, to chyba, já říkám, prostě, že měl těžkou situaci. Ano, Gorny, než by se z těch třeba dostal na to top lane, tak najednou Herdy měl 0-2 a tam už to prostě nešlo. Tam by umřeli oba, kdyby šli na to Renektona, jako nám to dneska ukázal Morče, když měl 5-1. Přišel tam gank Elise a on se prostě dal double kill, jako jo. A ještě prostě skončil s full HP a poděkoval soupeřům, že mu bude zdali 2 killy. Ve snaze ho zabít. Na midu se tam nechal ganknout v early game i vdova, když prostě nevyflashoval chain. Přibyl tam kapitán Lipánek s dobrým gankem a pomohl Makeitovi jakoby startnout tu early game, která je hrozně důležitá v tom matchupu, protože Kasadin opravdu outskillne tu LeBlanc, pokud LeBlanc se nedostane early game ahead. Samozřejmě LeBlanc jakoby, jdeme tomu, má tu early game o něco lepší v tom matchupu, ale ne o tolik, takže kdyby se tam stalo to, že prostě vdova neumře dvakrát, tak by byl schopný pak opravdu tahat ten zápas na tom speedpushi 1v1. To jsou vlastně jiné scénáře, které nastávají zase závislo na těch chybách, kteří hráči dokážou tohleto vytvořit. Nicméně si myslím, že v obou dvou táborech se teďka debatuje, přemýšlí si, co přijde, jestli uklidnit hru, jak to hrát. Nicméně téměř hodina, to je skvělá, nevím si, vizitka, nicméně stále lístky jsou k dispozici, takže Hitpoint Web na vás čeká jak VIP, tak klasické lístky k VIP. Bude Fidget Spinner, obrovský hit, takže i dárček k tomu, my byla se jenom tiše sledovat tu bana pick fázi a užijeme si tedy další duel, to BO3 série, tím pádem všichni, kteří fandíte panu Herdinovi, tak máte ještě možnost, já si myslím, že i Herdinův tým tady nepřijel, odehrát nějaké 2hodinové kola, prohrát, myslím si, že nás ještě chcou mnoho ukázat, ještě chcou ukázat, na tom mají, přece jenom tady hráčko ovdovač, Herdin, Gornagal, to jsou zkušení hráči, nicméně musí zapracovat, musí spolu ukázat, že stále to mají, oni umí hrát chytře, nicméně tady to byla opravdu taková ta
vypni monitor a běžím dopředu a budu se mlátit, budu se fightit a chci dostat maximum. Takhle to nejde. Já očekávám a myslím si, že ta další hra bude daleko opatrnější. Myslím si, že nebude tak bohatá na killy, ale bude o to víc chytřejší a ještě krásnější podívaná. Já doufám, že vy se budete bavit, že se budete dívat nadále a pojďme si tady užít za malý moment druhý zápas. Na viděnou. We'll be right back.
hodinu Play with Soul, téměř hodinu bojovali na Summoner's Riftu proti Cybergaming. Bohužel ke konci neúspěšně. Charka a Ovdovovač úplně nezvládli kritickou situaci. Přišly chyby a přišel trest. Ztráta Nexusu je asi dostatečný trest, ale hlavně ztráta prvního zápasu v BO3 sérii. Jestli Play with Soul ještě pomýšlí na účast Right Point Finals 12 tento víkend, tak musí zabojovat, a to hned dvě hry v řadě. Ano, my jsme tady predikovali, že tato série by mohla jít do 3 zápasů, jestli tak skutečně se stane. To záleží teď na Play with Soul, možná by se měli modlit z duší, protože přeci jen otázka zní, jestli se obdivovače Charka, hlavně Charka, který je relativně mladým hráčem, se dokáží oklepat z toho minulého zápasu, protože přeci jen vzhledem k množství diváků sledující tento duel, tak sami hráči, kteří nejsou herdin, musí pocitovat tlak, který je na ně vedený na úspěch. No a v momentě, kdy přišel ten neúspěch, tak samozřejmě veškerý ten Twitch spam si prostě ty hráči bohužel přečtou a cítí to, a tudíž comeback série je o to těžší. Uvidíme, jestli se tak stane. Máme tady tedy už za sebou 3 bany na každé straně. Cybergaming zase jdou pro 2 bany na jungle, tentokrát to obměnili na Caitlyn. Play with Soul oproti tomu drží Fioru, tentokrát ale s LeBlanc proti Makeitovi a s Galiem. Brom šel ale tentokrát pro Petersa, Analyzdesk přeci jen poukázal na práci Broma v rukách Zeusáka. To je pravda. Docela zarážející pro mě. First pick přichází na Lee Sina. Tak moc chtěný takeaway ze strany kapitána, nebo respektive z rukou kapitána Lipanka, právě ze strany Gornyho. Docela mě to zaráží, nicméně Gorny upřednostní Lee Sina před Elise. Raději Lipanka nechá hrát Elise a sám si vezme Lee Sina. To je prostě něco, co bych nečekal. Uvidíme, jestli se tento krok vyplatí, jestli něco Play with Soul chtějí riskovat, tak teď není úplně vhodná chvíle zkoušet. Já jsem spíš překvapený, neúplně tím, že že Gorny nešel pro Elise, ale spíše, že Gorny nešel pro Gragase, který byl třetím banem Cybergaming v prvním zápase, a přeci jen to je hrdina, který Play with Soul hodně fungoval. Play with Soul šli opět pro Lee Sina, tentokrát Xayah pro Charku a Brom. Další velice zajímavá věc je, že Cybergaming zatím napikoval úplně každého hrdinu, který není úplně dobrý proti Bromovi. Všichni 3 hrdinové, které Cybergaming mají, tak jsou hodně na projektily založení. Takže zatím Brom má neskutečnou value. Uvidíme, Cybergaming banují Syndru proti Ovdovovačovi a Renektona. Já trochu očekávám, že Play with Soul tady hodí asi nějakou tu Orianu. Přeci jen, když Syndra je zabanovaná a Kessadin tolik nevyšel, očekával bych, že jestli někdy vytáhnou tu Orianu, když se docela garantovaně půjde do late game, tak je to právě teď. Shen zvolený nakonec pro Citrona, takže Herdin bude muset ukázat, jaký counterpick je v jeho repertoáru, a to bude Jarvan a Orianna. Tohle to bude Jarvan, Orianna combo pro Play with Soul. Tady nevidím úplně žádnou jinou volbu, pro kterou jít. PVS přeci jen půjdou pro svůj komfort. Takže tady je luknutý Jarvan pro Herdina. Myslím, že přijde Vladimír. A já bych... A on, nemyslím si, že je to dobrý do... Hele, tu, dá se. Do Taliach to dobré není, 1v1 specificky, protože přeci jen Vladimír nemá úplně nejsilnější pushing power. Na to je tam Z, ale to je... asi nepůjde v doba. Ježiš, na to vůbec nemyslíme. Tady myslím, že je, přeci, že by šel přeci do toho Kessadina. No tak jo, tak Hovdováč opět jde do Kessadina, což samozřejmě je hrdina, který přežije laning phase proti Taliach, protože Taliach je tak jakási obdoba, abych to připodobnil, trochu jako Talon, je to takový ten... Taliach je v takové té skupině AFK pusheři midlane, že furt prostě jenom pushou vlny creepů a potom roamují, a nebo to tady trochu obměníme a hodíme tady pár flex picků a Lucian půjde asi na top lane či mid lane a Taliach bude support a CG to tady míchají jak nějaký pokrový velmistr. OK, Talia support podání Zeusáka v druhé hře BO3 série o postup na Hitpoint Finals. Tohle se mi fakt líbí. Uvědomme si, že
to nebyla hra, kde by CG měli jasný postup, nebo série, kde by CG měli jasný postup. 60 minut museli bojovat s otevřenou bází, aby otočili ten konečný průběh zápasu, který v rukou měli Play with Soul. Teď přichází Staliana Saportovi v důležitých momentech série. A já moc rád vidím tady tuhle změnu. Ještě trochu bych to tam obměnila. Doufám, že si tam na poslední chvíli Make It změní ten exhaust na Ignite. Klidně může jít pro tenhle ten summoner proti Cassidynovi prostě čistě na tu laning phase. Taliyah, dobrá. Pojďme o tom mluvit, protože samozřejmě mnozí z vás, kteří sledujete ať už náš stream a naše to ne, nebo třeba teď velké jméno, přeci jen Herdin v momentě, kdy ohlásil, že půjde hrát do naší ligy, tak by se to dalo připodobnit něčemu, co se stalo teď v Americe pro tým Delta Fox, což je taktéž velké téma v League of Legends komunitě. A právě Shifter, což je support pro AmoQTPy, tak hrál Taliyah tuhle nedávno na support roli. A bylo tam spoustu diskuze o Taliyah a párkrát jsem ji i viděl na nějakých streamech na support. Takže je to takový ten solo queue-ish support, který je pouk hrdinou a je to pushing champ. Přidáme k tomu, že byla zvolená Ashe, která nakonec jde na bottom lane, tak přeci jen se nám tady vyprofilovalo velice silná linka proti nejenom Braumovi, ale Xayah specificky, protože Xayah má tak malý range, že přeci jen Ashe a Taliyah, hlavně Taliyah potom může odchytit. Právě Xayah na začátku těmi, já vůbec nevím, jak se to jmenuje, taky to přehození, víme, to, tím Taliyah kombem prostě. A najednou tady máme velice silnou bottom lane a velice silnou mid lane a vše může právě směřovat proti Charkovi, který teď má enormně obtížný úkol, aby se dokázal mentálně připravit na další zápas, aby toho nebylo málo. Navíc na bottom lane bude lítat Shen se Stan United. Pro CG kompozice hodně založená na úspěchu v laning phase. Nenapadá mě moc scénářů, kde by tady Cybergaming měli během laning phase nějak selhat. Pokud se tak stane, ale tak to bude katastrofální. Pro tým Cybergaming přece jenom nechceš mít Lushna na midu pozadu. Nechceš mít Taliyu, která bude k ničemu ani nebude chránit své carry. A to stejné support jungler v lateu možná, ale v early game agresivní jungler, který taky potřebuje snowballovat. Mně se to náhodou líbí, ten pick, který Cybergaming mají, samozřejmě pro tu laning phase čistě. Pro teamfightingí pozdějších fázích, tak Cybergaming si vzali hrdiny, kteří nemají absolutně žádnou protekci proti Jarvanovi a Cassidynovi v late game. Navíc v late game to bude taktéž velice obtížné odchytávat Charku, protože mu přijde ta ultimátka a tak dále. Tady jsem mluvil čistě jen a jen o tom uzamčeném bottom lane prostoru, ne úplně o celé mapě. A tudíž CG si docela jasně vyprofilovali to, co chtějí dělat. A pokud Play with Soul si dokáží spojit 1+1 a kouknou se na soupeřící hrdiny, tak to taktéž vidí, že jejich bottom lane bude pod neskutečným atakem. Přidáme k tomu, že byla zvolená Elise pro kapitána Lipánka, což je, světa div se, jeden z nejlepších tower divujících junglerů do ostatně jakékoliv linky, ale bottom lane specificky a na červené straně specificky, protože přeci jen se na červené straně dá dostat jakoby přímější cestou dozad. Takže uvidíme, jak se to podaří Cybergaming exekuovat, jestli vůbec, protože přeci jen si zvolili kompozici, která pokud se jim nepodaří ze začátku zápasu, tak je trochu nepromíjící a nemá úplně tolik late game dispozicí. Ačkoliv je to double marksman kompozice, právě ta absence protekce pro oba dva marksmeny je to, co úplně Cybergame nedává nejlepší propozici do late game. Bude to těžké, ale ta early game může zajistit hladký průběh celého zápasu až k Nexusu, takže nesmýšlejme teď o tom, jak bude vypadat late game, když CG evidentně nemají v plánu žádný late game hrát. Přesně tak. A je potřeba ale nabrat ty kiláže tam, je potřeba tam pořádně rozjet to, čo.
zabíjet další ty hráče z duší. Další protiargument tomu, že by se to CG zase tak nemuselo podařit, je, že Sein v minulém zápase měl 0-4 start. On až teamfightech začal nabírat ty kill, začal otáčet své finální skóre. A ta laning fáze úplně Seinovi a Zeusákovi nevyšla. Na druhou stranu, a to bylo hodně způsobené tím matchupem, že oni hráli Bromlane proti Zyře a Ašce. Takže Cyber Gaming to měli hodně obtížné na té botlane. Teď by to měli mít obtížné i play with Soul. Takže přeci jen karty rozdány a tady už můžete hned od začátku vidět. Ten push, který bude přicházet na Xayah společně samozřejmě s tím Bromem. Mm-hmm. Je tomu tak. Play with Soul se vytahují velmi brzy, Zeusák už tam zapíná ty kvéčka. Thunderlord's Decrease je jeho volba pro ještě lepší early game damage a pro ještě větší laning dominanci. A snadno se tam sbírají ty goldíčky z toho spell thiefu. Přece kdybyste znali Zeusáka jako supporta, který přichází tedy na pomoc Cyber Gaming, no, v jeho repertoáru oblíbených hrdinů, když bych měl vyjmenovat hrdiny, tak číslo jedna je Brand, pak je Zyra, no a tudíž není žádné překvapení, že tam je Taliyah taktéž, všichni takoví AP poukéři, kteří dávají carry supporti, kteří dávají hodně DPS. No a Taliyah není žádná výjimka, samozřejmě právě v early game. Kolikrát Taliyah je zvolená, pozor, Gorny může být odchycený možná. No, skáče na Sein a nakonec se stavuje přes safeguard zpátky, to všechno bez použití flashe, výtečně. Gorny započal tento duel, využívá Lee Sinovu early game pro to, aby ukořistil soupeřící blue buff a pokud by tohle mělo znamenat tříbuffový start pro Lee Sina, tak velký špatný pro kapitána Lipánka. Kapitán Lipánek navíc má to hodně daleko k soupeřícímu blue buffu. A Make It nemá zas tak moc životu a many, aby mohl úplně zadarmo následovat svého, nemůže vůbec, už nemá potion, svého junglera do soupeřící tedy části mapy. No, no. Vdova dokonce je schopný dobře tradit s Make Item, přichází Exhaust, velmi brzy Make It ale nemá manu, vdova hraje na limity, nakonec se rozhodl vyflashovat. Bál se, že by ten basic attack s těmi miniony mohl stačit. A flash. What the... Pozor, Make It použije flash. Tady ještě. Ale je to celé bait, přichází dobrý Sonic Wave, přichází tedy kill pro Gornio, no a je tady Lipánek, ten sice nemá manu, ale má spider formu, Gorny jde pod věž, Lipánek si to rozmyslel, teleport. Od ovdovovače, zpátky na midlane. A přeci jenom z tohohle byli schopni hráči Play with Soul ještě vytřískat maximum, srovnat na 1-1, hlavně pomocí dobré práce Gornyho. Dobře trefený skillshot od Gornyho, nakonec tam padlo to vytradování na V1, ale já mám nějaké deja vu, tohle co jsem přesně od ovdovovače viděl, když hrál Cassidyna v tom posledním týdnu Hitpoint Masters, přesně takováhle smrt. A nejenom v posledním týdnu, i dnes. A Ovdovač zase odezdává relativně free kill svému oponentovi. Make It si došel proto 1v1 zabití se svým lušnem, to je číslo 1. Mm-hmm. A to už samo o sobě je docela dost. Nicméně vdova, zase jsme u toho, on prostě teďka dal ten respect flash, i když to vypadalo, že Make Itovi ten jeden basic attack stačit nebude. Přesto vdova pro jistotu flashnu a pak se vrátí. Když víme, že Make It může přeskočit s flashem, použít rotaci dvou basic ataků a získat kill. Vdova prostě bere tu laning phase hodně laxně. Snaží se hrát na úplné limity a není ochotný se smířit s tím, že třeba bude ztrácet. To all-in na charku. Ani nebyl all-in, to byl jenom trade. No, spožití Ignite a přijměte si, jak hrozně zatlačení jsou teď Charka s Petersem. No a hlavně Sein tady napošuje to volno creepu a Charka s Petersem se budou muset stáhnout. Zatímco Gorny šikanuje Lipánka v džungli. Ten hodně zatažený je vyskautěn tím Sonic Wavem. Já si ale nemyslím, že tohle je to, co by teď Gorny měl dělat už jenom kvůli tomu, o kolik je Make It silnější než vdova. A myslím, že botlane je přesně ta linka, kde by teďka měl Gorny být. Připravený na pomoc, přece jenom tam není moc protekce pro Seina. To je zabitelný.
No a Charka pomalu začne ztrácet grip, a to se mu právě stávalo velice často Masters, hlavně třeba na Kog'Maovi, že oni by třeba úplně nezačali prohrávat se samým tu lane, až eventuálně by jim prostě po nějakém tom tradování začala docházet mana, začala docházet životy a na základě toho by začali ztrácet creepy, což se začíná dít trochu tady pozor. Jo, jenomže tohle je bait, protože tentokrát je tady vdova, přiskakuje i Make It, najednou Corny tam zůstává, získává kill přes Resonating Strike, Stand United nebyla dokázaná, vdova vyhání Make It a ten nemá šestku. Kapitán Lipánek, teď já nevím, proč nepřichází ten repel. No, nevím, jestli už ho použil předtím, ale i když tam přišla ta Stan United, očena kapitán Lipánek umírá. No a teď CG byli ve své agresi zastavení a dobrá práce od Plavy jsou v obraně své vlastní jungle. Všechno mohlo vypadat úplně jinak, kdyby měl Make It tu šestku a mohl tam narvat ten Kalin. Nicméně prostě ta iniciace, tohle byl bait. Se Gorny nechtěl, aby mu sebrali velkýho Raptora, to ne. Prostě zmáčkl pozdě kvéčko, ale moc dobře věděl, že pro Kesarina zmáčknout Rift Walk a skočit přes zeď je úplná banalita, kterou může udělat okamžitě a pro Make Ita to znamenalo jít směrem k té věži až k tomu kempu a pak teprve použít dash, koupil pár vteřin navíc a to bohatě stačilo. Bylo tam vidět to rozpoložení, že vdova byl přesvědčený, že by se mělo jít zpátky a Gorny, že by se mělo jít all-in a zabít target, než se naportí Shen. No a ten damage od Lee Sina prostě stačil a evidentně Player Soul pochopili, že prostě celý ten jungle champion pool bude každou draft fázi atakován. A Gorny prostě sáhl po tom, co by moc lidí nečekalo. A no, protože on evidentně dlouho natryhardil hrdinu, no. Se které, nebo začal hrát hrdinu, se kterým ho lidi spojeného nemají a ano. Naopak spíš mají spojeného to, že ho hraje a když ho musí hrát, tak to není úplně nejlepší. Právě proto, protože Gorny byl velice otevřený tomu, že si myslí, že Lee Sin je hrozně useless a že ho nemá rád. Přesto ho vidíme už po několikáté na Lee Sinovi a přeci jen Gorny potvrzuje ty statistiky, které Plavy Soul mají po základní části a to, že Gorny je katalyzátorem všeho pro Plavy Soul, co se kill participace týče. Teď 100% pro Gornyho z 2-0-0. Tady pobíhá na Riftu a zatím veškerou agresi kapitána Lipánka velice úspěšně zastavuje. Ba naopak, mluvili jsme o tom, že Cyber Gaming by měli začít být hodně agresivní do botlane, to se zatím úplně neděje, kapitán Lipánek směřuje svoji cestu buď do své jungle nebo do soupeřící strany kolem midlane, nikoli v botu, no a na to kapitán Lipánek docela doplácí, takže zatím Charka, ačkoliv teď už reálně mohl být o mnoho creepů pozadí, tak zas tak moc pozadu není a docela se dobře Charka drží. Nic moc straight na tu plane. Jardin se nechal za Shadow dashovat pod věží. Nicméně je tady Gorny, přichází Katalysm, Gorny zkouší nějaký play, používá ale Sonic Wave úplně na prázdno, přesto Citron se rozhodl neflashovat. Proč tady oba dva týmy odmítli používat spely? Flashe jsou ženy připravené. Make It má problém. A má exhaust, ale nevím, jestli se mu chce úplně ho používat, když ví, že má poblíž Lipánka. Ten má flash a má kokun. Ten stejný bait jako předchozí hru. Ten stejný bait zkouší Make It na svého soupeře. No, Make It. Já nesnáším Kesarina. Ten hrdina mě tak strašně trigruje. A tak strašně moc. Ten proč prostě pak? Když jsi Z-main na midlane, tak to máš... Jsem Z-main, já ani nejsem midlane, mě jenom bavil Z, tak jsem ho hrál chvíli. Už ho nehraju, už je nebavím. Vždycky, když jde normálku, jak tam už pikuješ ty Z-i na mid. Tak to je super, že project skinny a... Tak je to zábava, že jo? To PNT money. Přesně tak, jdem, to tam nakupujem všechno. Lovatý čávo Ondra, že jo? No jasně, platí nám všechny skinny. Přesně tak. Ale Kesarin je prostě hrozně tiltí. To je hrdina, který fakt je jak kdyby do šestky k ničemu a jediný, co dělá, tak ti spamuje spell, který ho skoro nestojí manu. Ano. A není vůbec nic, co si můžeš dělat. Ano, Kesarin je... Pozor, jej. Tohle to mohl být trefený kokun, neděje se. Ano, velice často. Kesarin je třeba fakt reálně dobrý hrdina, ale velice obtížný na zahrání. A i velice obtížný na counterplay. Přeci jen je v zajímavém prostředí tenhle ten midlane pick v tom, že za A je obtížné zahrát jak s ním, tak proti němu.
Takže ono, říká se, že AD hrdinové jsou prostě counterpicky na Kestiny, ale přeci ono se dá koupit prostě ten Dark Seal s tím Corrupting Potionem či Rejuvenation Potionem. Dá si koupit ten Doran Shield a tak dále. Dá si koupit ty prostředky, které jakoby ty AD hrdiny trochu zastaví. Navíc dá se dát hodně armoru do run, protože přeci jen Kessadin staví Rod of Ages, takže ty nemusíš brát ty scaling HP runy a tak dále. Stavíš si zóny už. Přesně tak. Takže Kessadin může docela snadno přežít tu laning phase, ale přeci jen jsou tam docela jasné věci, které Kessadin úplně, kterými nedisponuje, a soupeřící tým musí chápat, jak se vlastně Kessadin poráží. A musí soupeřící tým chápat, že to se používá timingovými pushy na Kessadina, který nemá wave clear. To se ale úplně, pozor, Charka, možná odkycený tady Weaver zvolal. Zůstává odříznut, používá účko, nakonec se stavuje zpátky. Stand United byla použita defenzivně a celou tu dobu Playoffs jsou úplně komfortně, farmí dál. No, navíc ta Stand United teď úplně nepřišla. Trochu desynchro na straně Cyber Gaming po netrefeném šípu od Sejna. No a není tam teleport. No, navíc není TP, ano, správně říkáš. Tak Playoffs jsou, teď pušují tu tier jedna věž na to play a pravděpodobně získají first break goldy. Jo, a úplně zdarma. Celou tu dobu Lipánek přemýšlí nad nějakým divem na botlane, ale není tam Arrow, ještě si na něj hodně počkají, není tam ani wall od Zeusáka. Tohle byl hodně špatný play od CG a stále je early game lead. Stalo. Nebo spíš dominance. Pozor, dobrý odchyt teď od Talia, sledujeme navíc kapitána Lipánka, TP okamžitě přichází od hrdina. Teleport, all in, mířený na Petersa, nakonec teleport zabezpečí. Play with Soul, je to double to TP, ten moment, Herdiny vdova, začínají chaseovat hráče, CG, je tady defenzivní repl, přichází Make it je v obětí, ale vo vdovi, který skáče zprava do leva, nakonec je rád, že přežívá, odskakuje pryč, Herdin dostal, vyflašovaný, ten kombo od Jarvana, najednou se Herdin by měl stáhnout zpátky, on ale o to nezajímá, on skáče mezi tři, bere jednoho hráče a hned utíká za svým týmem, to ale nejspíš bude stát život, poslední basic attack, od Sejna. No a teď Make It s naprosto sick flashem z toho Flak and Drag komba od Herdina. Nakonec přeci jen je to jeden za jednoho, dobrý teleport přichází od Herdina, já jsem byl trochu zmatený, protože jsem myslel, že tam jde sám, ale byl tam s nimi obdovač, oba dva soulangeri teď přicházejí na pomoc Charkovi a Petersovi, kteří i díky ním dokázali přežít. No a obrovská akce na botlane končí jeden za jednoho Playvisou, ale už předtím dokázali získat ty first break goldy. Velice dobrá early game. Teď od Playvisou, sice ta botlane už se trochu začíná prohlubovat ten rozdíl mezi oběma marksmeny, ale hlavní je, že Kessadin a Jarvan dokázali přežít velice dobře tuhle laning phase a jungler Playvisou zatím hraje velice dobře. Takže mluvili jsme o tom, o té morálce, jestli se pro Playoff Soul po té kruté porážce se dokáží zvednout hráči PVS, no, odpověď je, že ano. Navíc, teď přichází dive na Sejna. No, ale ne úplně dobře provedený, vyhozený Sonic Wave, netrefený Winter's Bite, Peters dostává all-in, dokonce flashuje zpátky, aby nedostal ten knock-up od Zeusáka. Je tedy použit flash, je použit arrow, fair trade od CG, ti zkoušeli kolaps na botlane. Teleport na Shenovi je připraven, Stand United nikoliv. Ještě chvíli si na něj počkáme, Herdin celou dobu pushuje top lane, Titanic Hydra dokončená, takže možná trochu problematická situace pro Citrona, který nemá dokončený žádný item, ale jakože žádný. Taky se snaží o to Titanic Hydru, překvapivě nešel pro Tiamat brzký, šel pro defenzivní staty. No a Charka najednou vytahuje dopředu s all-inem na Zeusáka, ví, že ten nemá cooldowny. Kill na 2v2 lince. Korny ani nebyl potřeba, jeho přítomnost tam byla irrelevantní. No. Takže teď on Gorny úplně nepomohl svým spolupráčem, tak a Playvisou by měli být schopni získat tu bottom lane, veš, i když pozor, pospíchá tam Make It a tady je dokonce ta Stain United, dobrý kick. Skvělá práce od Gornyho, je tam ale flash na Citronovi, nejspíš Peters zaplatí životem, Make It skáče po Gornym, který nemá energie a nemá ani životy, je nucený do flashe, Charka bez zůčka, tak tež pod náporem CG a tady chybí teleporty, přichází vdova proto pěšo, má samozřejmě nastakovaný Rift Walk a proto musí pracovat
bojovat s Manou. Celou tu dobu na top lane bojuje Zeusák a brání věž proti Herdinovi. No, celou dobu správně říkáš, Herdin pushuje tu top lane, ta už je pod polovinou životu. Cybergaming teď ve čtyři zůstávají na téhle Tyrena věži, kterou určitě získají, otázka, ale je, jestli Herdin tam neskusí nějaký dive na tu Talia, která nemá summoner. A Vdova měl spíš roamovat do top lane, ne do bot lane, když věděli, že ten play tam stejně nedokážou přečíslit. Když nebyla možnost to získat, tak alespoň právě jednu, dvě věže za to vzít, možná nějaký kill. Herdin ale traduje. Je to tedy trade killu, Stand United znovu na prázdno. Jenom Peters za tohle zaplatil životem a to není špatné pro Play with Soul. Rozdíl 3000 goldů, no a stále dominance na jejich straně. Vidíme, jestli i nadále Play with Soul dokáží držet toto nastolené tempo. Přichází push na mid lane, tam už pospíchá Cybergaming. Pozor, Arrow tam byl mířený na Charku a dobrý odchyt. A to je ono. Botlane CG nachází hned oba dva hráče. Charka se z tohohle nestihl dostat, nestihl vytrikovat Arrow a neměl lůčko k dispozici. Dva důležité piky a máme srovnáno na killy. 2-2, 5-5. Velice, tady jste mohli vidět to kombo Ash a Taliyah. Okamžitě na ten Arrow nám má samozřejmě garantovaný ten... Paní se mluvá, prostě nevím, jak se jmenuje ten spell, garantovaný to přihození od Taliyah ke svému celku. A přeci v této fázi hry Taliyah s tím malým počtem ability power si můžete šinout, kolik toho přeci na to jedno kombo trefené Zeusák dělá. No a to Cybergaming teď dokázali využít naplno. Ono ani ten ability power není potřeba. Potom v late game prostě už máš jenom ten crowd control a ten sám o sobě je hrozně silný. Takže... Playmake. Support pro Zeusáka zřejmě funguje naprosto skvěle. Právě to je kombinace s tou Ashkou. To je něco, co je potřeba zmínit. Že to je něco, co by teď Cybergaming měli naplno využívat. Prostě na cooldown házet na kohokoliv ten Arrow. A jestli Charka bude posílaný na mid lane, tak právě tam by se měl furt ten cheap používat. Já si myslím, že by bylo možná i dobré, kdyby Play with Soul teď posílali Cassidy na mid lane, protože ten samozřejmě má větší šanci tomu, že se tomu cheapu vyhne, než samotný Charka. Ale uvidíme. Samozřejmě teď dobrá práce od Play with Soul, získávají tu bottom lane věž. Citron se rozhodl stáhnout z téhle turety. No a... Až teprve teď pozor, dive na Herdina, ten je opicený. A all in, Herdin ještě stíhá flashovat, čeká na to kombo s vlajkou, dostává se až po druhou věž, tam po něm flashuje Zeusák, Illipánek, zbytek CG, rotuje směrem k top lane, tam by měli získat tuhle tu věž společně s tím killem na Herdina, Play with Soul úplně bez odpovědi. Tohle byl velký hate na Herdina, tam dokonce dva flashe i Arrow, vše použité jenom na odchycení Jarvan a ten přeci jen padá. Ale tady přichází push Play with Soul na midlane s Riv s Heraldem. Midlane číslo jedna věž už padá, ta druhá bude následovat Cybergaming. Teď okamžitě musí pospíchat, tady je Weaver Wall na odříznutí Play with Soul. 10 vteřin do Herdinovýho teleportu, přichází Stand United, najednou je to jenom o tom koupit čas. Charka si já použít účko, je ale pod náporem Make It a na toho se sesypal celý tým Play with Soul. Tady skáče Vdova, Citron v obětí čtyř hráčů, to je double kill pro Marksmana. Týmu Play with Soul, double kill pro Charku. A teď Make It společně s Citronem ani trochu nebyli na stejné vlně, co jejich ostatní spoluhráči. Zeusák tam dostal odchyceno, Sein vůbec se nedokázal přijat ke svým spoluhráčům, to samé kapitán Lipánek. Play with Soul na jeden poš. Získávají inhibitor na mid lane. No a velká, velká chyba přichází od CG. Tohle stálo víc, než bychom si dokázali představit. Jeden dobrý zátak z Rift s Heraldem. Stojí tři věže a inhibitor. To jenom potvrzuje, jak je tenhle objektiv strašně důležitý a jak dobře, i když ho soupeř získá, i když teďka jsou buffy goldy z něj, o 75, to 100 goldů, to je úplně jedno. Důležitý je pak neudělat chybu, když je Herald vyvolán. A pokud tu chybu uděláš, tak to stojí inhibitor automaticky v této metě, v tomhle nastavení. Ještě s těmi piky, které Play with Soul mají. No CG, z toho podle mě teďka jim jde hlava kolem, protože 30 vteřin, tři věže a inhibitor, za 30 vteřin. No, trochu se to nese v podobném duchu jako ta hra číslo jedna v tom smyslu, že je to hodně o některých pochybeních.
Teď se, a samozřejmě to o tom, kdo se dopustí pochybení většího. No a teď Cyber Gaming. Právě tou, tím nesynchrem, kterého se teď dopustili na mid lane, tak si hodně zatopili. Do budoucích časů, pozor, Herdin, teď face checkne. Jak Zeusáka, tak Kapitán. No, z tohohle se asi jen tak nedostane, zkouší to kombo, knock up na dva hráče, Lipánek ho pronásleduje nemá dál, flash. Herdin nemá flash, nevím, jak se z tohohle chce dostat. Asi nějak rampage Lipánek, ale musí recallovat, zbytek play ve sole na botlane. No, pushují to ty dva věž a hlavně, kdo musí recallovat, je Make It, ten je hodně důležitý, teď s tím Shenem. Tady je Citron úplně sám a tady tohle je úplně odezdávání free objective jenom na základě odchycení Herdina. Pozor, Natalia. Talia má zeď, tady by mohl přijít nepříjemný engage. Z toho se Charka nemá jak dostat, jedině flashem. Vdova samozřejmě je ready, protože ten si použije Rift Walk. Toto naštve. Úplně ale zapomínáme, že CG neustále musí bránit midlane, protože už tam prostě nemá inhibitor od 20. minuty. No, což teďka v podstatě zamezilo tomu, aby bránili ty věže. Přesně tak, mluvili jsme o tom, jak early game kompozici Cybergaming mají. Pozor, Peter tady se snaží odchytit Kapitán, pak a Zeusáka. Oh, all in na Zeusáka, Charka na killing spree. Ve 22. minutě play with soul, dávají call na Barona Nashora. Mají tam dobře vytvořenou vizi, pokládají tam tu control lardu a play with soul. Hledají další pick, hledají další kill. Peter pokryje celý Kalen svým štítem, blokuje damage, který byl mířen do Gorneo. A zase. Zase Cyber Gaming ukazují trochu menší. Pozor, dobrý Jarou přichází. A ten Rift Wall měl být spíš do strany, ne? Ale stejně Dovdova díky tomu uteče. Ještě tam zničí tu vizi. Přesto ale ten call na Barona tady nevíde ještě hrozně brzy. No já jsem tam chtěl mluvit o tom, že tam mohla úplně v klidu přijít ta Shenova ultimátka na Zeusáka a přeci jen s tím, jak Shenova ulti funguje, že samozřejmě ten štít je silnější s tím, jak ten target má málo životů, tak tam si myslím, že úplně v klidu Shen mohl zachránit Talia. Přáme k tomu, že tady přichází Arrow na ovdovače a jak Lucian, tak Elise, oba dva byli uzamčeni tam v tom prostoru pro Kragi. No, přeci jen ten Baron, o kterém ty jsi mluvil, tak padá právě teď, tady je ten call, Elise už pospíchá směrem tady tomuhle z toho objektivu. Jsou tam pokládané vardy, ten objektiv je na 5000, Lucian je hrozně daleko, to samé platí pro Ashe a vypadá to, že playvy jsou jdou na all-in. Ne, abych řekl, že jdou fightit, Lipánek je vyzouně, najednou vdova skáče zpátky do pitu, Corny jde na smite petl, získává tento kill, stejně jako Barona Nashora. Shutdown jde do kasičky vdovy a Herdinen tak mimochodem najde ještě Zeusák a 11. kill pro play with soul, Baron powerplay v 23. minutě. No a Cyber Gaming, ty začínají dostávat obehráno, nedokázali dostatečně v early game být aktivní a teď play with soul, začínají válec. A Make It, padák se mi jako další. CG, se rozpadají na všech stranách mapy z ničeho, nic to je. To je velmi si špatná hráči zpráva. Jsou mrtví a dokonce mají ten Baron Nashor, hráči Play with Soul, kteří teď můžou pushovat možná i na finish, ne nakonec se stáhnou. No a tady tohle je velice dobrá časová sekvence pro Play with Soul. Všechno zatím vychází, mid inhibitor se respawne, ale Play with Soul můžou jít znovu pushovat midlane. Teď mají takový gold lead, téměř 10 000 bezmála, že si můžou dovolit nakoupit ty krásné itemky navíc oproti svému soupeři. Charka je na tom hrozně dobře. No, těžké love zarobili Play with Soul. No a teď je to jenom o tom to ukončit. Skoro to vypadá, že se v prvním zápase Play with Soul potřebuje trochu rozehrát a že se pořádně rozklikali v té téměř hodinové hře. No teď Play with Soul dokázali kompletně jak je ten výraz? Kompletně a zamezit veškerým prostředkům, kterými Cyber Gaming v začátku disponovali. No a dokázali dobře ochránit svoji bottom lane a mid lane matchup taktéž relativně dobře play jsou zvládli a potom ukázali docela dobrý team play. Pozor, Ovdováš, ty tady najde navíc Citrona. A Citron už nakupoval, už vybíral ty pěkné itemy, které si donese a místo toho si možná jenom špatné skóre odnese. Citron je nakonec donucen do flashe i Shadow Dashem směrem k bázi. No jo, jak jinak. Citron prostě musel vzít nohy na ramena a je to cenný summoner spell, který může pomoct k odchytu některého z hráčů.
Protněme, že Herdy navíc staví hodně agresivně. Guardian Angel mu taky dodává nějaký ten attack damage. Jarvan sám o sobě teďka je schopný vymazat téměř kohokoliv ze CG až na samotného Shena, který zůstává jediným tankem a frontlinkou CG. A je to tady. Herdin otevírá fight, hledá ten katalysm, zabíjí okamžitě Lipánka ještě předtím, než něco stěl. Vdova potom najde Maketa. 40 vteřinový death timer a Play with Soul stále tancují okolo báze, zatímco Winter's Bite byl trefen, tam jde Herdin se svým GA, hledá Sejna společně se Zeusákem. Nakonec se Herdin otáčí ještě zpátky s Lajkou, protože ví, že Play with Soul no pro finish. A tohle jim opravdu vyjde. Podstatně svižnější hra, asi tak třetinový čas a finish ve prospěch Play with Soul. My půjdeme do zápasu číslo 3. No a nechci poukazovat na to, že Jarvan přichází pro Herdina, žádný Shen. A rázem je to krásná hra v podání Play with Soul. Dobře týmově zahraná bottom lane PVS dokázala přežít ten nápor toho piku, který zvolil pro sebe Cyber Gaming. A co víc, já si myslím, že do toho třetího zápasu se nám úplně promění ta pick-up-ban fáze zase do nějaké late game kompozice, zase uvidíme prostě dlouhý zápas, zase uvidíme něco, co mi teď bude hrát v uších a mě to úplně zmátne, ale je to v pohodě, guys. A zase uvidíme neúplně na laning phase tolik založené picky. No a Cyber Gaming teď přeci jen, sám si ty to říkal, že umí jenom 1-3 na split push. A tohle nebyl 1-3 na split push. Protože se tam ani nedostali. A protože se tam ani nedostali, ano, CG dostali neskutečně naklepáno na laning phase. Sice neopé na mid lane, a Make It získal ten 1-1 kill proti Vdoe, ten to trochu intí dneska, ale bottom lane se úplně totálně nepřeklonila na, Korny hrál na, taky skvěle. Cest, na směr týmu Cyber Gaming, a správně říkáš. Gorny se svým Lísinem, už druhý zápas v řadě, a ten svitavský rodák se chce kouknout do té fabriky. No a já se mu nedivím, věřte nebo ne. Team Play with Soul srovnává sérii na 1-1 a v takovém svěžném tempu, že po té 60-minutové hře máme pocit, jak kdyby zrovna skončil draft a už je srovnáno. Pojďme hodit slovo klukům na analýz desk, ti tentokrát nebudou mít až tolik práce, ale my se pojďme připravit na třetí rozhodující souboj. Dámy a pánové, druhý zápas je za námi. Nicméně Bronco, o mnoho kratší zápas, o mnoho méně akce, ale o to víc asi lepší podívaná pro fanoušky Play with Soul. První asi taková ta základní otázka. Co se změnilo, sakra? To bylo téměř hodina a jaký ten největší rozdíl mezi týmy, které teďka nastoupili a tvaří se úplně jinak? Ty jsi tam nějak vyrostl od toho minulého stupu. Možná to bude tím, že máš nějaký podložky pod nohama. Každopádně, co se... Tak musel jsem se o tak jsem malej, no. Co se změnilo, bylo to, že Pavlosu teďka přešli s lepším plánem do zápasu. A hlavně ta early game pro ně nebyla až tak špatná, i přesto, že Vdova umřel na midlane. 1v1, tak to dokázali korigovat. Gorny udělal výborné genky, výborně zahrál tu early game, hodně pomohl těm soulinkám, jak Herdinovi, tak právě Vdovovi. To tam hrál asi podle mě největší faktor. A jediné, co fungovalo Cybergaming, bylo to odchytání přes Ashku, přes tu Talia. To jim šlo docela dobře, ale to bylo tak nějak víceméně všechno.
Důležité další zmínit Gornagal. V první hře neměl prostor se prezentovat, druhá hra od Gornagala byla úplně co jiného. To byla de facto jeho early game. Určitě to byla jeho early game, kde pomohl prostě těm spoluhráčům a byl s tím Lee Sinem vidět. A jak se o tom už vlastně bavili kluci při komentování, Gorny nikdy v minulosti toho Lee Sina nehrál, ale bylo vidět, že on byl zatlačen tím, že hodně soupeřících týmů banovalo. Jeho silné picky, tak prostě přijat něco do svého champion poolu a ten Lee Sin v jeho rukách už vypadá docela dobře. Samozřejmě ještě asi není na úrovni jakého a podobně, ale je to prostě pick, který se nebojí picknout v playoff a ta presence tam od něj jednoznačně byla. Další důležitý moment je 19. minuta a to Herald Push. Přece s tím Herald Pushem de facto si myslím, že Plevicou si otevřeli celou tu hru? Určitě ten Herald vlastně rozhodl celý zápas, protože jsme se o tom bavili. Už v té první sérii jsem komentoval Sexnap, já jsem říkal, že výborně využitý Herald je klidně inhibitor. No a co se stalo, že Cybergaming zvolili rotaci na top lane. Vlastně investoval tam 4 hráče, nějaké flashe, aby odchytili Jarvana, zabili ho. A když Herdin šel k zemi, tak prostě zbytek jeho týmu se grupnul na midu. Vykástil tam Herald, když tam byly vlastně 4. A nikdo nebránil ten jejich push a Herald jakoby jednou čárnul do té midlane, tady ty tier jedničky, polovina životu dole. Pak tam... Ten teamfight tam následoval, o to horší byl ten scénář, ještě ano. Byl teamfight. A v tu chvíli vlastně, o co se pokusili CG, je rotace přes Talia Wall, přes Shen ultimátku. Jenže to už herně byl respawnutý, takže použil teleport zpátky. Prostě objevila se vlastně pětice. To byla to nebylo, ale. To byla taková jako vola, jakože odřízne. Bojte se, ale vlastně nic neuděláme. Že nemůžou utíkat, ale prostě co se stalo, že tam vyhráli. Playvisol ten teamfight a díky tomu sebrali inhibitor v 19. minutě, to jim neskutečně pomohlo, samozřejmě v tom zápase navíc sebrali velkou porci goldů, takže už Charka tam měl myslím, že 3 killy po té akci, Vdova na tom byl dobře, Herdin se tam taky spravil minimálně na nějaký asisty, pomohl prostě svým spoluhráčům a v tu chvíli už to pro mě vypadalo hodně dobře. Máme připravený ale replay, který by se měl zajímat a hlavně soustředit kolem teamfightu o toho Nashora, takže my se ho milé rádi pustíme a ten byl taktéž velmi důležitý. Tady vlastně to byl agresivní Nashor call, kdy Plevisou chtěli využít toho, že mají midlane inhibitor, tudíž si tím musí hodně bránit. No a tady kapitán Nepánek je tady hodně brzo. A teďka je to vlastně práce, bo někdo vyzvonil a to připadlo na Vdovu, který hraje Kasadina, má tam nízký kůl na ten skok, tady výborně. On skočí i napoukuje Lipánka a ten už se nestíhne ještě dostat do toho pitu. Tady si Gorny pohlídal ten smite, pak přijde ještě shutdown na kapitána Lipánka jako bonus. Ale důležité je opravdu to rozhodnutí, které přišlo. Je pak ještě může být to odchytávání těch killů a to už byla taková čistka, kterou Plevisol tady vymysleli. Každopádně nejdůležitější na tom bylo to rozhodnutí, prostě, že Vdova vyskočil z toho pitu agresivně, jenom aby vyzvonil tu Elise, jenom aby jakoby Gornemu koupil čas v tu chvíli, když už Elise byla na polovině a nestál přímo jakoby kapitán Lipánek vedle toho Nashor pitu, tak přišel ten call na burst Baron Nashora, když je na 2000 nějakých 500 životů a dokázali to včas, než se Elise dostala do toho pitu. No a s tím Nashor buffem, jedním ještě tím midlane inhibitorem a ještě tím, že pak dokázal Herdin odchytit Sejna, tak už to byl snadný push na topu z druhého inhibitoru a pak ukončení zápasu. Jak říkáš, bylo to už něco kolem 23. minuty, mnoho. Už se tak nestalo, tím pádem my už nemáme víc co k tomu říct, ale co k tomu budou říct hráči, přece jenom třetí zápas, bylo 3 série. To bude hodně nervy drásající a viděli jsme 2 scénáře. Jeden scénář velmi dlouhá hra, druhý scénář velmi krátká hra. Na co vsázíš? Myslíš, že opravdu zase se dočkáme té delší hry, anebo hráči to zkusí co nejrychleji ukončit? Kluci vsázeli na delší hru. Něco víc late, nějaká late kompozice. No, to bude hodně i podle těch piků. Já si myslím, že Plevicol se hodně oklepali po té první hře. Protože ta první hra byla hrozně moc chyb a teďka oni si jich úplně vyvarovali. Těch zbytečných chyb tam bylo minimum. A razu jsme viděli, že ten jejich herní projekt byl prostě třikrát lepší, když to Cybergaming vlastně hráli tak furt takovým tím sloppy stylem a tím pádem dostali prostě za 29 minut, nebo já nevím, jak dlouho to trvalo, vypleskáno. Byl to docela rychlý zápas, takže já si myslím, že aspoň za mě PWS budou favoriti v tom třetím zápase. Podle toho, jak se teďka prezentovali ve druhé hře, uvidíme CG samozřejmě. Taky prostě mají tam ty zkušenosti, mají tam ty hráči, kteří už mají nahráno, ale mně se ten jejich herní projev prostě dneska nelíbí. Ten první zápas mohli vyhrát oba celky a mohl to být klidně teďka 2-0 a už prostě mohli být venku. No, naprostou pravdu, my jsme rádi, že nás sledujete. Jestli chcete ještě podrobnější informace, co se týče statistik, co se týče veškerých hráčů a týmů, tak to vše na stránkách hitpoint.cz. No a my už si dáme tu pauzičku a počkáme si na poslední zápas. Já doufám, že nikam neodcházíte a budete se bavit další hrou a budete fandit, ať už je to Playvit Soul, a nebo ať už je to tým Cybergaming. Doufám, že máte svého favorita. I v chatu napište, komu fandíte a kdo je vaším favoritem. Zatím mějte se krásně. Na viděnou.
Mnozí z vás tohle ani nedoufali, ale přeci jenom Play with Soul a tým, kolem kterého bylo takové halo po neúspěšném začátku, po neúspěšném průběhu, po neúspěšném následném průběhu, nějakým zázrakem zvládli finish ligy, zvládli se probojovat do playoffs a nyní čelí Cybergaming v situaci 1-1. Celkem jsme viděli dvě hry, dohromady měli asi hodinu a půl. No, naprostý bizár nám tady vznikl. Aneb, je to takové poetické a prostě se to muselo stát. Půjdeme do úplně posledního zápasu, který rozhodne, kdo vlastně půjde do finále, kdo půjde do Svitavské fabriky. Takový ten detail, že jeden z těchto týmů musí jít proti ESUBě, to úplně vynechme teď. O tom nemluvme, ano, mluvme o tom, kdo se dostane tedy do fabriky. Jestli to bude Cybergaming, Play with Soul, pojďme se kouknout na bany. Cybergaming poprvé v sérii banují Cassidyna. Play with Soul své bany drží, ale co pak se nám tady změnilo? Lee Sin jde pro kapitána Lipánka a Kha'Zix jde pro Gornyho. A tudíž se nám tady začíná dost prohazovat, co vlastně hráči budou hrát. Navíc Thresh pro Zeusáka společně s Lušnem, který je flexpickem, jak jsme zjistili, pro Cybergaming. Takže uvidíme. Protože ten Brom, který tentokrát je piknutý pro Petrse, tak zatím má 100% winrate. No a přeci jen Brom je silný i právě do toho Thrashe. Takže Play with Soul opět zvolí tu Xayah, která Charkově seděla o mnoho víc než Ashka, kterou hrál v prvním zápase. No a jdeme do druhé banovací fáze. Takže botlinky a jungléři piknutí. Já bych se nedivil, kdyby Cybergaming zatargetovali tento play. Kdyby tam hodili toho Jarvise. Kdyby tam hodili toho Shena. A nedovolili tyhle ty hrdiny Herdinovi, protože přeci jen s tím Jarvanem to vážně Herdinovi jde. Vážně to spojení funguje. No a přeci jen Playmy jsou zase budou potřebovat nějakého frontlinera v momentě, kdy byl zvolený Kha'Zix. Takže chytrá věc je zabanovat právě toho Jarvana, toho Shena, ať tam není ta frontline, ale Cybergaming stihli nakonec. Tady přichází ten chat. No je první bána, otázka, jaký bude další a co vlastně Herdin má připraveného dál. Play with Soul měli týden téměř, nebo víceméně ano, měli týden na to natrénovat, na tento jediný den, na tuto jednu sérii. Takže měli 9 týdnů jakože, v těch Masters, ale... Ano, ale na tento konkrétní jediný BO3 duel na... měli týden. Ano, samozřejmě. Pokračujeme. A já nevěřím tomu, že Champion Pool Jeff Jungle byl právě jenom Lee Sin. Tady je ukázka, že to není jediný hrdina, který je připravený na sérii. A nevěřím tomu, že jenom Jarvan a jenom Shen. Já se vážně divím, že ten Gragas nepřichází. Že nepřichází ten Gragas pro Gornyho. Syndra nakonec přichází pro CG. Tady padne určitě Jarvan pro jednoho z týmu. Očekává bych blind pick pro Play with Soul. V momentě, kdy je zabanovaná Syndra a i ten Cassidyn, tak realitou se možná stane ten Vladimír pro ovdovače. Nebo ta Oriana, to jsou dva hrdinové, pro kterého půjde určitě Play with Soul. Tady je ten Jarvan zvolený. To asi je takový ten trochu no-brainer, který přichází. Možná, že Cintron půjde pro Renska. Máme, abych měl i do sportky. No a otázka je, co na midlane, protože blind pickovat Lucian. Já si myslím, že Lucian půjde pro Sejna. A že to bude Lucian Thresh bottom lane pro Cybergaming. A že Make It zvolí něco úplně jiného. A máme tady tedy blind pick Cassiopeia, což pro zbylý champion pool je docela dobré proti Ovdovačovi. Proti kompozičně, proti Jarvanu a Kha'Zixovi. To je trochu náročnější, ale ovdovač přeci jen, teď přemýšlí buď o Orianě, teda, dobře, kecám, Oriana je docela dobrý champ do Cassiopeia, pardon, ale já si myslím, že Playboy jsou spíše přemýšleli o tom Vladovi. Teď by tam měla přijít Oriana pro ovdovače a tady máme tedy potvrzeno. Tak moc s tím nesouhlasím. S čím pak? S blind pickem Cassiopeia, ale co jinýho? Je to Make It, hej. On to dá. No, dobře. Hrdina, kterého opravdu není těžké trestat za chyby.
přichází v kritický moment a na druhou stranu hrdina, který doumírá solo carry 1v10. Takže je to na Make Itovi, tak jak už to bylo několikrát. Mindfuck. Orianna půjde na top play na German Limit. Ale byl třeba taky ne. Jedno z toho to bude určitě. Nicméně nám zbývá 20 vteřin, než se pustíme do Luring Screenu a než se pustíme na Summoner's Rift. Poslední možnost si vydechnout, protože hádám, že během třetí hry BO3 série už moc prostoru nebude. Jeden z těchto dvou týmů s námi stráví víkend a s vámi taky konec konců ve Světavské fabrice. V sobotu uvidíme bojovat buď Play With Soul nebo Cyber Gaming. No. A jeden jediný zápas po dvou měsících o tom rozhodne. No a samozřejmě by víme, koho chat chce vidět ve finále, o tom není pochyb. Ačkoliv velice často tady přichází spoustu jakoby slovních ataků od fanoušků, ale hlavně i podpory pro Herdinův tým, tak já teď musím dát možná trochu klidu do srdcí právě fanoušku Play With Soul. Já se přiznám, že ten draft, který zvolil Play With Soul pro rozhodující hru, tak vyšel naprosto fantasticky. Mají úplně skvělou kompozici pro sebe a hlavně mají dobré hrdiny na všechny tři linky. Charka společně s Petersem hrají opět Xayu s Bromem, teď to budou mít o mnoho jednodušší, než to měli proti té Taliachášce, nebo jdou proti Lušnovi a Trashovi. A právě ten Brom je největší zarážka proti této dvojici. Orianna zvolená do Cassiopeii. Problémy Orianny, které se vázaly s Play With Soul, tak je, že se nedokázali Play With Soul dostat do late game. Tentokrát je to proti Cassiopeii a Orianna je právě díky tomu Dissonance hlavně na svém W velice dobrým pickem proti Cassiopeii. A navíc máme opět Jervana pro Herdina. Společně s Kazixem Ball Delivery je naprosto fantastický pro obdivovače, ať už to bude Jarvan, který skočí kupředu, nebo Kha'Zix. No a když se koukneme na druhý tým, na celek Cyber Gaming, jsou tam komfortní hrdinové. O tom není pochyb. Jsou tam i takeaway hrdinové, jako je třeba právě ten Lee Sin. Jestli to bude stačit, to je otázka. Očekával bych, že v tomto zápase opět CG půjdou do Camp Top Lane 24-7. Je tam ale Jarvan a to je hrdina, který docela dokáže utéct. Dámy a pánové, vážení diváci a fanoušci, ať už Hitpoint Masters nebo Cyber Gaming či Play With Soul, vzbuďte poslední zbytky energie a pojďte s námi uzavřít celou ligu Hitpoint Masters, neboť následně už nás čeká pouze samotné Hitpoint Finals. Cyber Gaming nebo Play With Soul v následujících minutách rozhodnou o svém osudu, jestli budou součástí té velké parády, která nás za pár dní čeká o víkendu, alebo nikoliv. CG na modré straně, Play With Soul na straně červené. No a pojďme tedy na to early game. Hodně nás bude zajímat, jak půjde Gornimu Kha'Zix. Mluvili jsme o tom během této série po celou její dobu, že Gorni je velice důležitým pro tým Play With Soul. Tentokrát bude hrát poprvé Kha'Zixe v Hitpoint Masters, dokonce playoffs. Vím ale moc dobře, že Gorni Kha'Zixe má docela rád. Jenom si na něho úplně přímo nevěřil. Jsem zvědav, jestli ale Play With Soul jako tým umí hrát s Kha'Zixem, protože přeci jen to je hodně agrochamp. A Play With Soul nejsou úplně zas tak agresivním celkem ze začátku. Takže jsem vážně zvědav, jak to Play With Soul s tímhle hrdinou půjde. To samé platí potom pro Cyber Gaming, protože kapitán Lipánek zvolil teď Lee Sina a on je spíše tím právě Kha'Zix Elise uživatelem než Lee Sinem, to je spíš taková jako jeho pozdní volba. Takže zase, dalo by se mluvit, že to je o junglerech, samozřejmě ne úplně. Gorny začíná na červeném buffu, nikoli na raptorech. Zajímavý. Většina Kha'Zixů přece jenom využívá ten plošný damage na svém 2TB. A proto, zvláště s Orianou, která může hodit nějaký ten command attack za předpokladu, že vdova s ním začne a to začal na raptory, tak je Kha'Zix schopný to vyčistit velmi rychle a bezpečně. A mít smite na red buff, ze kterého se dohýluje. Nicméně Gorny úplně vynechává raptor camp. Z red buffu míří právě na vlky a následný blue buff. Tří buffový začátek by tedy měl vyjít
pro oba dva junglery. Naposled to Lipošovi moc třeba nevyšlo, to asi víme všichni. Kdy Gorny díky agresivnímu piku v podobě Leesena byl schopný značně dominovat. Teď je ale věc jiná, oba dva jungleři mají agresivní pik, navíc, jak si správně řekl, byl to prostě takeaway. Jakože bylo evidentní, že Gorny prostě na tom Leesenu vyhrál fakt dobře. Ano, tak Cyber, to prostě Cyber Gaming pro tuhle poslední hru jednoznačně zacílili na Gornyho společně s obdovovačem, ten Cassidy Ben, který přišel. To bylo, že obdovač nám musí ukázat nějakého jiného hrdinu, navíc i Leesen byl dle CG velký problém. A přeci jen z toho komfortu Playvisou byli teď vytrženi. Na druhou stranu Playvisou zatím hrají ve velké pohodě, zvláště po tom druhém zápase. Gorny teď s pokusem jít dozad Cassiopeia, ale velice dobře teď. Si dal pozor Make It na jakoukoliv možnost ganku a tady je gank na bottom lane na Charku, tady je kapitán Lipárek. Hodně vytažení hráči, Playwave Soul přichází okamžitě flash, dobrý hook a v ten moment Charka musí použít svůj heal, skáče tam Sane, je to First Blood pro Cyber Gaming, oba dva teleporty, najednou Citron začíná mlátit Herdina, který se připojil na tuhle party malou chvíli před ním, to celé navíc Sane přežil, dobrý play od Cyber Gaming a výhoda od začátku. Přichází First Blood pro CG, Herdin teď přichází se svým teleportem, ale neměl úplně moc many a netrefuje tam své kombo. Samé ale platí pro Citrona, který úplně netrefil své W. Pozor, Odovač. Flash? Asi lagy. No, přece jenom byla možnost zapnout Ghost třeba tak před 5 minutama, než dostal veškerý ten damage. To jsou ty zlínský interneti. Ale Vdova si nechal v 1v1 situaci. Spálit Flash, nicméně přicházíme i... lala. Okej. Okay. Gank od Gornyho a to poškození. O enormní, které vyprodukoval Gorny do Make It a ten získává jak exhaust, tak flash. Takže ten trade nebyl až tak hrozný, ale... Bylo to teď hodně rozporuplné, to, co se stalo na midu. Teď bez flashe. Samozřejmě to dává velkou možnost pro Herdina se pokusit kouknout na midlane. A to je něco, co on rád s Jarvanem dělává, zvláště když má level 6. Jít na midlane. Punishnout hráče, který nemá svůj flash, pokusí se napušovat tu top lane vlnu creepu a samozřejmě potom zkusí nějaký ten gank, na který Make It, pokud sleduje třeba jeho stream nebo tak, tak samozřejmě by tady tohle měl Make It očekávat, že se může stát. Tím ale neříkám, že zrovna najít counterplay na něco takového je jednoduché, to rozhodně ne. Zvláště s Cassiopeou. No, Charka, všimněte si, že musel jít do nákupu na Kal, méně než ideální pro Xayah. A znovu je tam Lipánek. Prostě hard camp botlane. To je cesta pro Cyber Gaming, jak uspět. Pokud Hook dostane Peters, je velká pravděpodobnost, že ho to bude stát život. Pokud Hook dostane Charka, je docela jisté, že ho to bude stát život. No ale Playwave Soul trochu tuší neplechu. Přeci jen Saint se tady vytahuje na... Je to okatý, hrozně okatý. To okatý, ale způsobuje to, že soupeři ti botlane ztrácí teď hodně, protože hlavně v tom kontrolu na lane teď naprosto... Zor, Zeusak? A Gorny to tady zkouší znovu na midlane, damage by tam byl, teď Make It zapíná všechno, co může a Storm Raider Surge mu pomůže utéct pod věž. Okamžitě ten Storm Raider se aktivoval a díky němu dokázal teď Make It přežít na tople, jak je to tradování mezi Citronem a Herdinem. Herdin docela dostává na budku. Moc, co se CS týče, na tom dobře není. Level 6 dřív, flashe jsou k dispozici pro oba dva, ale bylo by to hodně. Agresivního Citrona. Já bych si třeba tady tenhle ten tower dive úplně nalajznul. A vidíme, jestli si ho třeba lajzne Citrona si úplně ne. Moc crowd kontrolu. Přece jenom Jarvan může udělat nějaký šílený play s vlajkou a pak odflashovat pryč. Nepočítá je, že nejspíš Citron úplně přesně neví, kdy Herdin dostane šestku, takže nedej bože, aby během toho diveu ještě dostal level 6 Jarvan. Pozor, Citron přichází na ten midlane gank. No ale Vdova hraje Ghost a to je docela dobrý, nicméně... Vdova! Můj bože, Vdova v obětí 4 hráčů ještě daleko, daleko utíkal, ale přeci jenom si tam pro něj došli hráči CG, kolaps botlane.
zajišťuje druhý kill. Velký problém pro PlaySoul. Mluvili jsme o tom kolapsu na midlane, který může přijít na midlanera bez flashe. Myslel jsem, že to bude tým PlaySoul. Nakonec ale Renekton získává ten pressure. Na té topside dobrý roam přichází od Citrona a ještě navíc od Zeusáka, který přichází, ačkoliv tam není trefený. Ten Death Sentence přichází na flashování od Citrona, zisk Mountain Drakea. Ten nejcennější Drake přichází pro Cybergaming společně s druhým killem pro ně. Takový krásný highlight escape mohl tady Vdova mít, ale Sane to už bylo moc. Přiběhl tam i poslední pátý hráč. Všech pět se na Vdovu sesypalo. Tam mu nebylo pomoci. Nicméně Make It už má exhaust, co nevidět bude mít flash. Takže ta agrese se bude jenom zvedat okolo midlane ze strany CG. A PlaySoul budou muset začít hrát opatrněji. Ta early game jim zatím vůbec nevychází. No právě. Poznání lepší early game od Cybergaming. Pozor, teď tam byl spatřený kapitán Lepánek Grompovi. Ježišmarja, se dlouho. A Grompovi. No a tudíž se okamžitě Citron musí stáhnout, má Dominus k dispozici, ale nemá flash. Uvidíme, jestli se třeba PlaySoul nepokusil nějaký tower dive. Spíš naopak, Citron odpušuje tu vlnu minionů pryč, tak aby nikdo netankoval věž. No, nebo spíš tak, aby každý tankoval věž v moment, kdyby se snažil o ten dive hnedka od počátku. Zatímco Vdova v tradech s Make Item, dobré využívání, Command Protect a Command Attack. To své W si samozřejmě Vdova nechával až na moment, kdyby po něm Make It vystartoval s trefeným poisonem. Musím říct, že zatím Make It dělá velice dobrou práci v tom neumírání, ale stojí ho to hodně farmy. To, že obdavač může se svojí Orianou v tomhle counter matchupu tlačit na Make It a zvláště s tím množstvím ginků, které Gorny dodal obdavačovi, tak je velký tlak dávaný na Make It, což vlastně je, jak jsme říkali, v tom preview celé série Star Player Cybergaming. Já dobře pro ně, že bottom lane se nám probouzí a kapitán Lipánek zase na bot lane pro změnu. Prostě camping bot lane, ale tentokrát to podle mě nevíde. Level 6 na Bromovi a Zaya, to je hrozně bezpečná linka. Zaya se stáhne pomocí svého účka, Brom na ní může skočit, pokrýt štítem, otevřít účkem, vyflashovat pryč. Tam je milion způsobů, jak tohleto přežít. Takže já si nemyslím, že Lipánek tohleto teď bude zkoušet. Byla by to až moc velká investice a risk, zvláště když ví, že Herdin už má teleport připravený. A víme, že teleport play od Jarvana bývá velmi silným, podobně jako tady tenhle ten pokus o play ze strany Gornio. Tohoto stojí jenom účko, stáhne se zpátky do bezpečí, chunkuje kapitána Lipánka pod polovinu životu. No, ten to teď hodně baitil pro svého supporta Zeusa, teď úplně netrefil svůj skillshot. No, důležité je zmínit, že Charka po tom neúplně dobrém startu, kdy dostal gank a musel jít pro Kal, tak dokázal stabilizovat tuhle laning phase. No a už dost taků z toho Kalu získal a začíná tam získávat docela solidní value. Teď přichází buy pro Lushna, který šel pro Blade of the Ruined King. Já už jsem viděl spoustu rozdílných Lushen buildů po té změně Black Cleaveru. Sám jsem experimentoval s hodně buildy. Jít čistě pro ten crit chance, pro Essence Reaver, pro Blade of the Ruined King. Musím říct, že se asi nejvíc oplatí mě teda alespoň ten Blade společně s rovnou do crit itemu, takový ten ten čam to staví. Takový ten prostě Blade crit build, no. Nevím, jak to nazvat jinak. Což úplně Black Weaver už není cool, jo? No, je to stále cool pro ultimátku, ale pozor, flash petrifying. No, ale naprosto skvělá Shockwave. Vdova je stejně schopný bojovat dál, podobně jako Lipánek, který je donucen do flashe. Tady ale Peters, Vdova si jde pro kill, se zaplým ghostem, flashuje dopředu, to je double kill pro Vdovovače na midlane. Pozor, se nemá ještě Sejna, ten tady zapne call-in. Jo, ale je tam účko od Charky, díky čemuž bude v pořádku. Doprovodí ho pod věž, dokonce i heal. Peters celou dobu teďka v obětí věže. Solo kill si vezme Zeusák. No, teď to Zeusák teda pořádně nakrájal, společně svěží, ale tak. Double kill jde pro Orianu, protože teď kapitánovi Lipánku a Makey to úplně nevychází. Ta akce na midlane. A jsou za to strestání a Peters tady přichází s tím jeho typickým roamem na midlane, který dělává několikrát. Pozor, Gorny je tady v zádech a přichází teleport, Gorny musí odskočit.
A ten teleport nebyl zrušen, Citron tedy na botlane, na botlane úplně nadarmo, pokud tam nenaflashuje Zeusák, ani tento nestíhá a pro jistotu v svůj flash použil Gorny, better safe than sorry, protože ví, že Herdin celou tu dobu pushuje top lane, to je first break pro ně. No, právě. Pro solo Jarvana navíc, to je dobrý. To bude first break pro Jarvana. Zatím to vychází po tom nevydařeném začátku playoff jsou docela dobře. Využívání toho silného midlane, pozor tady na flashování na obdolače. Grounded, skvělý hook a Zeusák nám předvádí naprosto perfektní práci. Škoda, ale to je velká škoda, že Thresh zase si sebral kill 3-0-1 pro Zeusáka. A já se vlátou si pro disku, já si hrozně příklu, povrtím kapesník někdo, help. To pak nejde, já jsem vlám. Děkuji. No tak. I to se stává, jsme jaký jenom lidi. No, věřte tomu nebude. No, tak jako tak, škoda, že ten kill nešel teď pro Cassiopeu hodně, by se Makeitovi hodil. A ještě on se teď snaží napušovat tu midlane, co nejdál by to šlo a chtěl by mít dostat peněz na Road of Ages. Super, nejsem jistý, jestli vůbec na ten Road of Ages dostat peněz má. Doufejme pro CG fanoušky, že jo. Já myslím, že už by mohl mít asistence, teďka Blue Buff, šafnul dvě vlny, k tomu kanon. Takže Road of Ages, která stojí 850, pokud se to neměnilo, pokud vím, 850 tuším. A my se vlastně můžeme podívat, kolik má goldu. Jo, 760. Tak přeci jenom mu tam ještě něco schází. No ale celkově ten poměr goldů hodně nevýhodný vůči Orianě. Je tam 700 goldů deficit, vdova je na tom fakt dost dobře. A dostal se na Morellonomicon, Dark Seal a Doran Ring hodně brzo. Tak znamená, že už teď tam hrozí all-inem a dostatečným damagem, zvláště s levelem 11. A bude jenom hůř. Ano, co se týče toho Road of Ages 850. Takže tam jste viděli, že byl na 750 Makeit, což je hodně unlucky. A teď vidíte ten pokus, teda ten buy, dobrý hook teď na Charku. Hrozně moc poškození, Charka musí flashovat, za ním flashuje Sein. Charka se z tohohle nemá jak dostat. Sein stažený tou lanternou, respektive Dark Passage. Nezastavitelný Herdin je následován Kornym. Ti perou jeden kill, najednou Zeusák v obětí Play of Soul. To je shutdown pro Peterse. No a ještě lepší, přichází TP od Herdina na bottom lane, sice Sein tam přichází s velice dobrým playem, společně se Zeusákem se podaří zabít Charku, ale Herdin teď přichází se skvělým teleportem na bottom lane, bere si dvě asistence, Gorny byl ve správném místě ve správný čas. Playve Soul získávají dva killy a druhou věž, to samozřejmě bude vytradováno, ale na top lane. Tady přichází kapitán Lepánek na midlane, snaha nějak zapušovat od strany obdovovače, ale to není vůbec jednoduché. Ne, není, a navíc je tam Shockwave, která může být úplně v klidu použita na Wave Clear, což jsme viděli především v LCS zápasech, že velmi častokrát takhle používáno, nicméně Peters odskakuje směrem k Drakovi, tam je blokován dobrý kick, ale Gorny, kolik damage tam vysypal? Lipánka. Zatím Kha'Zix's pick funguje velmi dobře pro Play with Soul. Celkově Gorny tuhle série hraje opravdu dobře. Ano, to je naprostá pravda. Potvrzuje to, že statisticky on je tím star playerem Play with Soul. Samozřejmě všechny staty můžete najít na stránkách Hitpointu, abyste mohli si to vlastně všechno ověřit a skutečně Gorny. I v této sérii, jak jsme říkali, se chce hodně podívat sem opět na stage. A ostatně pro celou organizaci ESOBY by to byla velká výhra, když by se oba dva jejich celky dostali do tedy toho finále a navíc proti sobě. Herdin to říkal na streamu tisíckrát už, buďte v klidu, guys. No a Cyber Gaming teď, přeci jen budou se snažit pushovat midlane a nějak zastavit obdovovače, protože ten možná. Začnou hráči Play with Soul posílat na bottom lane a tím co
Charka bude... Oh, pozor, dobrý hook, velice dobrý. A netka grounded, vdova nesil vůbec nic, Peters tam přiskakuje, ale hrozně pozdě, nakonec účko používá na disengage, flashuje přes ten box od Thresha a pronásleduje ho Sane, hledá tam ten damage, no ale nestačí, najednou Charka díky účku ještě rootne make ita, společně s Lipánkem, ti utíkají zpátky, ale tady je Herdin. To by mohlo být ještě docela špatné kombo, netrefené na make ita, Katalysm tam musí být zrušena v ten moment, nepovedený kick. No a možná trochu začíná přibývat nervozita. Jak Herdin netrefuje své kombo, tak to samé se teď stalo kapitánovi Lipánkovi. Netrefený kick, vše začalo, ale skvělým desentence od Zeusáka směrem na obdovovače, ten nestíhá zareagovat. A Cyber Gaming získávají pick-up, ale nemyslím si, že z toho získávají věž na midlane, protože tady je připravený stále ještě Charka. Mohli zkusit Heralda alespoň získat, i když to by přece jenom trochu trvalo. Zeusák tady háže nějaký hooky, zkouší predikovat pohyb soupeře, ale to se úplně nedaří a hra začíná nabírat na obrátkách. 6-4 téměř. Úplně vyrovnaná. Objektivy, jako jsou draci, sice jdou pro Cybergaming, věže naopak pro Play with Soul. Lidský faktor funguje a šlape. Lidi dělají chyby a hráči nám to teďka ukazují úplně nádherně na Riftu. Zvláště v situacích, kdy může jeden teamfight rozhodnout o jejich dvouměsíčním snažení. Tím Play with Soul ale se daří dostat do jakoby pozdější, přece jen oba, říkali jsme před začátkem tohoto třetího zápasu, že pravděpodobně oba dva celky půjdou pro spíše late game kompozice, je to ukázáno těmi control mages zvolenými na midlane. Jak Oriana, tak Cassiopeia jsou přece jen control mágové, můžeme očekávat, že oba dva celky se budou chtít dostat do těch pozdějších fází hry, zatím se to daří relativně obstojně oběma celkům. A hlavně budeme moci vidět konečně ovdovačovou Orianu v late game. Kolikrát jsme mluvili tady v Masters, že se tam nikdy Play with Soul s tímhle pickem nedostanou, ale přeci jen je faktem, že co se solo queue týče, tak Oriana je nejčastěji hraným pickem pro ovdovače. Takže uvidíme, jak vlastně on dokáže s tímhle hrdinou zahrát. Do něho mám tedy velkou naději, protože přeci jen má ten setup naprosto fantastický, díky tomu Jervampiku. Jo, půjde tam točit ty boss. Wow. A hodně nebezpečný hook. Gorny se snaží utéct na druhou stranu, tam je Peters. Dobrý disengage a forsnutí. Účka na Zeusákovi, který nám taky předvádí neskutečný zápas. U všech 6 killů byl on. Přesně tak, škoda, ale teď, že Zeusák použil ten flame mimo z té miasmy, na které byl Gorny grounded, tak jako tak on nepoužil ultimátku, ale dobrá volba escapeu pro Gornyho. No teď Cyber Gaming by možná mohli ztratit tu midlane věž, protože Sane šel do báze o trochu dříve. Já koukám, ano, a samozřejmě za malou chvíli by měli okamžitě použít hráči Play with Soul Rives Heralda, což se zatím neděje. Gorny, použij ten buff. Teď nebo nikdy, bro. No, on čas tiká, Herald za chvíli nebude. Přeci jenom už tam tiká ten 4minutový timer, my ho bohužel nevidíme, jsme teď zjistili. No, musíš kliknout na Kazexe samotného. Tamhle vidíš, že teď je to v polovině. V polovině, dobrá. 2 minuty tady zbývají. Play Soul mají 2 minuty na to, aby otevřeli. Já jsem očekával, že někde Gorny, dobrou situaci. Já jsem očekával, že Gorny to možná hodí na tu botlane, kde se nacházel a byla tam dobrá vlna creepů i pro Herdina. Proto jsem říkal, že jsem očekával vážně vykasí toho Heralda. A že by, ono by to způsobilo totiž rotaci okamžitou Cyber Gaming z toho midu na bránění bottom lane, čímž by se otevřela midlina Play with Soul, by možná technicky za to i mohli někoho odchytit v džungli. A nebo vzít věž. A nebo, no vzít, no, ta věž má tak málo, že by prostě akorát začali rotovat směrem na bottom lane a mohli by vyvolat teamfight. To se ale neděje, to je všechno co by kdyby. No a tak pravděpodobně uvidíme Rives Heralda vykástěného někde na midlane asi. Teď se všimněte, že okamžitě Gorny začíná pingovat, že guys, už není čas pojďme čekat. Si všimnout, švihnout. Šlehnu. No. Pojďme si šlehnout. Druhý. Play with Soul ví, že není na výběr. Oni ale nechtějí použít toho Heralda na tady tuhletu věž.
Tak ho použiju tady na tobě. Ale stejně ho budou muset použít na tady tohle tobě. Skvělý hook! Chycený Charka, znovu je to Zeusák, ta věž sice padá, ale stojí to dva hráče, playu solo život! Zeusák! Právě teď, nová akvizice Cybergaming táhne CG směrem na Hitpoint Finals. Ten dává ale hrozný carry, ten kluk 4-1-4. Pro Trashe zase hook na klíčový target a navíc ten call zní jít na Barona Nashora. Oriana má stále dispozici Shockwave, tady je teleport od Herdina a CG by měli začít hodně rychle utíkat. A ten teleport se netváří, ale pozor, že by měl být to typ je přerušený od Renektona. Ale je tam pořád ten ball, že vychází Shockwave na tři hráče, Lipárek padá k zemi a najednou je to jeden na druhý kill pro Player Soul. Začíná chaseovat alespoň Sane, toho jednoho, co přežil, to byl Korny, který měl flash, Jola to ještě otáčí zpátky. Vypadá to, že chce za každou cenu Sejna najít, ale musela tady přijít pauza, neboť Lipárek evidentně naráží na problémy s internetem. What is happening? Kam šel kapitán Lipárek? Přichází okamžitá pauza, já vůbec nevím, co se může dít. Teď na TeamSpeaku Cybergaming, skvělá Shockwave, přichází od toho dovače na tři hráče. Max Range. Max Range, přesně tak, všechno to stáhne, vcucne. Proti hráče. No a já teď vážně nevím, jestli to byl problém s internetem, přeci jen to skoro vypadalo, že já jsem myslel, že bylo docela jasné, že se CG začalo stahovat, ale skutečně to vypadalo, že se kapitán Lipánek nestahoval z toho pitu. A že přestal jakoby komunikovat a tudíž možná vážně to DC působilo, že já už slyším zase hru. A možná právě to DC způsobilo, že Cybergaming sami chtěli pomoct svému junglerovi a tak zůstali, no a perfektní. Se můžeme podívat ještě jednou, páč máme replay. No koukněme se teďkon, Zeusák ví, že pojďme se stahovat, Sein ví, že pojďme se stahovat. Makeit se snažil dostat mimo range, ale kapitán Lipánek celou dobu je zafokusovaný na Barona Nashora, takže skutečně tento moment je potřeba zmínit, že měl kapitán Lipánek DC. Zatímco se tam nahání oba dva top laneři a Herdinovi se podaří utéct a to je tak hrozně... Quick escape! Ano, epic escape, ale je to hrozně unlucky pro Cybergaming, že jsme měli asi 1000 pauz kvůli problému s internetem od vdovy a v ten nejklíčovější moment přijde DC pro kapitána Lipánka. A což je vlastně jungler, který sám má říkat, co vlastně budeme dělat u Barona, a je to shotcaller CG. A CG tam očividně čekali na nějaký call, ten nepřišel a všichni tam zůstali stát, jak tvrdé jí. Double kill a nejspíš se jen uteče, takže by to nemuselo být až tak tragické, pokud Player Soul díky tomu nezískají Barona sami. Ale tam není Mountain Drake ani DPS a je hodně brzy, takže myslím, že ani ten scénář nenastane. Není to tady nic kritického pro CG. Akorát je to prostě další čas pro Player Soul, kteří si scalují se svou Orianou vesele dál a se svou Zion na botlane. Je přece jenom pravda, že jsme říkali, že oba dva týmy chtějí hrát pozdější fáze hry, ale vzhledem k tomu, co mají na midu, není to úplně pravda na ostatních linkách. Renekton bude jenom Renekton. Lee Sin taky už bude jenom takový kickbot a botlane prostě nepřeskaluje tu dvojici s Bromem a Zion. Obzvláště Zion je late game velmi silný carry. Na druhou stranu... Cybergaming mají docela slušnou kombinaci, která dokáže profitovat z toho, že hráči playvy jsou musí jakoby nabíhat do nich, že oni vždycky budou tím iniciátorem, ale zase na druhou stranu si se obědují kedyčka, nechají chytit kataklizmem a shockwave, tak tam není žádná diskuze. No a nevím, jestli, jak to vypadá s kapitánem Lipánkem, který tedy skutečně má DC. Skutečně tohle se byl jeden z klíčových momentů o postup a tam Baron Nashor z toho Baron Nashor z toho určitě nebude pro Playvy Soul, protože přeci jen Brom a Xayah byli mrtví. Takže to byl vlastně ten popud, proč šli Cybergaming pro ten call na Barona. Ale velké neštěstí, prosím, že skutku. No, snad se ten problém vyřeší co nejdřív, ale... Začíná to být docela ostrý, začínají se podpalovat paty, abych tak nějak řekl. A myslím si, že daleko víc, to vnímají ještě hráči, ani ne my. A jak dlouho Lipoš spadl, Unluck, Few, těžko povedať, tak
5 minut. Minut. Umíte někdo slovensky? Hele. Ta je špatná zpráva. To je další. Tudíž my budeme čekat, než se samozřejmě těch 5 minut skončí. No a samozřejmě stav série 1-1 mezi CG a Play with Soul. Pro ty z vás, kteří třeba přišli až to je teď, dobrá zpráva. Tak abychom zrekapitulovali, co vlastně se dneska událo, zatímco my budeme čekat, tak hráči Extatusu dokázali porazit Revital Gaming 2-0 a získali pro sebe ten třetí seed tiebreakeru mezi eSubou a Inside Games. eSuba vyhrála 1-0, zatímco nám tady náš pan produkční bude chodit mezi kamerou a vy budete vidět záda nějakého blondiáka. No a teď máme stav 1-1 a toto je souboj tedy o poslední postupový slot sem do Svitavské fabriky, kde se tady setkáme zase o víkendu. Bylo by taky slušné připomenout, právě je to již tento víkend, na začátku měsíce 1. a 2. července. No a lístky můžete samozřejmě zakoupit na shop.itpoint.cz, abyste si akci užili společně s námi, se eSubou, s Extatusem, s Inside Games a buď ze Cybergaming nebo z Play with Soul. Taky můžeme podotknout, že lístky jdou koupit ne ve VIP formátu, ale v klasickém formátu, samozřejmě i na místě. To by bylo asi tak od nás teď vše a myslím, že můžeme pomalu předat slovo na Analyst Desk a počkat si, než se podaří Lipánkovi opravit interneti. Samozřejmě nepřijdete ani o minutu zápasu Cybergaming a Play with Soul, nemějte strach. Kluci, je to vaše. Bronko, naší milou povinností je tedy tak ohlédnout. Můžeme možná zkusit i celý den, co pak se mě líbí? Ne, já jsem se ohlédnul, že jo? Pojď. Dobrý. No ale pojďme si teda připomenout, co zatím viděli. Tyjo, Zeusákovi tak lítá, takový jako Madlife? No, Zeusákovi ty hooky lítají hodně dobře, je to hlavně on, který drží Cybergaming nad vodou v tom zápase, protože veškeré ty play, které se tam dějí, nachází on výborné roamy na midlane v early game. Že tam dvakrát prostě sám svým roamem usmrtil vdovu, teďka tam odchytával charku a opravdu vymýšlel všechny ty play. Viděli jste sami, kapitán Lipánek tam dostal teďka ten nepříjemný disconnect v tom na shorpitu, takže tankoval na shora, že tam byl AFK Sol, víceméně pak ještě dostal tu arena shock, což samozřejmě ani jakoby hráči PvS se nemohli vidět, protože tam neměli vizi, takže se nešli do toho, že Lee Sin je DC. A ono ani hráči CG si to nešli, dokud Lipánek neumřel a napsal jim tom, že to lívnu. To je takže špaté, když ti chybí jako jungler a ty se nepřijmeš. No, jako, hlavně to byla celá příjemná situace, no, naštěstí. Jako kdy to třeba bylo někde v jeho jungli, tak čertovem, ale zrovna v situaci, kdy to je nejméně vhodné, hraje se o postup, je to třetí zápas, je to u Nashora a už to vypadá, že tedy pomalu, ale jestli bychom mohli dostat obraz a zase je to zvláštní situace, padli z toho killy pro Orianu, což do jisté míry může mít zase nějaký ten vliv. Těžko říct, jak se s tím hráči budou vypořádat, přece jenom je to nepříjemné, ale je potřeba adaptovat se, to správný slovíčko, asi se tím jak moc nechat rozhodit a stále hrát to svoje. Teďka Revital předvádí skvělou hru a kluci jsou tedy připraveni pro to, aby pokračovali v té BL3 sérii. Tak pojďte a užijte si s námi tu třetí hru. Tak my samozřejmě jsme ready, díky za velice krátký analýz desk a pojďme tedy zpět do zápasu. Už jsme se i trochu poposunuli, takže velice rychlá rekapitulace. Viděli jste tu shockwave, Baron na Shorpitu, kdy Ovdehovač získal double kill, nic dalšího se neudálo mezi oběma celky. Baron na Shor stále stojí, všichni hráči uživí, takže vůbec o nic jste nepřišli. CG tedy mají zpět svého junglera a my tedy pokračujeme dále. 3-3 Lucian společně s 4-2-4 Zeusákem, bottom lane CG je jejich největší zbraň. Pro tým Play with Soul je to potom zatím skvěle hrající Ovdehovač se svojí Orianou a hlavně už s dvěma důležitými itemy. Je to tak. Luden Seacle stejně jako Morelonomicon a penetrační boty dokončeny, k tomu nějaké staky na Dark Sealu a Doran Ring.
To je pořádná porce damage, kterou už tady má vdova pro svůj tým vyškatulkovanou. Na druhou stranu za stolek Make It nezaostává. Konec konců mrkněme na tom po finanční stránce. Máme malá ztráta. Nějaký pech asi 30. Ty killy tam samozřejmě schází, ale nemyslím si, že deficit bude až tak velký. A navíc Play With Soul teďka v tento moment získávají důležitý objektiv. Získávají pro sebe prvního Drakea, dobré pro staky a dobré pro bonusy. Flare Soul stejně potřebují víc než toho Drakea, tak ten powerplay, proto kolem něj začínají tancovat. Přece jenom většinou bývá zvykem, že Baron Ashor iniciuje to vedení v midgame anebo v late game daného týmu automaticky. V těchto minutách úplně nejklíčovější. Což samozřejmě teď hraje do karet spíš CG, protože mají Cassiopeu, i když Play With Soul už taky mají Mountain Drakea. Právě ten Mountain Drake, který byl teď dorovnán pro PVS, tak oběma dává oběma týmům. Oběma týmům. Děkuji, ano. Po XX hodinách non-stop mluvení se to začíná trochu plíst, if you know what I mean. Samozřejmě oběma týmům dává stejnou šanci na to získat Barona Nashora. Teď Cyber Gaming zatím defenzivně se snaží čistit vardy, které tady Play With Soul začaly pokládat do soupeřící jungle. Trochu škoda, že Play With Soul nejdou i trochu lobby do té jungle, bránit třeba i tu vizi. Tuto plane i midlane měli oboje napošovanou. Takže docela zadarmo teď Play With Soul odezdávají ten vision control, který se tady získali, což je trochu škoda. No a tak si akorát jdou zpět a teď takové ty tanečky kolem Barona, kolikrát už jsme o tom mluvili, že ono je to celé o tom. Napušovat vlnu minionu, pak jít dát vizi, pak zase pušnout vlnu minionu a bránit hlavně tu vizi. Ono je jedno položit vardy, druhá věc je i ubránit, ačkoliv samozřejmě mnozí z vás vyznáváte kult s názvem Vardy nedávají damage, tak oni jsou teď docela důležité pro oba dva celky a pozor, Peters tady možná odchytí Make It. No, tady by Make It vůbec být neměl, ale stejně tak by tam neměl být Gorny ani Peters. Peters odskakuje přes zeď a stahuje se za ostatními z Play With Soul, kteří tancují okolo řeky. No, přeci jen Brom. Já si ten nejideálnější target, který může takhle chodit do soupeřící jungle. A zase, Peters tam teda si na jolíčko vleze do soupeřící jungle, dá tam nějakou vizi. Samozřejmě jeden sweeper a ta vize je pryč. Teda zatím ještě ne, protože jsou tam ty cooldowny, ale teď tady přijde kapitán Lipánek a pokud sledoval, kde vlastně byl Peters, tak tam akorát použije ten sweeper a ty vardy jsou pryč. I když, sledujte, jak Play With Soul teď ve čtyřech se snaží pušnout tu tier 2 věž, ale kompletně přenechávají kontrolu nad midem. Oba dva midlaneři musí okamžitě pospíchat, nebo se CG musí stáhnout. No a teď je vidět, že to je skutečně šachová partie. Ani, a možná začněme i mluvit o tom, že svázaná nervozitou, protože víme, jak důležitý tohle je rozhodující zápas o postup a vidíme, že od toho nechci říct nekontrolovatelného, ale velice agresivního pojetí obou týmů v prvním i druhém zápase teď se začínáme dostávat do té trpělivější fáze, do takové té nervozitou svázané fáze, kdy ani jeden celek nechce udělat chybu, ale eventuálně někdo něco bude muset udělat. A nebo ne. A nebo ne. A co když ne? Tak, tady budeme ještě 80 minut koukat, jak se farmí minioni. A nebo Herdin bude odchycený Zeusákem. A přijde Zeusák a začne tady zase točit toč. A zatímco Make It je forsnutý do báze, asi nejsem jistý, jestli je moudré, že právě teď Zeusák na botlane. Tohle by měl být jednoznačný Baron Call. Pro tým Play With Soul. Make It není k dispozici. Stejně tak není k dispozici Zeusák ani Citron. Citron má ale teleport. Nakonec tady jde Lipánek na facecheck. Play With Soul už by dávno měli dávat Barona, oni ale mají strach. A tohle ta nervozita, která přichází, tohle to by byl normálně Baron. Nebyli si na 100% jistí, že můžou pro toho Barona jít. A tudíž, zatímco v normální, regulérní části Hitpoint Masters by Play With Soul pro tento call šli na 1000%, dnes nikoliv. A Play With Soul stahují svoji ruku. Bojí se o... Herdin? Dávaj pozor, nenakupuj. Ani tě krokodýl. No, tím pádem nemůže přijít žádný opening. Tady nakonec byl, ale na druhé straně mapy.
Luke netrefený na obdolovače a Shockwave podchytává Zeusáka, přichází teleport. Playoff Soul by se ale měli stáhnout, oni se prochází po té miasmě, jako by to bylo dětský brouzdaliště. Tady je položená Varda, teleport od Herdina, nakonec je to Citron, který má problémy a je nucen se stáhnout. Po něm jde Herdin hluboko mezi tři hráče, je tam sám, ale má GA a přichází i zbytek týmu Playoff Soul. Petrifying Gaze na tři hráče, najednou Playoff Soul se rozpadají na kámen, úplně z ničeho nic, je tam Doně, sype Make It, jeden spal za druhým, zůstává tu Herdin sám mezi Zeusákem a Sejnem, kombo Prisionem za vdovou, pokus o nějaký play ze strany Player Soul je tady možný, ale je to až moc riskantní, Herdin má stále GA, vlajka kombo jde nakonec směrem k midline, Player Soul utíkají. Make It je absolutní god. Teď úplně smazal všechny hráče Playvisou, kteří se mu postavili čelem. Tři kily šly v kombinaci s tím Lísinem a samozřejmě Sejnem, který tam se svým Lúšnem taktéž hodně udělal. Dobrý positioning si Sejn držel se svým Lúšnem, ačkoliv ten teamfight začal velice dobře po Playvisou, protože Citron tam teď naběhl trochu jako splašený kůň, tak přeci jen Make It našel ten svůj moment na naprosto fantastickou Petrifying Gaze. A tak Playvisou, kteří už se viděli s vidinou Barona Nashora, teď přeci jen toho Barona nezískávají. Získávají Fernal Drakea, nebo přeci jen... Lipánek, kde totální jolo, tady je Citron, sleduj se jinak, přiskakuje, najednou Herdin do něj háže kombo, Playoff Soul a hrají kolem sebe, kolem svých carry, tam je Shockwave na tři hráče, najednou je to vdova, který dělá playmake ve fightu společně s Herdinem, to kombo pro Playoff Soul vychází skvěle, to je triple kill pro obdobovače, Inferno Drake to Play with Soul si jdou pro svou dominanci. No a Play with Soul teď dokázali uhrát tento teamfight, to ten Guardian Angel od Herdina způsobil, že Play with Soul naprosto vyhrávají tým Gordy. Kolik mu zbylo? Calculate, to měl spočítaný, prostě tě v klidu, jo, no, bude z toho teď věš, ale tímto Gorny připravuje play with solo šanci na zisk Barona Nashora. No a ta pauza nám začala pořádně startovat tenhle třetí zápas. Dva velké teamfighty, ze kterých ani o jednom nemůžeme tvrdit, že jeden celek má větší výhodu než ten druhý. Skoro 11-11, konec konců, všechno jenom utvrzuje. Dva draci, každý tým má svého Mountain Drakea. Děje se to opravdu hodně teď na mapě. A nevypadá to, že by se to mělo změnit. No, OK. Jedem dál. Playoff Soul berou Barona bez jakéhokoliv kontestu ze strany Cyber Gaming. Powerplay pro Playoff Soul. Cyber Gaming neočekávali, že by ten Baron mohl padnout takhle hrozně rychle. Přeci jen je to Xayah společně s Kha'Zixem, takže... ten Baron Nashor je hodně rychlý od Playoff Soul, jak jste mohli vidět. Oh, pozor, Herdy nemá flash. Ta vlajka, no jasně, Olin. Z tohohle se asi jen tak nedostane, ještě no, dostává ten kick. Byl odkopnut pryč, hledá Katalism, Colin na Make It a vypadal nebezpečně, ale Cyber velká Gaming chyba, velmi chyba. Chytře tohle zahrali. Tohle nemůže Herdia udělat, všimněte si. Xayah společně s Bromem teprve v bázi. Bottom lane absolutně nenapušovaná od Playoff Soul. Nikdo nebyl spatřený na mapě. Takhle pušovat tu tier 2 věž solo, to se nemůže stát, zvláště když nemám flash, spolehat se pouze na to kombo. Dobrý odchyt přichází od Cyber Gamy stále, ale Baron Nashor na čtyřech členech. Playoff Soul teďko není k dispozici Petrifying Gaze, takže by Cyber Gamy měli čistě akorát bránit. Až se Herdin resne, na druhou stranu bude mít teleport. Playoff Soul, když se nenechají teď naengageovat a znovu to nebude Zeusa, který najde nějaký carry hook pro Cyber Gaming, tak by tam mohl přijít TP play. Herdin bude co nevidět naživu, vdova navíc začíná chaseovat Citrona. Asi nejsem jistý, jestli do něj bude mít až tak velký damage, vzhledem k tomu, že Dominus i Stone Skin je připravený. Ale... Co? Co teď myslíš? Stone Skin je ten item, ne? Dargo Stoneplate, myslím. Jo, Stoneplate, promiň. Aha, fajn. Ano, pro oba dva top lanery. A samozřejmě ohromná hodnota tohohle itemu. A jsem přeci jen Citron a Herdin teď. Oba dva budou akorát vytvářet tu frontline. No, pojďme sledovat ten push. Playvy jsou zatím s Baronem Nashorem toho moc neudělali. A za malou chvíli už bude na 3/4 času vypotřebované tento buff. Takže CG by reálně mohli ztratit pouze tuto jednu botovou věž.
I když Herdin je stále na top lane, jeden dobrý hook nebo nějaké to odchycení na ovdovače. A jsem se války. Herdin zvedá agresi na top lane, už pušuje dál, tentokrát no, to bude ta týdva věž, tam pospíchá Citron, ale ten přidáš moc pozdě, takže jedna věž už by šla na ten baronášor play, pravděpodobně i druhá, takže dvě věže sumář pro playvě jsou na tohohle z toho barona, což je samozřejmě hodně peněz a projeví se to v těch itemech. Hlavně konkrétně na topu, celý jeden item momentálně vede Herdin v porovnání s Renektorem. Charka normálně může použít účko v Miasmě, že? Zaya může použít účko v Miasmě. Přece jenom tentokrát tady nejsou Caitlyn pasti, do kterých by se Charka mohl umotat. Hraje Hrdinu s panickým tlačítkem R, takže když si nejseš jistý, jestli náhodou se něco nepokazí, zmáčkneš R a je to OK. Něco jako když hraješ Eka. A to zatím Charkovi s Petersem na botlane sice svědčí, ale tuto hru 0-4-5 Charka. Tady jenom proto, aby dodával ten damage do věží, alespoň zatím, a ono to stačí. Pozor, Zeusa jde kopředu. To nevím, jestli úplně chtěl, vyflashoval Shockwave, sleduj ten damage, který dostává Sein, zvláště po tom knock-upu. Disengage od Cybergaming, CG hrají velmi opatrně, ale Zeusák evidentně ne. No pozor, Makey tam teď našel Gornyho s nějakým s pár spely Shockwave. Použitá od ovdovače, stejně tak jako Glacial Fissure. Dvě ultimátky tedy pryč. Z týmu Playvy jsou na straně Cybergaming, jsou to také dvě ultimátky, ale ty nemají až zas takovou hodnotu jako ty, které použili právě teď Playvy Soul. Takže uvidíme, jestli s tím baronem ještě, který mají Playvy Soul na malou chvíli, se jim podaří přeci jen získat tu inhibitorovou věž. Určitě by jí moc a moc chtěli získat pro sebe. A mají až moc velký strach, přece jenom Gornimol zůstat na midlane, má líp, má účko, má flash, má všechno k dispozici, aby tam držel ten buff na těch minionech, kteří agrovali věž. Nicméně, jakmile se tam někdo objevil ze CG, Gorny hnedka jak Zoidberg utíká pryč, protože prostě se bojí, že tam najde někdo nějaký engage, nějaký hook, nějaký Zeusák, něco. A z toho důvodu Play with Soul, když začali tlačit botlane, tak CG jenom shuffle mid bez Baron powerplay a zase přerotovali zpátky dolů. Play with Soul to ale evidentně za stolik nemrzí, když ví, že si můžou jít pro dalšího draka, ten tam bude zhruba za 5 vteřin. No, uvidíme, jestli oni o tohohle draka chtějí hráči Cybergaming bojovat. Já nevím, jestli jsou si vědomí toho, že ovdovač ještě nešel do báze a že nemá žádnou manu. Samozřejmě je to Elder Drake, takže nejdřív nějaké to položení ward a teprve potom něco vymýšlet, i když CG tady přemýšlí o nějakém tom křovíčku. Tohle ale něco, co by úplně nemuselo vyjít, nebo spíš nemělo vyjít proti Play with Soul. Ti nemají důvod teďka facecheckovat keře a nějak na random lítat, a když už ano, tak tam může úplně v klidu vlíst, nebo vlézt, pardon, Petrus jako první. Zase můžeme mluvit o tom, že je tam Redemption velmi brzo postavená. Knights WoW tam vůbec není pro Petruse. Jako další staví Locket of the Iron Solary. Což na druhou stranu, vzhledem k tomu, že Make It je ten nejsilnější asi teďka, nejenom pro něho, pochopit. I pro Zeusáka. Morsain teď jde do 1v1 proti Gornimu. No a Gorny musí do báze. A nebo při nejmenším někde dohýlovat. Stálo to hodně životů a dobrý chunk od Sejna, který zřejmě sám potřebuje iniciovat nějakou agresi a potřebuje získat pro svůj tým něco. Nervozitka už se ale dostává. My nesmíme zapomenout, že tady běhá Oriana se 4 itemama, s 10 stakama na Dark Seal. Teď je úplně vidět, jak je to hrozně nervózní v obou týmech, že někdo musí udělat ten rozhodný call. Play with Soul jsou si vědomí svého vedení, svého leadu, který získali v těch dvou klíčových teamfightech. Vědí moc dobře, se můžou spolehnout na ovdovače a na jeho sílu na Orianě. No a že mají velice silného Brouma, který teď dává neskutečnou hodnotu pro svůj tým. Herdin split pushuje top lane, Renekton zatím úplně se mu nedaří odbránit. Tady je hook od Zeusáka, možná tady máme za malou chvíli teamfight, ještě ale nikdo nejde. Přeci jen rozhodně do toho teamfightu. Elder Drake, který se vrátí zpět do svého rotace pitu a Playvy Soul pospíchají na mid. Pozor na kapitána Lipánka, ten nejspíš přečetl rotaci Playvy Soul, rotuje jako první, zbytek týmu jde přes recall, anebo třeba přes spodní stranu jungle. Gorny okamžitě spatřil Lipánka, hlásí tady tohleto týmu Playvy Soul, který ale pushuje midlane. Tenhle ten push by jim klidně mohl vyjít, tohleto vypadá, že CG nesíhají. Tady je ten Kalina, nejspíš pokus o fight, Playvy Soul se ale stavují zpátky. Disengage by měl být úspěšný, Playvy Soul evakuují oblast okolo midlane. No,
viděli, jak hrozně moc Brom zastavuje celý ten Kolín. Kompletně znegovaný. A celá tahle série vypadá to, že právě tento hrdina Brom je nejdůležitějším pikem celé série. Baron Nashor, oh, no, tak teď no, no, začatý a Cybergaming no, pospíchají celý jenom nohy. Oh, to je Smite Steel! Flashuje! Získává ho! Zabí Corneo! Nahoru je tam Charka! Mezi čtyřmi společně s ostatními players jsou! Tohle těžce nezvládají! Je tam ale Herdin společně s novou! Tě otáčí celý fight! Z ničeho nic se Citron dává na útěk! Stejně tak Maked zůstává proti Vdovovi společně s Petersem! Maked flashuje dobře! Pozor, Tetsun! A Citron! O oh, můj bože, co se to zrovna stalo? Naprosto neskutečný teamfight od týmu Cybergaming. To, co tam teď vytáhl kapitán Lipánek ze svého arzenálu. No a tohle to je gigantický moment rozhodujícího zápasu o postup. Naprosto fantastická práce junglera Cybergaming a ještě lepší teamfight v podání CG, ačkoliv Playvy Soul získávají přeci jen 3 kily pro sebe. Charka tam teď s naprosto katastrofálním positioningem je odchycený úplně na začátku teamfightu. No a CG teď navíc pospíchají pro toho Elder Drakea, na kterém už začíná pracovat Citron. Tady je ta neskutečně silná Cassiopeia, která tady dodá více než dostatek poškození a Cybergaming. Teď to cítí, ale Herdin už pospíchá se svým Jarvanem, aby tohle Elder Drakea zastavil. Elder Drake, životy nevidíme, ale víme, že už nebude mít moc, je to 4 500, najednou spěchá i vdova, Zeusák ještě stále žije, tady je Herdin s knockupem na 4 hráče a Mated dává Petrifying Gaze, zabíjí Charku, po něm jde Herdin, který dostal exhaust, ale shutdownu Shenova, v ten moment Zane okamžitě zabíjí Petersa, Herdin žal pro Smite Battle, kterou vyhrává Korny společně s jeho partiákem. Playosol, on ještě kupuje čas, ví, že má GA, sleduj vdovu, ten přichází pro svůj play, získává první kill, společně s Gordonem, jdou dál, play with soul, otáčí celý fight, Elder Drake jim k tomu povol, 41. minuta a play with soul, získává Jace. Pospíchají na bottom lane, tohle bez pochyby bude inhibitor 25 vteřin do make it a v momentě, kdy dorazil vdovač, tak se to celé otočilo kolem toho Elder Drakea, tentokrát zase s Steelerem. Je Gorny. No a Playvesol teďkon budou gridit pro ten finish. Moc many Herdin nemá ani Gorny obdovači, ale ten nejdůležitější. Zeusák se tady bude snažit bránit tenhle ten push Playvesol na bázi, ale ti si jdou akorát pro dva inhibitory. No, tak přeci jen se nám to tady otočilo naspátek. Playvesol s úspěšným teamfightem a Ace jdou zpět do báze s dobrým lupem v soupeřící bázi získávají dva inhibitory. Já si absolutně nedovedu představit, co se právě teď honí v hlavách hráčů Cybergaming a Play with Soul. Dva měsíce, každý týden, každé dva dny v týdnu hrají ligu, sbírají bod po bodě. Hrají best of two série proti všem těm nejlepším celkům v Česku a Slovensku a nakonec se stejně musíme dostat do toho jednoho momentu, kdy ve 43. minutě rozhodne jeden fight o tom, jestli ty dva měsíce byly úplně zbytečný, anebo ne. Hlavně, jak rychle se přehoupává tahle hra, tak takhle rychle se přehoupávají názory všech fanoušků. V jeden moment všichni jsou nejhorší, v druhý jsou všichni nejlepší. Tak kdo vlastně je dobrý? To samozřejmě zjistíme v následujících momentech. Split push nastavený, Jarvan pushuje bottom lane. Trinity Force. Se svým Trinity Force a Sterax Cage je teď Herdin hrozně tanky. Dřejmě, nemá botu vůbec. Tady je hrozně důležitá Cassiopeia. Pozor, Charka se tam teď vytáhl na ten jeden hit přes Rapid Fire Cannon právě na Cassiopeu. No, CG začnou být pomalu uzamírkaní ve své bázi a musí jít do nějaké iniciace, ale oni úplně nemají na to své prostředky. Flash Petrifying Gaze není k dispozici. Banshee Swale koupený pro odstraňovače, což je samozřejmě velice důležitý item pro něho oproti Zeusákově Descendants a tak dále.
Takže uvidíme, teď je velká šance pro Playway Soul, ty karty jsou naprosto v jejich režii a tady byla použitá Glacial Fissure. A začíná se zvedat tlak, topová věž už padla k zemi, Inhibitor vypadá, že bude pod náporem dál, Zeus hledá nějaký hook, nakonec je to Citron, ten jde dopředu, přichází Shockwave na dva Kaso hráče, Bacon umírá jako první, to je hrozný scénář, totálně otřesný pro Cyber Gaming, vypadá to, že Playway Soul, Joe pro triple kill, pro SEO Marksmana, to je další kill, který se bere vdova, Zeusák zůstává jako poslední, Lipárek opouští zápas, stejně jako zbytek Cyber Gaming a dámy a pánové, nemožné, se stává opravdovým, Team Playway Soul doprovodí Extatus, doprovodí Inside Games a doprovodí ESUMu na Hitpoint Finals 12. No a samozřejmě v tento moment bych chtěl připomenout, že na shop.hitpoint.cz můžete najít VIP stupenky, protože Pavel Herdin Mikej se dokázal kvalifikovat se svým týmem do semifinále Hitpoint Masters a utká se zde ve Světavské fabrice znovu po 3 letech na finals. No a naprosto fantastický a famózní zápas a celá série, která nakonec ústí vítězstvím pro tým Playway Soul. Naprosto zasloužené pro PVS v dvou rozhodujících teamfightech si to dokázali uhrát, ale přeci jen, tahle série byla naprosto fantastická a ukázala nám, že přeci jen stále ještě dokáže vyprodukovat dobré zápasy. Tohle to byla jenom ta malá ochutnávka toho, co nás čeká tento víkend. A myslím, že to bude zábava sledovat a my se na vás samozřejmě už tady ve Světavské fabrice teď těšíme v sobotu ráno. To tady pořádně rozjedeme a věříme, že i vy ve Světavském kotli, protože minimálně máte komu fandit, ať už je to kdokoliv, ale nechte mě hádat. Bude to asi Playway Soul, který tentokrát budou převažovat. Přece jenom naposled to byly Fraternitas, dnešní soupiska ESUBy, se dala očekávat, že to bude ta soupiska, která se bude fandit nejvíc. Teďka, že by to byl tým Playway Soul? Nechme se překvapit. Předtím ale ještě jednou vám chceme poděkovat všem, kteří jste s námi zvládli sledovat celé ty 2 měsíce a celé playoffs Hitpoint Masters. My samozřejmě předáme ještě slovo na Analyst Desk. Tohle jenom rozloučení za mě a za Moziho, protože my jsme si toho tady s vámi odkroutili nejvíc. Je co na závěr, Pájo? A samozřejmě dalo by se spoustu věcí dodat k téhle té série, ale já bych to nechal prostě tak, jak to vyplynulo. Byla to velice krásná série, plná akce a hlavně byla napínavá, byla zábavná a to je to, co jsme všichni chtěli vidět. Má to úspěšný konec pro mnohé, kteří si to přáli, aby to takto dopadlo a nakonec eventuálně vždy platí pravidlo, že lepší tým vyhrává. Tím byli Nesplayvy jsou a ti postupují do Světavské fabriky, což byl jejich hlavní a klíčový úkol, který Pavel Hrdin Mikeš a jeho spoluhráči dokázali docílit. Půjdou proti ESUBě, což samozřejmě finals veteránství a prostě takový ten LAN boost, který tihle z těch hráči získávají, tak bohužel jdou proti nejzkušenějšímu celku, jaký vůbec, co se LAN eventu týče v Česku je, ale kdo ví, nikdy nevíš, co Světavský kotel dokáže, protože už nejeden favorit byl překvapen právě tímto kotlem. Je pravda, že offline prostředí, obzvláště v hlučném davu, je častokrát hodně jiné. Teď už na závěr, za nás tedy, jako za kástry, vám přejeme dobrou noc, předáváme slovo na Analyst Desk a budeme se na vás moc těšit již tuto sobotu přímo tady ve Světavách. Kluci, je to vaše.
Dámy a pánové, je to za námi. Dlouhá to bylo tři série, plná akce, plná zvratů a konečně tedy pro mnoho fanoušků Herdin bude putovat do svitavského herního města, nicméně ne jako komentátor, jakož to bylo předchozí roky, ale jako hráč, takže mnozí fanoušci jsou rádi. My si tedy ještě podíváme na ten poslední zápas. První zápas velmi dlouhý, ten druhý o něco kratší a pak jsme zmiňovali, že ten poslední zápas by měl stát za to a tak tady se tak stalo. Bronco, čím to bylo, že Plevit Soul se opravdu tak probudili k životu, že ukázali tu svoji lepší herní stránku? No, po tom prvním zápase to jsem se o ně docela bál, protože když první zápas prohráli v tom vyrovnaném duelu, tak jsem si říkal, že možná to na ně bude psychicky velká bomba, ale ten druhý zápas zvládli úplně výborně a v tom třetím, i když to trvalo dlouho, tak měli tam tu goldovou advantage, prostě celou dobu se dá říct, že kontroluje to tempo. Přišel tam ten styl na toho Nashara trošku nešťastný, ale pak zvládli ten důležitý teamfight u Eldra. Gorny s výborným stylem trošku opatil Lipánku i tu předchozí akci. Od toho barona Nashara, no a vlastně tím jedním fightem prostě už dokázali si sebrat takové vedení, že se dalo předpokládat, že to dokážu dotáhnout do konce úplně v pohodě. Ještě než se vrhneme na tyhle ty mid-game fighty, tak postupně přece jenom se týče Gornagala. První hru moc nevymyslel, druhou hru perfektní a v třetí hře taktéž často podporoval svůj tým. Vrdova, jakožto midlaner, ten má občas své výkyvy, ale v této hře ukázal, že Oriana v jeho rukou, v těch fázích už kolikrát jsme viděli Oriany, ne každá Oriana dokáže kontrolovat tu svoji ultimátku, ten Command Shockwave, který ne tak často bývá precizně zahrán. Tady ale skoro v každé situaci Vrdova měl vždy dobrý Command Shockwave, který často vedl k tomu, že mu přinesl killy, že zvrátil celý teamfight, samozřejmě i Maggie Better kolikrát ukázal pohotovost, jak uměl zahrát svůj kasopou, ale zase byla to Oriana, která s těma třema itemama, která byla už na hodně kelech, dokázala opravdu trápit celý enemy team. No, Vdova tradičně má slabší laning fáze. On ne, že by špatně farmil, nebo ne, že by tradil 1v1, ale často se nechává gankovat, nedává si pozor na roamy enemy supporta, na to, kde by mohl být enemy jungler a umírá na ty ganky. Ale pak v těch teamfightech, on si dobře hlídá pozici, jsou tam je ty zkušenosti. Měl výbornou shockwave u těch fightů u Drakea, se tam byly dvakrát dobrá shockwave od něj, která prostě dokázala Plevisu vyhrát ty důležité momenty. A to pak rozhodlo ty misky vah, jak si říkal, Gorny taky hrál výbornou sérii. On v tom prvním zápase se nebyl vidět, ale bylo to kvůli tomu, jak behind se dostali Plevisu v early game s tím Lee Senem, pak tam těžko něco myslíš, když prostě tvůj tým nemá damage. No a nakonec, já si myslím, že Plevisu hráli docela dobře všichni. Peters tam přišel s výbornými koly, ta rotace od toho Drakea směrem na midlane, od toho Eldra na midlane, kde si vlastně otevřel ten inhibitor, ta byla výborná a to bylo jasně. Byla chytrá, tam bylo jasně vidět, že to byl jeho call, proto vlastně Plevisu si ho vzali místo samého, aby tam přicházel ten shot calling, který jim prostě chyběl v těch prvních zápasech. A já si myslím, že Peters výborně v té sérii prostě splnil tu svoji roli a hodně to prostě týmu pomůže, když tam mají toho shot callera. Co mě trošku mrzí pro Zeusaka, tahle ta hra z jeho strany byla výborná. Huky nacházel, snažil se dělat maximum, ale bohužel takhle, support to sám nezvládne. I když nabízel perfektní huky, nabízel otevírání těch situací, tak to nestačilo. Do jisté míry tam ještě byl platným článkem, ale poté, jak už se dostal na té pozdější fázi, tak jenom ten huk třeba na frontline nestačí, to je naprosto zbytečné. Nicméně máme připravený ještě replay, ten by se měl točit kolem Nashora, takže se podíváme, co pak si to pro nás režie připravila. Tady to je ten fight u Nashora, kdy naflashal kapitán Lipánek, přišel s tím stýlem. Rázem to byl hodně těsný teamfight, který ovšem dokázali Cybergaming vyhrát poměru 3-2. Tady opravdu Plevisu byli zaskočení tím stylem samotným. No a rázem naštěstí se alespoň dokázali ve dvojici dostat do bezpečí. Tady ještě můžete sledovat Vdovu, jak dostane z obou stran jeden stun na protočení. Prostě mu zabránilo v tom, aby se i on dostal do bezpečí. No a teďka přijde ještě další důležitá situace a to bude ten Elder Drake. A to nás asi zajímá ze všeho nejvíc, jak se to tam vlastně celé stalo, protože tam celý tým Plevisu čekal, ještě než se respawne Vdova u toho fightu. Takže to si pustíme teďka, jak to vypadalo u toho Eldra. Tady sledujte, jak se snaží stolovat. Elder má hodně málo životů. Tady Herdy našel dobré kombo, že sem dojde pro tu kasopou vzadu. To je hodně důležité, že kasopá nestíhá kajtovat, nestíhá se vylifestealovat. No a teďka tam Gorny naskočí do toho pitu a sebere toho Eldra. No a v tu chvíli Herdy výborně tím, že si koupil to GA, tak koupil dostatek času pro to, aby Vdova z toho doběhnout. Tato je Oriana, která všechny cooldowny, tady Citron zapravdu tevátko, to už je úplně jedno.
a jeden dobrý knock-up na Sejna Germana znamenal, že tady to prostě budou. Ty dva inhibitory a samozřejmě s Eldrem dvěma inhibitory už není těžký ukončit ten zápas. Po svém času tady ve Svitavském studiu objevuje, jaké je to vidět svět z výšin. Tobě roste skóre, jako no, každým zápasem. Přesně tak. To jenom jste viděl, jako stojí na skóre časopisech. Asi tak na 20 pod jednou nohou. Ale víš, jako to má výhodu? Konečně si můžeme do očí. Tak to je, jedno to je za čas super. Připadám celkem vysoký. No, já si tady příště sednu, že jo? Na nějakou barovou stoličku. Ale to krásnější, ne? Jako... Je to, že je úplně nepřirozený. Jako. já mám závrať, se bojím výšek a už se stávám do těch jako nadmořských jako čísel a bojím se o sebe, ale krásný to pocit, tak všechno tak před sebou. Nicméně všechno před sebou mají i týmy, jak už Xnapy nás lákal. Víkend bude velmi zajímavý, protože si myslím, že i vy máte možnost vlastnit ty krásné lístky a zahlédnout, pokud jste fanouškem třeba Herdina, tak přímo na pódiu, vyburcovat ho z kotle, protože, jak už jsme slyšeli, tak kotel je to zázračné místo, které v tobě dokáže vyvolat emoce, které v tobě dokáže něco probudit. Samozřejmě nemůže jenom lehce nakousnout, proti E-subě to bude nesmírně těžké. My jsme viděli, jak to má v dobách těžké v té early fázi, a teď si jdeme proti Humanoidovi. No, tady, jak se říká, v dobu asi čeká nejtěžší duel, který prostě může existovat, bude muset vyzvat na midlane Humanoida, ale uvidíme, jak to pro PlaySoul bude na tom offlineu. Oni i na MSI, které vlastně bylo, myslím, že dva týdny zpátky, nehráli vůbec špatně, už tam byl vidět takový ten boost toho týmu, ale to bylo navíc ještě bez Petersa, když tam hostoval sami, když Peters nemohl na tu akci, já si myslím, že s Petersem tam budu mít ten shot calling navíc, ovšem proti Esubě to bude hodně tvrdý oříšek, Esuba má výborné laning fáze, Esuba má výborné rotace, prostě to je nejlepší tým, který v lize momentálně je. A já si myslím, že nejen prostě v lize, ale dlouhodobě tady ta sekce nám potvrzuje, že je tady nejlepší, je tady dominantní a pokud nějakou akci nezvládnou, tak je to opravdu třeba výjimka, třeba jedna z pěti. Už k nám poputovala tahle ta krásná.